Krotitele draků vám přináší Filament PM. Filament české výroby, který udělá radost nejen tobě, ale i tvé 3D tiskárně. Imago, největší internetový obchod pro fanoušky fantastiky. Najada Games, váš průvodce světem her. Hráči hráčům od deskových a karetních her až po miniatury a wargaming. A Rubicon a GameMat.eu, výrobce a prodejce herních terénů pro wargaming a deskové hry. Velký dík samozřejmě patří i našim subscriberům na Twitchi. Děkujeme. No to ne. Taky blbý. Pojď už hrát. Kašlu na to. Už jdu. Jsme zpátky. A já nevím, jestli to znamená, že streamujeme. Jo, určitě jo. Jo, a určitě jo. Čete, vidíte mě? Napište nám něco. Vidíte prosím, mě, no. Napište ano. Stačilo jako otevřít. Hurej, jo, to vypadá, že jo. Už je opravdu streamujeme? Už mi bagetu. Je to ne, mávání. Ano, ano. Vidíte mě nebo ne? Ano. Top shit. Ne, nevidíme. Ano. Super, jo. Tak jo. Cože? Ano. Helpo. Tak, jestli vám to nebude vadit, tak jenom myslím, že to je nejhorší marketingová kampaň třech fotrů, co kdy byla, ale za to nemůžeš ty, Ríšo. Zkusíme, jestli to můžeš představit ty hodně rychle. Dvě věty. A co? A snad nespadne internet. Tři fotry. My jsme tři fotři, jsme tři, bavíme se o geekovinách a nerdovinách a snažíme se všechny přesvědčit, že to zvládat i s rodinou. Ha! Podcast. A to je rozdíl mezi jím a mnou. Je to podcast a děláme to někde na Spotify nebo tak něco. Spotify? Takhle krásně vidím větě, to je skvělý. Počkej, já se nechci napít. To jsou mý úplně super kamarádi a jsou tady dneska hosti. Zpátky slovo k Matyášovi, který řekne víc o Bengu nebo ne? O Bengu jako takovým asi řekne nejvíc Aleš. Až si budeme říkat nějaký nástin jako pravidel, než začneme hrát. Ale já jsem chtěl říct, že... Já. Jo, říct je to, že kromě toho, že budeme normálně hrát Bang, tak tady máme dvě takové hry k tomu připravené ještě trošku navíc. Jedna je pro vás a jedna je pro nás. Protože Bang je hospodská hra hlavně. Přesně, ano. Ano, přesně. A hlavně my musíme trošku roleplayovat to, že jsme v nějakém tom báru, prostě zabiješ nějakého indiána, musíš si dát prostě trošku whisky. Přesně tak, to je důležitý. Takže my máme připravený indiány venku na kodě. Takže my jsme Mexikánci, že jo, prostě. Spíš. Hele, první hra. Guys, order. Uklidějme se. A první hra. Jsem měl těžký den, ty vole, budu muset dneska celou dobu pokarejchat, vole. První hra, která je primárně pro vás, je ta, že se budeme vám dávat anketu, do které můžete vsázet svoje expy a budete se snažit typovat, nebo můžete se snažit typovat, kdo z nás je Vice, že jo. Že Vice není vidět, budou tři banditi, bude Vice, bude odpadlík a bude šerif. Šerifa uvidíte, banditi jsou tři, to nemá jako cenu, ale Vice je jenom jeden a je tajnej, takže my vám nahodíme, až si rozdáme jako postavy a my budeme vědět, kdo je kdo, tak vám nahodíme anketu a v ní můžete sázet svoje expy na to, kdo z nás si budete myslet podle toho, jak hrajem, že je Vice. Což se zabává. A pak je ještě druhá hra, která je jako kdyby vlastně pro nás spíš. A to je ta, že jsme si tady připravili whisky jako správný Wild West a máme tři pravidla, který když se spustí, tak pije ten člověk, který se spustí. A to je, když hráč vypije pivo, aby si doplnil zpátky život. To je dobrá hře, jenom abyste viděli. Jo, to není jako, že si napiju piva a musím si... Je to dobrá hře, že vypijete pivo, dávám to život. Použít kartu pivo. Mm-hmm. Pak ještě existuje použít kartu tequila. To tak dáváš sám sobě a ještě někomu, myslím. Jo, přesně. Nebo jen někomu. Může to být no, sobě. To taky znamená se napít. A pak máme ještě... Aleš je ten expert přes ty pravidla. On to říkal. Co jsem neříkal? A pak ještě existuje jedno poslední pravidlo, při kterém pijem, a to pravidlo zní, že když přijde na stůl karta dynamit,
tak se na tu kartu dynamit položí prostě panák a u koho ten dynamit bouchne, ten musí vypít toho panáka. A sobě nebo někomu, máme tady lidi, co tomu rozumí, takže to je super. Musí vypít panáka Salon, sobě nebo někomu. Důležitá věc taky. Salon vyjde taky. Prostě dáme panáka všichni. Nebo jak takhle, pokud se healujete, pokud jako máte plno životu, tak nepijete teoreticky, tak nemusíš pít panáka. A pak ještě za každý heal. A jedna důležitá věc, za první, všechny vás tady vítáme, doufáme, že máte hezký den a že si to s náma užijete. Je to fakt party hra, takže to bude spíš o tom, že vám nebudem tolik vysvětlovat ty pravidla, ale budete spíš hádat, jako kdo jak fejkuje, jak se tady bavíme. A druhá hra, jenom tak důležitý, bude vychytaná tak, pravidla rychle zrekapnem, neboj. Ale bude o tom, že to otočíme trošku a uděláme to ještě úplně jinak. Uděláme to tak, že vy budete vědět každýho z nás, co hraje. My vám to ukážeme na speciální kameru, kterou tady máme připravenou. A vy se potom budete bavit jenom tím, jak my tady se snažíme lhát a hrát to tak, aby jsme vyhráli. Takže nám uvidíte vlastně jako do toho, co normálně my tady neuvidíme. Takže to je takový jako plán, uvidíme. A dáme si ten recap, jo? A co se ještě jenom rychle týče, tak hrajeme rozšíření High Noon. Přesně tak. V češtině to je městečko duchů. A Rigete, děkujeme, že pokračuješ darovaným předplatným od anonymního uživatele po své ose. A Bafiaku děkujeme za 26 měsíců na druhý úrovni, moc si toho vážíme. Okay, a ještě než úplně začneme, tak chci připomenout dvě věci. Ta první je, že 18. budeme hrát vánoční one-shot. Máme na startovači, máme svůj jakoby projekt, který tam ten cíl už je splněný, takže hrát budem. A jenom si tam můžete, pokud byste chtěli vlastně jako kdyby koupit lístky na ten one-shot, když si tam otevřete tu stránku a najdete si získat odměnu, tak tam je za 450, myslím, tak je, že získáte vlastně jenom, nám přispějete tuhle tu odměnu a tím my dostaneme vás na seznam, na vlastně whitelist, takže tím vlastně získáte lístek na tenhle ten one shot. Bude to 18., bude to od 6 a budeme tam mít jednak vánoční one shot klasický, kde zase budeme hrát Tales from the Loop, tentokrát to budu DMovat já a budu hrát s Lacou, se Zuzou, s Terkou a s Matějem, jako je vánoční příběh. Těšme, tak musíš utíkat na startovač a pořídit si svůj lístek. A, ne. Tamhle máš v chatu. Ještě nemáš svůj lístek. Já nedu, počkej, všichni si hned kupujeme. Double screening. Už to tam možná nebude za chvilku. Kolikrát to můžu zadat, abych se to neposral. A důležitá věc je jako fakt přes tu odměnu, jo? Protože už se nám stalo, že někdo to tam dával jako ne přes odměnu. A ne to, že nám darujete kolik peněz. Takže pak jako jsme dostali peníze a nemáte lístek. Což jako pro nás dobrý, ale jako pro vás. Nejsem si jistý, jestli přispět odkaz není právě ten špatný, jakhle. Jestli to není jenom ten, kde to tomu projektu hodí peníze, ale nezíská odměnu. Když jakhle rozklikneš přímo jakoby tu, tu odměnu a pak ten link s tou odměnou. Jakože tím navedeš ty lidi přesně k tomu. Bohužel je to takhle problematický. Upřímně tohle není problém na naší straně, trošku nastavení startovače. Díky. A druhá věc, kterou ještě chci říct. To rozebereme. Má to jako pointu? No a ta druhá věc je, že máme vlastně jako dohodu s Alzou na afiliátu nově a že kdybyste chtěli třeba nějaký vánoční dárky nakupovat na Alze, tak stačí si otevřít odkaz, který je buď pod našima videama na YouTube, novejma videama, to znamená kampaní z poslední doby, a nebo tady přímo pod tímhletím streamem dole je button, kde je jako Alza, tedy si rozkliknete, tak si se dostanete vlastně na Alzu a cokoliv tam nakoupíte, tak nám dá nějaký malinký jako příspěvek za to, co jste si tam koupili. Záleží na tom, kolik tam utratíte samozřejmě a takhle. Jenom vlastně my dostaneme nějaký malý příspěvek za to, že jsme vás tam jako kdyby poslali, což nám moc pomůže a vás to vlastně nic nestojí. Takže pokud byste nechtěli nám pomáhat tím, že nám budete posílat donaty nebo suby nebo něco, ale chtěli byste nám pomoct, tak tohle je skvělá cesta. Je to fakt jako, pokud plánujete něco koupit na Alze. Je to ten správný odkaz, díky moc. Pomůžete. Děkujeme, Jakle, omlouvám se, že jsme to zpochybňovali. Já bych navrhoval jenom jako předtím, než začneme, na to, že jsme se tady potkali všichni takhle. Já mám pocit, že mám narozeniny nebo spíš svatbu, že mám všechny svý nejlepší kamarády, ty vole. Super. Přátelé, tady ta alchymie je úplně. Očí čoleši, na zdraví čete. Na zdraví, přátelé, je teda úterý, ale víte co, má se žít každý den. Ale tohle je naše práce, takže. Přesně tak.
A tak v rychlosti, jo. Je to jednoduchá hra, v podstatě si to představte jako městečko Palermo, ale ve westernu. Kdy my víme, že jeden člověk je šerif a ten samozřejmě má nějaký nepřátelé, co jsou banditi a potom odpadlík. Pomáhá mu potom Vice. Řekejte karty, jo? Já budu ukazovat na naší tajnou kameru. A můžeš rovnou ukázat, vem si dvě tady postavy a budeš ukazovat tady postavy, jo? Dobře. Tak. Ne, nebudu tam slyšet, tak musíš ty dělat... No jasně, pohodě, pohodě. No takže vlastně jsou tam... Patiáš konečně dělá jenom mima a nehraje. A s tím, že to je jednoduchý, že šerif je teda visible pro všechny a začíná ta hra tak, že se začíná od šerifa, jde se do hodinových ručičkách. Hodinových ručičkách, přesně tak, děkuju. Clockwise. Clockwise, přesně tak. Budeme mluvit česky, že to říkám anglicky. Ne, to budeme kamarádi. Vlastně funguje to jednoduchým způsobem, že my na začátku si tady dozdáme takhle postavy na random, si každý vybere dvě a vybereme si jednu z nich. Každá ta postava má nějaké speciální schopnosti a je úplně jiná. Jo, a má i počet jakoby životů. Může tam mít i nějaká postava 3, 4, a s tím, že tam je myslím, že i jedna, která má 9. Jo, ale nesmí pít pivo. To už pil pivo. A Martin, vlastně my začínáme všichni s tím počtem životů, kolik jako máme na té kartičce, té postavy, kterou jsme si vybrali. Mm-hmm. Jediná výjimka je šerif, který začíná s jedním životem víc. Ukazuješ na mě. Už víme, jak to dopadne. Jasně. A jediná výjimka je šerif, který má život navíc na začátku. A vlastně nevím, jak to hrajete vy. Znám lidi, kteří to hrajou tak, že ten život si můžou dohýlovat a nemůžou dohýlovat. Můžou dohýlovat, když umíráš, tak si ho dohýluješ, protože my je chceme, protože to bude zábavnější. Ne, myslím, jako ten život, co má navíc. Šerif. Jo, ten šerif. No, ten má navíc. Takže můžete dohýlovat. Takže OK, hrajeme, takže můžeme dohýlovat. Okay. Takže vlastně se mu zvýší maximum o 1 v tom případě. Okay. To za to mění dost. A potom jsi první na ráně, takže najednou ti všichni můžou rozstřílet, že? Tak já budu jenom vražit rýšu, takže... A ono se docela hodí, protože hrajeme tři bandity, jednoho Vice, jednoho odpadníka, takže bandity začátku jsou náhodou to chtěli mají výhodu. Pokud byste to náhodou chtěli hrát, tak jenom doporučuji, že tahle ta hra se dá hrát ve 4 a není dobrá. Ne. Dá se hrát v 5, není dobrá. Od 6 začíná vyhodu. Dá se hrát v 6 a dál, už je to fakt zábavný. 7 a 8 je to úplně. Protože už jako, už nevíte, už se to hůř čte, kdo je kdo. Taky jakoby ta vzdálenost, ono to funguje tak, že vy nemůžete střílet, můžete střílet jenom vedle sebe, pokud nemáte zbraně nebo nemáte nějaké koně, tak jako nemůžete se přiblížit, jo, to všechno pochopíte, když to uvidíte. Jo. A my potom hrajeme ještě rozšíření to High Noon, nebo v češtině Město duchu, kdy já nevím, jak vy to děláte, ale my jsme to dělali tak, že vždycky jako to Město duchu dáme až na konec. Já bych to určitě neudělal, protože ten stream je zábavný, když se možná vyvolají mrtvoly, takže bych hrál klidně normálně jako na fera. Na začátek. Ne, doprostřed. Pančeli, můžu otázat? Ano. Tamhle, jenom pro vás, přátelé, kteří na nás koukáte, máme tady ohromnou televizi, na kterou vidíme přesně, co říkáte, takže byť na to nereagujeme, tak to jako vidíme a čteme, a to skvělý. A někdo... On nikdy neviděl, čeho je to bude muset, to bude muset. A dva z vás tam mezi tím zmiňovali, že to rozšíření duchů jsou vlastně dva... Na to už Aleš zareagoval tím, že ukázal krabičku. Tím, že jsi ukázal krabičku. Prostě v angličtině se to jmenuje High Noon, to rozšíření, a v češtině se to jmenuje Město duchů. Takže si načerte. Děkuji. A je to hlavně jedno. Je to hlavně úplně jedno. Lžeš. Nelžu. Dneska jsem to i googlil. Hele, možná... Ale Menonas má vždycky pravdu. Menonas má vždycky pravdu. Menonas má vždycky dost rozporoval, jo. Asi mi trošku zabrazil, když Menonas řekl, že lžeš. Kdybych měl takový boží váhy a na jedný misce byl Aleš a na druhý Menonas, tak to nebudu dokončovat. A teda jenom jakoby to je tak, že po prvním kole šerif tady balíček High Noon má před sebou a vždycky otočí kartu a to dělá nějaký special efekt po dobu celého toho kola. Jo. A jinak vlastně tam máme karty, máme tam nějaký zbraně, máme tam přibližovací věci, kradení, to už nebudeme asi všechno vysvětlovat, to uvidíte jako přihře. Bylo by to trošku nudný. Jo. A důležitý je přesně tak, že vlastně jako my po sobě potom střílíme, máme nějaký životy. A vlastně jde o to, že teď ten goal, to je důležitý říct. Goal šerifa je přežít. Goal Vice, což znamená jako pobočníka šerifa, je přežít ideálně. Nebo on může klidně umřít, ale šerif musí přežít. To je jeho goal. Šerif musí přežít, on může klidně chcípnout. Goal banditu je, že šerif musí zemřít. A kooperují spolu, ale neví, kdo je kdo.
A ten nejtěžší charakter a nejzábavnější, nejzábavnější no. Goal Renegáda je, že musí zůstat poslední. A to je všechno, je tam spousty pravidel dalších, které budeme hrát na kartách a byl by opravdu zdlouhavý to tady vysvětlovat. Nebojte se ptát klidně v chatu, ale my vám to nebudeme vysvětlovat a budu doufat, že v chatu bude někdo, jako třeba Menonas a další. Hádám, že to je fakt jako docela dost známá karetní hra, takže věřím tomu, že v chatu bude více do lidí, kteří vám když tak jako řeknou, co to znamenalo, co jsme teďkom udělali a podobně. Hmm. Budeme na to po očku koukat, kdyby jsme náhodou něco zahráli špatně, protože to nám občas může pomoct a jsme na to zvyklí a je to v pohodě. Ale ten štyk nebo to, proč to tady dneska hrajeme, je, aby jsme si užili vlastně jakoby to roleplayování, zároveň to lhaní a zároveň vaše odhadování. Jako kdo je kdo podle toho. Já jsem myslel, že jsme sem všel možrat jako teda. To taky akorát. No to je sakra, no kurva, to je vedeně. Ale o tom jsme se bavili. Dostat CZ má trefný komentář, že klub šerifa není přežít, ale zabít bandity a renegáda. Já, že jo, já jsem no, ale tak jako v podstatě to znamená to samé. Což vlastně. Buď seš tam poslední, nebo seš tam poslední. Nebo můžeš jakoby dát nějaký skill tomu svým pomocníku, aby to jako dořešil za tebe a pak. Jo. No jo, takhle jo, takže vlastně jo, pomocník teda, takže to je takhle, okej, takže to je. To jo, to jo, pojďme. A ještě Helpo říkal, ví čeho, je to talianština, což ale znamená, že zatímco my hrajeme western. Počkej, ve western nehrajeme v Itálii, jo? On hraje špagety western, to se. Teď si vybíráme každý, máme dvě karty, na ní máme, co? Jo, znělku chceme. Jo, znělku chceme. Já to uvedu. A to je ale vždycky problém. Ne, v pohodě. Vybíráme si dvě karty a na ně se koukáme a máme charakter. Každý ten charakter má nějakou speciální vlastnost. Kterou vám potom řekneme, kterou si vybereme a potom trackujeme život. Tak a ty to pošlem nějak, rada to bylo někam kakat, to je jeho speciální abilita. Kůra teda, on vlastně roleplay sám sebe evidentně. A já si ještě počkám, co budu mít za klasu. Teď je důležitý, než si vezmeme klasu. Dobře, tak už si bereme, dobře, tak až si vezmeme. A klidně mluv, ale. Tak. Tak, já hru skvěle poker jsem chtěl říct. A, jo, jasně. True. Není to kouba, mám tankovat. Já si myslím, že bys měl tu flašku dát někomu jinému. Teď je prázdná. Jo, ne prázdná. Já už dávno. Tak myslím, že tady 10 pip, nebo co? Tak chci říct, že máme rozdaný role, dáme si znělku. A za chvilku jsme zpátky ve hře. Běžte se vyčurat! No to ne. Taky blbý. Pojď už hrát. Kašlu na to. Už jdu! A jsme zpátky. No, nic se nezměnilo, vůbec nevím za co hraju. Jednou za své kolo můžeš odhodit dvě karty ze své ruky a tím vystřelit bank je cool jak sviň. Jo a já vím za co hraju vlastně, jasně. A nebo ukáže druhou kartu, kterou se jí líže. Co to je, to nerozumím, to je na něho složitý, tak to si asi nevezmu, viď? Ne, to je, ukáž to tam. Za své kolo. Co to je to? No když ješ kartu a je srdcová, tady máš srdce. Jo, to je dobrý. Tady máš srdce. To je barrelman, ne? Blackjack. To chci, to je vole. Tady máš srdce, tak se stane. Já si vezmu dvě karty, což je pecka jak svíň. Takže já se tady vždycky na soustředění, takže tam srdce jak jo. Furt, nebyli jsme na tréninku, dali jsme tohle. Tak. A teď hráčci. Hráčci. Kámo. Náhodou já jsem více mistr České republiky. To znamená tohle, jestli to je vidět. Tak tohle je moje. To znamená, tady jsem já. A nevím, jak to mojím debilním telefonem to definuju, jo? Tohle je moje postava. Má 4 životy, jmenuje se Blackjack, ukáže druhou kartu, kterou si líže. Pokud je srdcová nebo károva, já nevím, co je kára, to kára, to je taková ta píča. Bere si ještě jednu kartu. Kára je píča? To všem někdo nezvěděl. Kára na píky, píky a kára. Mnemotechnická pomůcka, co je kár? Píča. Ne, kár je opak jako... Můžeš si to pamatovat, že je to z té samé složky, z toho samého soudku. Kary jako... No jako to je ta věc, kterou tam to. A tady ta je tam ta, kterou do toho to. Doufám, že hrajeme soundtrack z Red Dead Redemption. To by nás, nevím, jestli bychom měli takové... Jestli by to prošlo pochcat, nově. Takže kde je teda šerif? Víme, kde je šerif? Tak, děkujeme moc krát Bejpovi za 26 měsíců a jdeme na to. Kdo je šerif? Já měl spolužečku Kláru Károvou a bylo to píč. Počkej. Čete, kdo si myslíte, že je šerif? Pojďte. Někdo typoval mě už nějakýho. Pojďte. Kdo je šerif? Kdo je šerif? Co myslíte? Já?
Jste blázni? Já to vidím na... Kdo je šerif? Když se tak blbě ptá... To není tajný, ne, to není, to je pravda. Martin. Ale ještě jsme to neřekli. Tam je ten Martin. Radar. To je moje? Já jsem šerif. Radar. Je tam hodně radarů. Já si myslím, že to... Představ se, Blackjack. Já si myslím, že je to Martin. Proč já? Já si taky myslím, že to je Martin. Já si taky myslím, že to je Martin. Co máte za problém? Proč? Já jsem právě přijel do města, Tequila Joe se jmenuji a stal jsem se tady šerif. Do brna. Jak to zžmrtuj, ty čureku. A jinak tohle z toho město duchu, já bych dal jako předposlední, já to radil to i v chatu a já si myslím, že jakoby spíš dozadu je to lepší, protože pak jako víc lidí se resne. OK, ale aby se jedno, kolik je tam těch kartiček, ale je tam asi 12 podle mě, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ok, fajn, pojďme na to. Jo, takže já to ještě tady promíchám. Takže je to Martin, miláčci. Martin. A to znamená, Rifo, všichni jdeme po Martinovi. Tím já teda mám ho Blackjacka. Ty se představuješ, máš 5 životů. Ano, 5. Říkám Tequila Joe, ne? Ať jsem přijel. Piju tequilu a ať jsem došli mi prachy na tequilu, tak jsem vzal post místního šerifa. No když si dám pivo, tak mám 2 životy místo jednoho. Hezky. Not bad. Kapíš? A ty bys měl tady být pivo, Joe? A mám 5 životů, takže mám... Hej, ale chci odpíčovat v té hospodě, jo? Neměla by tvoje předdívka být pivo, Joe? Jo, to asi jo. Možná. Znám, se k tomu dostanem. Okej. Okay. Promiňte, nechci hrát tady Sheldona, ale chtěl bych říct, že jsem nedávno na Redditu, a tím nedávno, myslím včera, četl, že tequila, její původ... Je v pivě. Ne. Že tequila byla jako sračku jední pití. Jako, no, jako to je doteď, to není původ. To je sračka, jako, kterou tam pili. No, a počkej, Reddit, to je takový to, jak jako skinneš ty red skiny a prostě píšeš tam na to. Jo, přesně, vyryváš to do těch těch. Je to tak. Vydáš se do hor a tam jsou ty malý jeskyně, kde se scházejí ty malý pažatý lidi. A tam píšou ty komentáře. A co seš teda ty red skináku? Co jsem já? Přátelé, já jsem Pet Brunen. Ne, Brinen. Brunen. Já jsem Brunen. No, jako no, z Berlína. Já jsem Brunen a neumím číst. A vypadám jako Keanu Reeves bez fousů. To bez, si děláš prdě, že to nemůžeš udělat, jo? Víš, to dvou karet z lízacího balíčku si může vzít jednu karet. Můžu říct? Red skin se předdívka pro Indiány. Jednu kartu ze stolu a vzít si do ruky a přátelé, vy to nevidíte, ale já přísahám. Cože to je pičo? Ty hlavně doufej, že jsi můj pomocník, vole, hned se ještě jednou, kámo, to je nesmysl. Ještě jednou to přečti. Místo dvou karet z lízacího balíčku si může vzít jednu kartu ze stolu a vzít si do ruky. No? Kdykoliv. Modrý, zelený karty. Kdykoliv. Počkej, ale když se líže, ještě je otázka. Karty se odhazují na stůl. Já nevím, jestli karty na stůl. Ne, to je to odhazovací balíček a potom na stole jsou modrý a zelený karty. No, odhazovací balíček je taky na stůl. A neříká se Red Skin a neříká se Indian, ale říká tam se původní občan. Tam je karta, která dělá přesně to, co říká. Najednou, původní občan? Původní... Občan? Ne, původní... Původní občan, nevím kam. Původní něco Ameriky. Nativní. Obyvatel. No, to bude ono. Obyvatel. Nativní Semeraameričan. Děkuju, že Semeraameričan. A ty určitě to je jako jenom ze stolu, protože tam je i přímo jako postava, která to bere přímo z odhazovacího balíčku. Jo, takže takhle. Nic, tak dál. Sklíčku, prosím. Co? To je určitě moje sklíčku. Radar. Hele, a nechcem to teda... Ježiš, ty seš tato svině. Nechcem to teda nerfnout na odhazovací balíček. Ne, to je to dobrý. Radar, co děláš? Je to silný za celý minut. Koho hraješ? Já hraju Elenu Fuente. A jsem strašně rychlá. Jestli mi rozumíš. Jo? Že všemu uhnu. Použít jakýkoliv srdku do své ruky. Jako vezle. Neprůstřelná Elia, Elena. Ano. To znamená, že můžu každou kartu použít jako vedle. Nice. Cool. Okay. Což znamená asi, že... Jenom byste rychle, když dáte bang, tak na ně střílíte, když ten člověk má vedle, tak ho to netrefil, když nemá, tak dostane ránu. Akorát. Tak. Ty máš můžeš hodit cokoliv. Přesně. Co ty kouboje? Já jsem Bart Cassidy a kdykoliv jsem zasažen, líznu si kartu. To je taky svině, jako máš na poměrně sobě, easy, lepší si máš jako... terč. Ne, právě že ne, že jo? Protože když dostanu zásah, tak si vezmu kartu. Že no. Nevíte, jestli se do mě chcete trefovat, tak nedává smysl se do mě trefovat, protože mi nahráváte do ruky akorát. Je tam ještě, horší postava, která jako když jí zasáhneš, tak bere kartu tobě. A to je potom úplná rachovina. Tato karta může ležet před jakýmkoliv hráčem a může mít modrý i zelený okraj. Děkujeme moc krát, že nás si bude na tebe neustále nazírat. Stopro potřebujeme někoho hráče. To mám v pácu a já to budu rozhodovat. Tak, respektujeme na nás, ale já. Já mám krásný knír. Krásný knír. A jmenuji se Slap the Killer. The Killer?
Taky kill. A když dávám bang, tak potřebujete dvě vedle. Oh, oh, fakt jo. To je extrémně přesné. Super je, ty že je on do piče, on není ode mě raz, dva, tři, čtyři. Kouhej na to moje děti. Já jsem hodně, já jsem hnedka na tebe. Bang, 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 bang. A my jsme tak, fight. Takže potřebuji jenom vulkanika, mi říkáš, jo? Helpo na té kartě je to napsaný zkráceně. Takže jenom ta jedna věta. Ne, jde na to. Jo. Bereš karty. Jo, jasně. Kolik, 4, ne? Já si myslím, že 4, no. Já dokonce si myslím, že... Já si myslím, že 5. Já si myslím, že 5. Protože mám 5 patron. Jo, podle patron. Podle patron musíš 4. To tam celý. Musíme si potom odhodit. Bereš si karty, které budeš pak hrát. Už takhle. Hraje si karty, já tam nosáno kucí. Kdo si toho beru? Proč je tak daleko? Tři karty, ne? Ty máš 3 životy, takže 3. No, dobře. Ožerte Matyáše, píše Never, Never je no, super člověk. No pracujem na tom, neboj, jo, Matyáše bys viděl, jako je prověřený, to je jako boží týpek, Never. Okay, okay, ožerte okay, Matyáše, okay. Potřebuji jedy a jak se Bára dozví, že Ifrn to zahrnul, ať mám nějakou výhodu před kolegyněma v práci. Máte všichni nějaké celé kartičky? Máš karty? Dělej. Maká v nemocnici, víš. Já mám šerifo. Já mám 4. Takže, zatím nejsme přátelé, takže to vidím tady na jedné Indiány. To je skvělý. Ne, ty vole, původní obyvatele Ameriky, kurva. Ale Apache není pejorativní, to znamená něco jiného doslova. Čeji? Já všechno, co řeknu, je pejorativní. Zastřel si svého Indiána, tak já střílím. Co mám dělat? Počkej, hraj bank nebo dočkej. Nebo jsi strašně rychlej, vole. Můžeš si zpomalit trošku. Říkám Indiáni přilili. Martin, všichni najednou a hrajete všichni. Já hraju. No tady hrajou Indiáni přijeli. Nebo všichni, ostatní jste se na to vysvětli. A já to budu moderovat? Jo, ale já jsem jenom zahrál kartu. Jdu na to. Počkej. A jsem šerif, kurva. Já vím, Martine. Ríšo, máš bank? Mám. Skvělý, děkuju. Máš bank? Zahrál, já vím, já to říkám divákům. Matyáši, máš bank? Existuje něco jiného, co můžu... Ne, ne. Tak si dej život dolů. Tím pádem už máš 3 životy jenom. Ale jde si kartu. Jo, protože má speciální abilitu, znáte Aleši. Mám jsem zahrál. Máš bank? Super. Hotovo. A já jsem... Promiň, mimochodem, ta indiáni, ta karta je vlastně hrozně vtipná. To hraní D&D, tam mám plnou budu. To znamená, že jsme všichni v baru a ten, kdo jí zahrál, což byl tady šerif, no. Přišel s partou indiánů a řekl, poser, tohle. Jsem tu novej. A jediný, kdo byl posranej, tak byl Matyáš. Mám kontakty. Tak jeď. Můžu se rozhodnout, že to jako... Nezahraješ a dostaneš damage. Můžeš, můžu? Určitě. No, jasně. Stejně jako Matyáš. Přesně. Já jsem si schválně podržel svoje 3 bangy. Ano. Já tady mám ještě jednu věc. A bacha, můžu dát jenom jeden bang za kolo, jo? Pokud nemáš vulkanik. Mám technický pomůcky, já totiž nevím ty... Jo, ty notičky takzvané. Já mám... Proč nemáš ty zatrky? No. Proč mám hrát játika? Jo, máš, čekám na tebe. Já tam zatím bang. Vem si dvě karty. Počkej, proč tam máš bang teďka? Notička. Že reagovat. Druhá notička, kdo chce notičky. To jsi ještě jako dojížděl. Už toho to keca a ještě nebude hrát kartu. Ríša hraje, no, pojď. A já můžu úplně v klidu, tady, já se strašně omlouvám, ale on, vy to nevíte, ale radar si o to celou dobu říká, celou, sundej ho, pojď mi, bang, do něj, do radara. What the fuck? Vedle. Kdybychom mluvili čete, prosím vás, nebojte se vůbec, od toho tu jste, my jsme tu pro vás, kdybychom mluvili hodně přes sebe, napište to do chatu, to pak v pohodě, jo? Je tady napsáno, když jsem zasažen, ne když jsem zasažen kartou bang. Jo, no, já si myslím. Ty hraješ teď? Takže hraje radar. A na konci kola musím mít v ruce tolik karet, kolik mám životů, že jo? A když je takový to oddělovátko, tak já se můžu rozhodnout? Jaký oddělovátko? Jo, to jo, je tam mezi tím, nahoře máš jako salon. To se rozhodnu? Se rozhodneš. Tak. Díky. Já hraju paniku. Takže si beru kartu od jakýhokoliv hráče. Ne, panika je jedna vedle tebe. Tak se jmenujem prej. Pokud nemáš koně, tak můžeš dva, takže buď Líša nebo Matyáš. Tak ještě jednou. Hraju paniku, to znamená od jakýhokoliv hráče ve vzdálenosti jedna. No, si můžu vzít kartu. Ano. Koho si vyberu? Zdržím obou. Líšu. Ne. Přijáte solo hru, jo? No to je, my jsme vzdálenosti. Jsi takhle vystrčil tu kartu. Matyáš, chceš nějaký žádlo? Zatím ne, díky. Dobré. Prosím.
Všechno. Jste si jistý, že jste na jakoby proti sobě? Reálně? Ne. To je úplně jedno. Potřebujete otevírák, prostě. To je úplně ne, aby ta hra nestála, prostě. Já myslím, že tak. Oni jsou proti sobě jako hráči, že vlastně jako trošku se jako lidi, ale který mají. Jsme proti sobě jako lidi. Předtím streamem to hrozně vřelo. My se nemáme rádi vůbec. Já ho nemám. Do prdele. Oni spolu totiž hrajou D&Dčko s Jardou Konášem. A to je prostě takový prostředí. To stačí, to všechno vysvětlí. No, to už nemusíš dál řešit nic. Say no more. Přesně tak. Tak jo, hraju já. Beru si kartu na začátku, že jo? Hlídejte mě, kdybych dělal chybu, protože jsem to naposledy hrál asi před 3 rokama. No, oddělovátko je A. Dělá se obojí. Děkujeme, Menanasi. Bylo to dost kurva důležité. Já si taky myslím, že to je A. Píče, to bych to zahral úplně jinak. Díky. Teď když nám to Menanas napsal, tak už si to taky myslím, dobrý. Že to je takhle. Beru se dvě, ne? Beru se dvě? Dvě karty slížeš. Dvě, kde na začátku kola slížeš dvě. Cože? Říkám, říkám, opravujte mě, vole. Tak počkejte, základ. Díky moc, základ. Díky moc. Tak jo, vzal jsem si dvě karty. Ano. Tak jo. Začnu tím, že si doplním ten život zpátky. Ne, zbacha, zelený karty jsou special, ty si musíš dát před sebe a nabíjí se ti celý kolo. Já, a až taplý, to tobě doběhne, tak si to antapne a pak to ale tady ten kokot, který to je, z vás tenhle. To může ti ukrást třeba, to bych chtěl. No, proč já? A by the way, čutoru, ne, čutora bych nedal. Jo. Piješ panáka, protože to je jakoby heal. Jakmile mě to vyhealuje, tak budu pít panáka, já jsem s tím počítal. Však já to hraju jenom kvůli tomu, že se chci vožit, protože tohle se nedá zvládnout. Já taky, můžu pít panáka, když někoho jiného. A pro jistotu pravidlo, na které se zapomíná, když zabiješ banditu, to je důležitý, a tak bereš za odměnu 3 karty. Když šerif zabije pomocníka, odhazuje všechny karty. Díky moc. Tak jo, se nevěděl tu druhou variantu. A co když zabiju indiáni? Co? Hraješ, co? Teď se přebyl. Čekám, až budu moc mluvit. No. Dále hraju Mustanga. Výborně. Což znamená, že moje vzdálenost je o 1 větší od každého hráče. Takže já tebe nedošáhnu teď. Takže kdo nemá zbraň, tak mě teď nemůže banknout. OK. A je to docela cool, že je ta panika, no. A další. Panika je, že vezmu 1 kartu někomu ve vzdálenosti 1. Jasně, takže... Ale já teď nemůžu, protože... Ne, můžeš. Protože tady jsou jedni vzdálený, ale oni jsou k tobě stejně vzdálený. Alešovi můžu vzít tu kartu. Jo, přesně. Ne, Radarovi můžu. Radarovi můžu. Přijet na tu koníku. Kartu. Díky. Já mám špatný karty, to nechceš. Počkej, ještě si tady jenom rychle všeknu. Jasně. Okej, a dáme si rvačku, pánové. Ale, co dělá rvačka? Rvačka dělá, že si všichni... Počkej, jestli jsem to pomůžu musíš si zahodit 1 kartu. Já vím, ale že prosím. Dobré. Ty vole, prosím. Nepomohlo, já bych to dělal stejně. Já ho rozstřílíme ho všichni, že se spojit, že začíná tím nevím, co vyše a co nevíte. V reálném životě a pak budeme pokračovat. Já nevím, jsi mi říkal, že jsi to dal 4x v životě. Pať. No tak. Jestli to chápu správně, tak bychom si všichni, každý měli líznout 2 karty a 1 zahodit. Ne. Chápeš na tobě, proto jsem mi to říkal. Proto jsem ti to přesně vysvětloval. Pojď mi, ale to bylo dobrý. Já se nebudu mluvit, prosím, pojď se do mě nevýzdat. To znamená, že musíš zahodit ještě 1 kartu tomu, jakože musíš zahodit 2 karty, když to hraješ v podstatě, s tím, že počítá se i tohleto. Mm-hmm. A tady to znamená znič kartu každému hráči, kromě tebe. Takže já zahodím 2 karty. A je to nesmysl teď, protože nemáme nic před sebou vyložený, tak proč, to nehraj. Proč tohle? To je to, že musíš zahrát jakoby 2 karty k tomu. Takže jakoby zahraješ tohle a ještě 1 kartu zahodíš. Máš plnou prdel karet, takže zahraje, 2 karty k tomu, abys tomu zahrát. To znamená tohleto. A proč je to? Proč to znamená zahodit, když tohle znamená zahodit? To je to znamená zničit. Tady balíle. No jasně. Tady to znamená jakoby zahrajky. Takže jasně, když zahraju tohle a ještě 1 kartu zahraju, tak pak všichni 1 zničím. Jakoby a ne zahraješ, ty jakoby odhodíš v podstatě. Jo, ty jako odhodíš. Jako cena navíc. Cena navíc. Doplatíš jenom. Ta karta je prostě moc OP, takže musíš prostě zaplatit větší kost. A je dobrá ne v téhle fázi, ale když máš vyložený kartě před fázi trochu, když máš ručičku tady, tak bereš kartičku. Jo. Já už nechci. Jinak vínko. Je to nejslabší článek. Hele, kámo, na konci kola můžeš mít jenom 3 karty, takže bych ti doporučil. Já vím, vole. Vyhodit a vzít Ríšovi něco. Jo, přesně tak. No, jak k němu přijdeš na koně. Jo, Matyášky tam už nedrvat. Jako nebo ideálně sud na Ríšu. Střelu Ríši. A takhle jsem se vstal teda tůkánkem, ale já bych... To bylo rychlý, co? Vůbec nedíval, bys tím tral tak lokty třeba v obou. Já asi... Já svědčit v tvůj. Já jsem si Aleše vezmu jednu paniku. No vidíš. Tak si tady klidně. Hovna. Mhm. Asi znám za to dobře. Zahraju si Vulkanek, díky Aleši. Mám samý hovno, jedinej, kdo má ganu, tak.
A ještě se musím zbavit jedné karty, Robert, ale to je strašně. Takže jsi rád, že ti ukradl vulkanik. No a to si to buď rád, já bych asi měl jako... Počkej, ty jsi jako na vzdálenost, jako ty jsi vedle něj, ne? Na něj nemyslím totiž, na něj nemyslím na něj. Takže naštěstí, on mě úplně zrušil, kdybych měl. Proč jsi jako by vedle něj? Počkej, každý máme zbraň. No já jsem vedle něj jedna, ale teď to vzal vulkanik jemu von a vulkanik má, takže nemůže střílet na mě. Ne, tomu rozumím, ale ty střílet na tebe pořád. Já střílet na tebe můžu, ale nemůžu ani střílet jako čtyři bengy za sebou, to je to, co myslím. To je to, co myslím. Jo takhle, i ty jo to. Tak co, no? Někdy to je těžký život, někdy to je fakt těžký život. Já čekám, promiň. Pojď, to byste nebude hrát první kolo. A protože se musím zbavit. Takže jo ty vole. 50 minut jedno kolo, tak jedem. Když budeš držet dobu. Ne, to ne, já jsem dávno odehrál. A protože nemůžu, protože musím mít tři karty, tak bank na Aleše. Ok, jdeme na to. Ty hajzle. No dobře no, si budu pamatovat, to si budu pamatovat. Tak já si teda líznu dvě karty. Vlastně. No. Já si tady připravím železný plát. A tím končím. Nebylo špatný. No. A tak dvě karty už se znamená, co dělá ten železný plát. Prostě dvě karty. Železný plát je to, že když se to se je to zelená, nabije se to a pak je to vedle. Je normální karta. Dobře. Normální jsou, že když to je nabité, je to vedle. Tak. První, co já udělám, vzal jsem si dvě karty, vyhodím před sebe Schofield, to má dva, to znamená, že můžu dostanout na ríšu, to znamená, že přijímám na ríšu. Fakt? No to je grace, ne, držíme jen tak. Počkejte já. Bang, bang, shut me down, bang, bang. Já bych tak nějak prostě chcípnu, no, tak beru si. Bang, bang. Prostě nechcípneš, máš ještě tři. A ať to udržíme zase jako karmu jako normálně, no. Tak bych dal do vězení šerifa. No, to nemůžeš, to nemůžeš. Šerif nemůže do vězení. Jedinej šerif má vězení. Ale hezky se zprokec, krásně se zprokec. A proč to nedáš jemu? Do píče. No tak jo, no, dobře, fajn. Tak jo, dobrý, fajn. A no. Já mám no. 4 životy a to je všechno. Ano, výborně, hotovo 20. Mhm. A co, co nás čeká, nemine? Benenzione, požehnání. Všechny karty jsou po celé kolo srdcové. Hezky, takže Barel jsi nesmrtelný. Barel jsem nesmrtelný. Počkej, cože, co? Nechápu, absolutně nechápu. Jo. Dobrý, tady ten teď ten já musím řešit. Už tohle kolo. Víš, co dělá Barel? Víš, co dělá Barel? Vím, ale... Nečím na to žrádlo, víš, co dělá Barel? Nečím na to žrádlo, víš, co dělá Barel? Máš to tady, prosím tě, tady. Já jsem si všiml. A co, nezabuduji na abilitu svojej postavy. No, prosím tě. Ne, jsme zapomněli, jakou mám postavu, protože byli to. Ooo, oh, do píče, já můžu, děkuju, ještě jednu líznu. Dejme tomu. A to je srdce? No srdce nebo kára. To ještě bylo předtím, to bylo ještě předtím. To bylo předtím, ty dvě karty, co jsi si líznul. Jo, ty dvě karty, co jsi si líznul, tak jsi měl podívat na tu ukážeš druhou kartu. Druhou kartu, kterou jsi si líznul. Už nevím, tak mám smůl. Srdcová, nebo zahraný, no. Jsem skokot, ale děkuju moc, kdo to byl. Bafiaku. Mm-hmm. My jsme zapomněli na tu anketu. Body pro tebe. Ale co nezabudaj na abilitu svojej postavy. Takže, anketa je... No, jsem zapomněl. To stejně by kdo z nás je šerif? Kdo z nás je Vice? A jo. Doporučoval bych hlasovat pro Laca. Přesně tak. Takže, buď to, kdo je Vice, kdo je z nás Vice, to znamená já, nebo Ríša, nebo Radar, nebo Matyáš, nebo Alesh. Mhm. Ale se... Kde je blbec? Blbec je určitě já. Podle mě Matyáš je jasný Vice. No Matyáš je jasný mrtvej. A to nehrajeme, nebo to je na Twitchi, že jo? Takže, hotovo? Já jsem to přečet, já jsem nemám, nějaký karty, nebo co? Já jsem tady nevěděl pár sorry, já jsem zase zakecal. A já jsem přijel na Koníkovi. Hezky se přibližuje, že jo, Apolloda. Je to tak, biblička, viď. A mý přátelé indiáni. Ty vole, mě zabijete. Let's go. Tak hlem, hlem, bengi, bengi. Já jsem to zapomněl, to je jedna, jsem debil. To hra blbě. A tohle to znamená teda správně, chápu, že jakoby uhnu a vezmu si kartu? Jo, to je nejhustější karta. Já si ten život nechám vzít a vezmu si kartu. A bank máš na Indiány? Počkej, no tohle je na hovno na Indiány, ne? To jsou Indiány, buď zahodíš bank? Jo, no já si potřebuješ bank, na Indiány potřebuješ bank. Úplnej kétem. To tam furt lížeš do ty karty. To tam není na tom napsaný, že si vyberu jiný karty, než jsem si to já to tady prostě jako... No a jedem to. Já jsem už odehrál. Přátelé. Tak. Počkej, a kdo, jo, vzali jste si všichni životy, nebo jste hodili bank? Já jsem si vzal život. Tak já jsem... I když jsou indiáni, tak bych jel jeden po druhém. Jo, přesně, já tak prosím. Takže, já jsem si vzal život.
Já nic. Já jsem házel. Ty jsi jel a já teď jsem se zlízal. Zase jsi život nebo život? Život jsem se zlízal. Taky. Hmm. Takže to bylo samozřejmě. To znamená, že hodně lidí nemělo bank, nebo mají bank v ruce a nechtějí ho dávat. Máme banky nejspíš, no. A teď, přestože jsem ve vězení, mohu vyložit takhle dynamit? Ne. Ty jsi... začínáš a odhoď vězení a pokračuješ ve svém. Tam pokud si vyložit srdcovou kartu, ty jsi si líznul srdcovou kartu, protože všechny karty jsou tohle kolo. Jo, srdcový. Takže jakoby teoreticky lízal jsi už karty z balíku? Ano, dvě. Tak tu první, kterou si slíznul, zahoď. No, protože to slyšíš na to vězení, pamatuješ si, která to byla? No, bohužel si pamatuje. Bohužel to byl bank. Ach jo. No, ne, tak to je takový zahoď, to má to vězení a líznejš si místo toho jinou. Tak výborně? Dobrá, v pořádku. Tak a teď už jsem čistý a můžu dělat, co chci. Počkej, ty jsi to vězení moje ochcel? No, protože kvůli tomu Hainunu, víš? Nestratíš. Normálně jsou srdcový. Jo, ano. To, že všechny karty jsou srdcový, jakoby neguje úplně... Automaticky ti to prostě odblokne z vězení. Ano, tě vyhodí z vězení, no. To jsi nemohl vědět. Je to broken. Hele, ty jsi byl plně. No jasně, to nejdřív zahrál, pak jsem zahrál ten, nevím co, požehnání. I přesto, že jsem se fakt dával bacha, abych se to naučil po cestě sem. Mám tady dvě karty, které zelený se vyhazují před sebe. Zelený před sebe, ale tapneš je, že nemůžeš použít. Aha. Modrou vyložíš a ano, můžeš použít. A ty tady mám peperbo. To neřešíš zatím. To neumíš. Je to prostě takový bank. Příští kolo se to otočí a je to bank, že můžeš střílet na hráče vedle sebe. Na jakýkoliv hráče. Na jakýkoliv hráče. Bank navíc. Takže sniperka třeba je náležitá. Super, tak to je boží. Pak tady mám modrej, ten taky vysoutěží. Můžeš hodit kurva, tenhle ten, ale... Ten je nebezpečný. Hára, panáčka. To jsou panáčky. Počkej, ta karta, o který ztrácíš tři životy. No. Jsi mrtvej. To bych uzal. Ty to vyložíš před sebe. Přijde na tebe znova řada. Ty si vemeš tady kartu, otočíš si. A pokud je tam tohle 2 až 9, ztratil si 3 životy. Pokud tam není 2 až hovno. Pokud tam není, tak ten dynamit posuneš hráčovi vedle. Mrtvej seš, vole, když přijdeš o 3 životy a bude to poslední 3 životy. A důležitý pravidlo. To je problém, ale příští kolo můžeš mít třeba 5 životů. No tak já to nechci vidět to. No tak to nedělej. Já se bojím. No tak to nedělej. No tak to tam vrať. No dobrý, tak další karta, kterou dávám, ne návrh. A teď. No nám to ty a tohle to, pokud vím, tak je Zřena, která vám všem, mým láskám, přidá pivečko. No tak to je krásný. Je to tak. Panáka. Salon. Tak v tom Díva, případě na zdraví. Děkuji, na zdraví. Takže poprosím vás, pojďme se trošku. No. Čus. Zdravíčko. Já nemám. Zásobování laguje. Dolejte mu. Zásobování, ty jsi healoval, máš 2 životy, kde jsi vypil toho panáka, ty vole. Popí. Jo, tak pozdravujeme, poctivě. Čau. No tak dobře. Tak prosím. Čau Martine. Já se neléčím. Já mám 5 životů. Sorry. Já mám 5 životů, já se nemůžu vyvírat nic. Mě jste ještě nezradil. Jemný jako egyptská whisky. Moje žena se právě to teda. Moje žena se právě dívá a předpokládám, že bere kýbl a dává ho vedle mý postel. Jo. Moje žena mi říkala, když jsem sem šel, normálně mi říká, prosím tě nepij. Dneska mi říká, prosím tě, nebožer se. Vnímám tam určitý posun. To jo. Nevím, jestli k lepšímu. Radare, hraješ. Pojď. Když u dvě teda. Ale jo. A pojďme být jakoby víc dostředivý na toho člověka, co to hraje, prosím. Aha, jasně vás. Tak. Mě by zajímala statistika, kolik věd tady bylo nedokončených dneska a jestli je to nadpoloviční většina, což si myslím, že jo. Nedokončuj to. kolik zelených můžu nedokončuj. Vložit? Vídal o mě teďka, ty bys to chtěl. Kolik zelených můžu vložit? Dobře, takže vykládám sombrero a vykládám... Sombrero je vedle. Vykládám Deringer. Sombrero. A to ví Aleš. Co? No, bank na vzájemnost jedna a lízeš si kartu. Lízeš si kartu. To je skvělý. A to můžu použít v příští kolo teda. Jo, pokud někdo jenom kradne třeba. Dobře. Tak to bude všechno asi. A ty jedeš. Nabiješ si čututku. Yes, nabiju si tohle. A nemusím ji teď používat, ne? Nemůžeš, ale. Ale můžu. Jo. Já si použiju, tady není důvod, proč bych to nějak ukrojil. Tak nalejte mu někdo, no... Jo, já si tohle ještě... No, to. Já bych to, nejde. Jako, no. Mám tě rád, ale... Hlavně nevrh chce vidět, jak to dopadne v té ulici, jo, takže jako... Promiň. Jen mu nalejte. A už jsme půjče flašky. To je rada, ale to nevadí, on to ono využije. Tady. A rovnou mi můžeš taky nalejt asi potom, až... Máš jakoby dva panáky, ne? Ne, tohle je radara. Vole kuci, ale tady to není drunkstream, to za to... Já se obávám, že za to jsou nějaký brušový. Ale za drunkstream se dává spousta jako sabů, že chceme. To není jen tak jako. Jo takhle, prosím vás, můžete nám hodit hrozně moc sabů, jo, aby jsme to měli, doma. Skončíte na ulici, 100%. Jako bez rozhodně. Jako nejde jen tak. To nejde jen tak. Ach jo. Matyáš. Kolik je hrozně moc?
To je víc než moc. A furt tady není exact. Takový to gro toho, kdo je kdo? Dvě stovky. Pojďme to trochu. Nevíme, kdo je kdo. No právě, pojďme to trochu hrotit. To je hodně relevantní. Jak se kdo zachoval? Může to být jako hrozně moc hodně relevantní pojem. Ale už to jde. Už to jde. Už děkujeme. Hele fakt, teror ozran. Děkujeme Tomáši Štelové. Za tři darované samy. Hele, pojďte to roleplayovat, ona má pravdu. Teror Ivana. Amička má pravdu. A Delstonovi. Můžem klidně. Lamička. Jo, tak jedem. Já jsem teď objednal, že když se tady ožerem, tak ale jako doma ženě řeknu, že všechny ty panáky, co tady chlastáme, jsme dostali. Že jsem je vlastně nezaplatil. Se tě utří si ty boty, ale smrdíš odhoven. To jo. A když to není zaplacený, tak jako by se to nestalo. Přesně tak, chápeš mě, ne? Ano, jasně, jasně. Pojďme všichni, poktavíš. Korba, poslouchejme. Hele, přijedeme do Stavníka. Okay. Já to bolí nám. Budu mít, přijede kůle, já mám pocit, že Ríšovi přijede do Stavníka. Já mám objednaný nějaký zásoby, tak jenom čekujte, kdy to přijede, bude to tady každou chvíli. Tři, ano. Okay. Chci se zeptat, umíte někdo jakoby nosit dvě zbraně najednou? Myslíte, že je to možný? Není to možný. Tak pěkně v prdele. To by bylo trochu broken. Ale taky mě to napadlo dneska ráno a říkal jsem si, že to jako nejde, no. Že to jsem manuál místní hospody a nejde to. Já teda nosím vždycky jednu velkou zbraň a to nosím pořád. Akorát ti teď ukradl tady jako tady. Ne, já mluvím o jiný zbraň. Moc nechvástej, nebo ti někdo ustřelí. Hele. I see what you did there. Co na mě čumíš? Já nemám co jinýho zahrát, takže co jsi to řekl o mojí mámě? Já tě přetáhnu tady tou karabinou, kterou tím zlomím. A ničí všem kartu. A každý odhodí jednu nějakou věc, kterou... Co jsi to dovolil? A můžem se vybrat? Máš žilí, ble! Matyáš nám řekl, zahoďte si kartu, tak jsem si zahodil. Jsem si zahodil. Skvěle. Je to všechno? Je to asi všechno, já jsem úplně ožralý a porvaný. Takže. Ještě víc, co všechno? Dobrý. Tak co ty? Nepotřebuji, vole, nic. Dva. Je láska. Takhle mluví bandita, vole. Cože? No. Je to jo. Jo, vole. Přátelé, to je láska. Tobě sice přijel do Stavníka, ale mě už přijel, vole. Aha. Ze stolu to jde do píči. Tak si budeme všichni, je to tak? Je to tak, nebo to tak není? Kam bereme? Ne, prostě klidu. Tak řekl, takový můj kamarád, zvolil jsem na mě Sir Kate Bulls, velký pistolník, moc nemluví, blbý. Los. Jsem hrozně rád, že Aleš, který skáče do věty, vole, při každém pravidle se na mě vysral a jakoby... Ne, řekl jsi, že to nemám kecat, tak až to nekecám. Ne, kluci. Jo, ne, ale říkat pravidla skákat do řeči jsou dvě různý věci. To je hokynářství? Jo. Začínal je od tebe nebo od koho? Ode mě. Hokynářství. Každý si může vzít jednu kartu. To je ten vošoust si vybírá tady to, co vidíte na stole. A doufám, že to je vidět na stole, ale že tam ho máš dokonce. Je to jako... tam, podle mě není. Není, ale vůbec. Jakože takhle, je tady bang bang into the roof a kritivus. To znamená tyhle věci. A teď si vybíráme podle hodinových ručiček. Podle hodinových ručiček já začínám, já nevím, co chci, ty vole. Dostane se na Matyáš, já myslím, že ne, Dime. Kolo? Jo, jeden, dva, dostane jak, jo. Ale tak neumíš úplně počítat. Ne, moc ne. Já teda myslím to v dobrým, jako. Aby jsi měl... Jsi pěkný čurák, ale myslím to v dobrým. No, prostě. Přesně tak, jsi laskavý čurák. Ok, díky, jmen Anasi. Myslím, co si vem, tě to jedno, ne? Není to jedno. Aleši, já myslím, že to je jedno, že to je hra. Zkus to jako hrát. Jakože zjedem, jako víš, jako že to... Jakože dobře. Jestli je desítka za výhru, OK, taky se budu zražit. Dělej, vole. Jestli jsme tady jenom kvůli tomu panáku, vole, tak si vemu kedoukoliv z těch kvíčovej. A jsem tě jí vzal! Kurva jsem šerif, tak mě poslouchej! A co? No ale ty taky bys mohl přijet. Punk, co to je? Úder, ty vole. Co to je? Ty vole, ty jsi starý pistolník, ty vole. Úder je dobrý, že máš jako bank navíc, no.
Nic není, ty vole. No jasně, to tam... The Bear Bank, tam jsou Bear Bank. Karen, vem si bank, sedni si a je to. To je zamrtky. No, Bear, ty no, taky šup. No jasně. No a já se nebudu 6 hodin čekat, ty vole. Tak, Slava. Dál. Dobrý. A se jim moc krát děkujeme za 4 měsíční resap. Když tak, pak si zahraju tady Shofielda. Já půjdu taky na chvilku. Protože určitě si dejte 4měsíční sub, protože to za 4 měsíce možná dohrajem. Tím svoje kolo. A to je jako minimálně. Já provážíš 6 lidí akorát. Ty vole! Kejt, to je závěr. Já budu teď nejrychlejší kolo ever. Tak. Jo, a ty si rovnou 3 karty a ukaž nám tu druhou. Zkusíme to bez... Ukaž nám tu druhou, ukaž nám tu druhou. On jí musí ukázat. Ukaž nám jí. Tu druhou. Co tuhle nám ukáž? Tohle je druhá, ty kumo. Když jsem tě tak podal, ty jsi si to tak jako připravil přímo, vole. Bože! Máš připravovat. Kunda je tam. Stavě no jasně, bank. Hovno je tam, nazdar. Ne, počkej, ale teď jsou všechny srdcový, že jo? Jo, vlastně. Jak dlouho se všechny srdcový? Jako jednoduchá hra, přátelé. Vypadáme to moje. Tak, jedem. Shit. S váma člověk no, nemusí do hospory. To tam že jo? To je, jestli nemá urazit nebo potěšit. Je to jsme měli dělat, to jsem posadal. Ne, jako Ríšo, ty jsi mě minule potěšil s tím salónem, takže za tím těšením. Co vyložil? Výborně. Ty jsi ho potěšil salámem. Salámem. Každý ho potěší salámem. Kolik můžu dělat banků najednou? Jeden. Za kolo? Jeden za kolo. Když nemáš vulkanik, tady jsi to zbraní ti dělat, můžeš dělat kolik chceš. To zbraní víc, anebo když jsi měl duel. Anebo tady. Vulkanik, ty vole. Anebo ten úder, že jo? Ten úder jakoby ti dává další bank navíc. Ale rychle. Tak poproj. Co jsme to hráli bez slov? Úplně ticho. Úplně ticho, nic tak, nikdo další, nebude tak říkat. Jo, tak mlč. Speciální rozšíření, držte všichni hubu. Borodil z karty? Máš 4 karty? Mám 4 karty. Nádhera. A teď jenom prosím vás, to ticho. Co se tam tě? No to extrémně rychlý kolo, ne? No nebylo a trvalo 35 minut. Zbordia! Jestli tohle je extrémně rychlý, OK. Ukaž, jedno. Kocovina. No. Všechny postavy ztrácejí po celé kolo své speciální vlastnosti. Ha ha ha! Máte z toho, máte po prdeli. Jedem, pojď. Jedu, hraju. Dvě karty a jedeš. Dvě karty, to je jedna, to je druhá. Tu si vemu, tu si nechám, čus. To je všechno? No jasně. Na co bych tady čekal? Já, kurva, já pár prozoru. A pojďme si vzít příklad z Martina? Díky. Marino. Ze šerifa? Ano. Já bych to ještě upgradenul. Jak dlouho to trvalo? Já bych to ještě upgradenul tím roleplayem toho kola. Jo. Já jsem, jo. Jo. Jedeš. No jo, to bude. A já bych si to dovolil vzít pistoli. Přikvém? Ano. Namířit jí do ksichtu. To můžeš. A vystřelit, vole. Tak jo. To je vedle. Vedle? No já mám, to jasně vedle, no. Dá? To jsem měl vidět, víš? No, počkej, no, to mám to tady vyložený. Bacha, ale to musíš odhodit. To musíš vyložit. Ne, počkej. Pardon, já jsem jí vyložil minulý kolo. Dobrý, určitě. Jsem kartu. A čus. A proč byla teda položená takhle celou dobu? Mám si kartu. A piješ. Proč? Jen tak. Já jsem přestará, jsem na odvykačce, tequila joke, chápeš, dělám šerifa, dokud jsem v této branži a tohle povolání nemůžu být. Na odvykačce. A tohle je Red Label. Jenom protože ty jsi vystřelil, ty jsi to řekl? Ne, protože ty jsi zahrál tu kartu. Nechci jim do karet. Zahrál jsi tu kartu? No, no ale fakt? Má tam mankato. Zcela vážně. Zagrafino skočíš, ty vole. Že jo, viď? A možná jsem se chtěl napít jenom. No, já jsem naivní blbec. Ty jsi taky napil. No jasně. Jo, dobrý, vole, tak super. Z nás já nebyl. No z nás nebyl. Já to nechci tak jako kecat, už to zahraný, ale je tam ten kůň, jo. Já jsem hotovej tím pádem. Jo, on mě na mě ani nedostřelil, to je pravda. Kdo? Ty. Já? Suma, už to zahraný, no. Normálně ty máš Mustanga? Ne, ty jsi k němu přišel a on byl na koni a mohl odběhnout proti té kůlce a řekl si, jakoby, vlastně on je furt na koni a nenapadlo ho, že může odběhnout. Ale on to nepoužil. Přesně. Okay. Že je to charakter, prostě. No, je to jako OK. Respekt šerifu. Ale ten Sundyho. Ten šerif tady je hrozně dobrým příkladem. Já bych to vzdal. Je na dvou, ideálně dobrý na všichni na dvou. Ne, jakože prostě tak co dohrát těžký bej bandita s takovým ledem. Já jsem vyřešený, ano. Tak radar. Já myslím, že už. Rychlý kolo. No to je všechno. To je celý. Střelil vedle. Co jsi čekal jsi? 9. Jako akci, ty vole. 8. 7 to dělám vždycky, když děti mají dvoje do vany. Jo. 6. A když dopočítáš do nuly, tak co se stane? Počítáš zase znovu. Strašně zvládí. Nikdy k tomu nedošlo. To je nejlepší. Takže. Já zahraju Cat Bellu. Zahoď ti jakoukoliv kartu. Komkoliv chceš. Jo, a to jsi ukázal mě. Ty zahodíš. Jako já mám fakt zahodit. Ano. Nikdo jiný, jenom já. Ne, ty z těch dvou karet, co máš, tak zahodíš. Já protože v té hospodě jsem byl jako. Možná si můžeš vybrat, když tak na dare. Můžu si vybrat. Můžeš si vybrat, no. To je tohle v pohodě. Tak.
Tohle se mi teda mezi tím odtaplo, teda chápu správně. Ráda by mě vybírat, no jistě. Už to vybral, už to vybral. Teď si máš tři modrý landy a jeden žlutý. To nemám, ale ale tady střelím tě Derringerem. Zase? No jasně. No jasně. No jasně. Takže střílím na tebe. Střílíš do mě? No. Tak si polip prdel, vole. Dobře, a lížu si kartu. Aha. Aha. Tak, strašně rád bych vyhrocený úplně, ti dal bombu do držky, jestli můžu. Musí to vyhrotit. Mm-hmm. No, a to znamená co? Že ti dávám bombu. A vzhledem k tomu, že nemám jeden život, tak si dostaneš bombu v ruku. Jsi na dynamit, vole. Tak, dynamit zas. Ne, ono zahrál teďka. Ono zahrál teďka. Ne, minulého nehrál. Minulého nehrál, protože minulého byl posranej. Není dynamit. To není dynamit. To je Marino, já můžu být objeden od tebe, což by... A jsem to posral už, že už jsem už pozdě, anebo... Už dávno, že dávno někdo jde. Že hraju já pozdě. Jsi jako, takhle, jakože on na tebe nedošáhne. No, to tomu... by nedošáhnul, kdyby... Ne, tak to nebylo ještě zahraný, to ještě nepadla další karta. Ještě nepadla další karta. Bo co to má? Ale má hledit, on je když nic, prosím tě, vůbec to neřeš. Dobře, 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 já opravím. Tak, já se schovám, jako jsi blíž. No, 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 dobrý. Jaký ten opak? Dál. Koukněte se na Matyáše. A to jsme ještě moc nepili. Matyáše, když takhle vidíte během krotilu draku, znamená to, že jste moc nahlas a mluvíte hodně přesně. Jo, takže to ten obličej znamená. Ano, aha, já jsem se to z tváře. My se umíme už jako... no, no, no. To znamená... Tak, hraje. Teď mlč. Teď ty furt mlč, kdyby si mlčil, tak už se hraje. Stačí. A Ríš, jenom pro tebe, abys věděl, a pro diváky, tak to znamená, že ty vidíš dál ho jedna. Já vidím dál jedna. Takže můžeš střílet třeba na Matyáše. Jsou brýle v podstatě. Ano, takže jeho to vůbec nějak nezajímalo. Tak, já jsem to mohl doříct a nepotřeboval jsem ani od Ríše, ani od Radara to doříct. Zvládnul bych to sám. Je to o jedna dál, to znamená na Matyáše. Ano, ano. Tak, takže nemůžeš. To, že ty máš brýle, znamená, že tě můžu furt stejně trefit. Ale já se schovám do skrýše. To bys neudělal člověku s brýle, máme. To snad ne. Já se schovám do skrýše. Takže jsem od tebe o jednu dál. Kdyby to skočilo real rvačko, to by bylo nejlepší. To by bylo skvělý. To bylo super. A to se stane. A nejsme daleko. No. Tak. Dám si pivko. Vytrhám ti vousy. Tak se napij rovnou. Rozluč se s vousama. Pivo, volej, to máš. Takový hezký olejvík máš. Olej, já ho vidím. A to je všechno pro tuto chvíli. Hele, Matěj, jdeš. V tom případě, já začnu svoje kolo tím, že objednám ještě jednu flašku za Volkra. To asi jo. To asi jo, no, to asi jo. To jestli budete tak dvě, protože tak jo. Možná dvě, no. Ale my nemáme... Počkej, vy jste se na ní podíval, a on se stejně sadlí. Že ještě další nějakých 50 sabů, abychom měli jednu flašku. A 100 sabů na 200. 197 sabů na dvě flašky teda. Tomáš, Števo, máš má očkrtnuto, ale to já vám zakazuju. Tak jo, to znamená, já začínám hrát, teda já teda si beru dvě karty. Aby to... Což je velmi, okej, okay, dobře, to je velmi zajímavý, dobře, tak jo. A kolik ty máš karet v ruce, jak to vypadá? Musím mu to ukázat. Jo, musím říct, kolik počet, máš karet. Počet, jo, mám dvě karty. Máš jednu kartu. A můžeš mu vybrat. Můžeš mi sám vybrat. To je triček, ta lepší je ta druhá. Se s tebou. Vedle to bylo. Ale jo, to dobrou. Jsou na stole. Než mi to někdo vezme, tak... Já jsem právě myslel, že Ríša mu to ukradne teda popravdě. Přirvačce bys... Vlastně já nemohl. Teď nemůže to. Přirvačce bychom ve Views převálcovali x na pivo. Ty vole musíme, jako sorry, ale to je... A než bych začal na těch 200, než bych začal na těch 200 samej, pak si dáme rvačku a převálcujem x na pivo. Perfekt, nemáš. Jo, tak je to pohodně. Fajn. Tak jo. Já, ale aby mi to někdo nevzal. Možná. Dojel mi koník. Přijel koník. Dojíždí. To je hodně skripelý koník, ty vole. A teď se furt nemůžem říct všichni, jenom on. Jenom ne, já se si ho objednal a on teď přijel. Tři kloboučky. Česká koník. Jenom to trvalo jenom než přijel, kurva, kuň, vole, jsem si, že jsem můžu teleportovat, vole. Nezajíhal a pak neběžel dál jako česká koník. To není D&Dčko, vole, tady se koně neteleportujou. V D&Dčku se koně teleportuje, to mění všechno. Já, Teodor, co? Máš jednoho v patře. To jsi věděl jsi? Kolik, že můžu mít karet? 4, to je perfektní, mám jich 15, vole, co mám jako dělat asi? Střílej do rýši. Jo, to je skvělý nápad. Dáme koně. Tak já, počkej, střílej do rýši. Dobře, tak radere. Aha, ano. Jasně? Vedle. No, tak pro jistotu. Počkej, ne, hovno, ty do mě nemůžeš střílet. Proč ne? Byli jsi prdel, vole, já jsem ve skrýši.
Ne, on si musí... Ale já mám koně, ještě... A ty máš taky, no, ten se vzdaluje. Ty jsi vzdálený o jednu a já jsem blíž o jednu. Ale hovno, ne, počkej, dál, aha, to je utíkací kůň. Počkej, sorry. Počkej, fakt má pravdu on. Jo, ty vole, ne. Ale Bank je zahranej, bohužel. Což znamená logika, když máš braille, tak dostřelíš dál, ale každý tě může trafit. A když máš dál, logika, když sedíš na Mustangovi, tak jakoby nemůžeš k někomu dojet blíž. Na to musíš mít Apollozu. Na to musíš mít Apollozu. Je extrémně logická hra. No tak Aleš, teda tím pádem, sorry, už jsem to zahrál a jakoby... Jo, ale to počkej, jako by se stalo, tak, ale fakt to, dejme tomu, no. Fakt to není... Zahranej železnej, železnej plát. Byl jsem zahnán do kouta. Rozumím tomu. Koněm. Koněm. Hele, a co vy ostatní posrat tady radara, co vy na to? Hele, já se omlouvám, já mám dostřel, tak ho poseru. To je moc hezký pokus. Já mám prostě jenom panickou hrůzu z koní, to je všechno. A potřeba, aby každý měl přibližně... Ne, ty došáneš, ne. Dobře, čtyřku, ty zahoď volnat z karet a ty hraj. Dále, ty jsi, ne, já potřebuji, to je, ale to, a to je nejdražší kolo, ty asi budeš na nejdražší kolo. Ne, zatím tak to je zdaleka. Tak potřebuji používat karty a jsi jedinej na kolo. Neber mi to, kurva, neber mi to! Moje to je čas od radara, my jsme ho nedali, vteřina. A jsi tohle, můžeš si vybrat. Ale já jsem to zamíchal, takže já nevím. Ty nevíš, to je skvělé. To je nejlepší obrana. To je nejlepší obrana. To zahazuju, že jo? Ne, to je to tobě, to je moje. To ti vezmu. To jsem zrovna chtěl jako. Jo, ano, to je perfektní, perfektní. A to znamená, že... Že mu můžeš zničit tu skrýč a už nemůžeš zbavit karet. Tak si vezmu kartu od Aleši. Už jsem machrovat. Už nemůžeš střílet, už nemůžeš střílet. Hele, hovno. Bank. Sombrero. Sorry, ale já mám tolik karet v ruce, že prostě potřebuji něco. Nádhera. Rozumíme. Nadšenej. Chceš tohle a prostě jenom musím, ne, to nechci odazovat. Tak jenom musím něčeho se zbavit, že jo? Tak... Zbav se do dýši něčeho. Hele, já udělám... extrémně divnou věc, jo. Zahodíš vulkanik. Co? Zahodím vulkanik, abych si mohl vzít karabinu. Karabinu, ok. To je šéf. To chci koule ze železa, ty vole. A můžeš. Tak já si nabiju krytej vůz. Kolej lidí bylo, kdyby na západě bylo víc. Líznu si dvě. Kde bychom dneska mohli být? A zahraju si okynářství. Výborně. Skvělý, miluju, když jste viděli, jednak to je to, že je super, že vždycky hraje, ale já jsem druhej. Sázíš to třeba 7 km na to, hej kámo, sázíš to třeba 8 km na to záberu. Tam je to vidět. Teď je to vidět. Při šestich hráčoch zahadzovat vulkany, zajímavá strategie. Zaujímavá strategie. Zaujímavá strategie. Zaujímavá. A já si vezmu asi Indiány. Indiány dobrý, no. Indiány... Kolik máš karet? Dobrý, klidně. Jo? Přemýšlej, je to důležitý. Je to... Já dynamit! Není to prdel, ty vole. Není to prdel. Vem si, kdybys prohrál kvůli tomuhle rozhodnutí. No to právě. Dynamit! Dynamit. Už karabizo nejde, dobrá. Už chci to dělat? Tak, já... Já potom tady vezmu barel našemu šerifovi. A zahraju ty Indiány. Šel jsem barel, mám dělat bank. A on nemá rád šerifa. Nemá rád šerifa. Bank into the roof. Tak to jsi čurák? Bang. Bral jsem si život, jo? No tak fakt dal ty Indiány, jo? Bral jsem si život nebo si zahodil bank? Já jsem si geniálně z toho hokynářství vzal tady to. Super. No to je vedle, ale to ti nepomáhá. Do prdele, fakt jo! To už jsme řešili. Bang musíš zahodit. Ríšo, jsem si třeba tě zabiju. No jo, do prdele. Vem si... Já jsem se odečetl život. Ok, ty? Já jsem hrál ty Indiány. Ok, super. A ty? Ty jsi hrál bank, že jo? Šerife teďka. Který jsi zahrál, tak já zahrám duel na šerifa. Máš furt 4 životy. On má o jeden víc. Tak kolik, že máš karet? Já si myslel, že máš jednu kartu. Do píči! Jo, tak dále! Pozor! Bank, dál! Já už někdy vidím, já ti řeknu, co má za karty. Dál. Tak minus, no, to je v tom případě. Já si myslel, že má jednu kartu. A přátelé, takhle se to hraje, jo? Je, to tak. A dám si taky, ne, dám si whisky, jo? Dám si takhle whisky za 2 životy, zahodím k tomu s... To jsou 2 panáky. Dva panáky. Takže já tady vypiju jeden. A počkej, ještě nemáme těch 200 sabů. Pojďte to nějak... No to je jedno, tady ta hra už vymyšlená předtím. Bohužel. Drunk stream mobilem. Ale...
Tak mi nalej ještě druhý. Počkej, takhle ne. No, ty mám whisky, whisky za dva. To jsou tvoje pravidla, ne jeho. On se jenom snaží to dodržet. Jo. No takhle, já jsem prostě s Matášem teda, no, ale... Já hraju. Vem mi to ty, dej mi ty karty, jak ty máš žád, ty, ať to nesahám a co si mám vzít. Tohle je to prostřední, podle tý se rozhoduješ, jestli si vymeš tuhle třetí. Vemeš si hovno. Protože to jsou srdce. Ale jsem rád, že dobrý. Já myslím, že to umím, ale připadá mi, že to je čím dál tím horší. Tak. To je těch vlastem. Jo. A na všechny hráče bank. Tak já si zahraju nejdřív barel na to. Gatling. A na to ale můžu Mankanto, že jo? Na to už můžu. Na to můžeš, na to můžeš. Ne, nebudem předhánět, to znamená, Raši, prosím tě, ty jsi to už udělal, ale OK. Jo, sorry. Máš vedle nebo ne? Super. Co ty, Ríšo? Tak to samý. Perfektní. Dával jsem kulomet na všechny. To je skvělý. A konečně. Skvělý. No vidíš to, vodíček, žlutek. To je špatný. To tady nějaký takový podkon hází, ne? Já jsem si hrál ten barel, to nevyšlo, sunal jsem si žlutek. Teď hraje... Ještě furt Laco. Laco? Já bych rád ti něco řekl, můžu předtím? Kdo má bank, kdo má karty, kolik máte karet? Nula. Ty máš dvě, ty máš nula. Nula. Dvě. Zero. Tři, dvě. Super. S Radarem máme po životě. Pádem Aleši duel. No, minus jedna. OK. A tím pádem Ríšo bank. Jako fakt? Jako jsi asi mrtvej, co? Tak se asi Laco lízne tři karty. MDK. Uvidíme. Fakt jako? Jako fakt, no. Jsi trošku nasral, díka. Tak kdo seš? Takže kdo seš? Jsem bandita. Já to mám úplně jasný. Tak si Laco lízni. Díky. No dobrý, tak jo, no. Tak já mám štěstí v lásce. Jestli se díváš, hrozně tě miluju. A to budeš potřebovat. A mám jít do hajzlu teďka, nebo... Vzhledem tomu, jak dlouho vyhraje do kolo, jdi do prdele. Ty může resurrectnout a ty můžeš zpátky přijít do hry, ale ještě nás dát. Za 19 kol. Tak já tady zůstanu, no. Ne, za 10. To si takhle rotáčím. Taky bych potřeboval. A vykládám si z prdele dynamit. To bude legrace, zítra příště velká. A that's it, mám 4 životy, mám 4 karty. Jako můžu použít tohle, Matyášovi. Ne, já jsem ale tady byl ten otvírák na to pivo. Jo, tak se s ním, jsem s ním. No to já ho nehledám. Ten otvírák, pivo jsem byl já. Já pro něj dojdu. Já to vyřeším, poci. Staruj, koukej. Já to vyřeším. Co? Já otevřu pivo, drž mi ubrus, vole. Drž ubrus. To je přikliška, ty vole. Ale dej to. Tak se to bude. Můžete si představit, jak zábavný bude ten podcast. 3-3. Je skvělý. A hlavně on je nejdrsnější. Ale bebe. Tak. Večet v osadě chci klid. Pravé poledne. Dal jsem typka, šerif, je to poledne. Každý hráč ztrácí na začátku svého tahu jeden život. Kurva. Very nice, beautiful. Je, počkej! Kurva. Ahoj! Jak je v tom nebytí? Welcome! Co seš? Do ty chvána. Mám jeden život. No, já nejsi čtvrtý úplně. Kilo není? Sexo, tak, jdem. Ne? Počkej, jsi. Šerife. Už mi to L? Teď mám poslední. Sundal jsem typka. Ale měl tam peněženku a měl tam, kde byl napsáno bandita. Jo, to je pěkný sráč. Počkej, máš vězení. Ty bastrde. Máš vězení, jo, Aleši. Bastrde. Děkuju. Bastrde. Bastrde. Bloody bastrde. Bloody bastrde. Kdo má ještě životy? Já se tam taky. Počkám si. Bloody bastard. Tak rovno otevřete další pivo. Můžeš hrát? No, nám došel jako legit, já si pokládám. Já, Ríšo, jo, promiň, Martine. Dej, beru zpět po hodině a půl. Já můžu hrát? Ne, počkej. Jo, to si dáte srandu. Ne, jak to? Počkej, nemůžeš. Ne, vydrž. To je čurák. Máš otevřený pivo, máme to jenom otevřený, ne? No. Toto jsme kadlili, já jsem nekadlil Matyáš. Matyáš, ty jste teď otevřel pivo, už to teď vypili? Jo. Je to letitka prvnit. Je nás šest. Ty fucking záviděl. Ty jsi až prdel? Ne, to je fakt jako takový jako, trik. Jakože takhle prostě. Aha. Teď je to litr, co si myslíš, kolik toho jsem měl? Jo, to je pravda, jo. To je sedmička. Dokonce. Sedmička? Jo, sedmička. To jste koupili teda trapárnu. Strašný. To se taky vyrábí pivo v sedmičce. No. Prostě to se si jistý s tím ztraceným životem na začátku kola. No prostě. A jo, ty máš poslední. A jít. Má umří, ty má umří, tak umří, prosím. No počkej, na začátku kola. Umře, teď, já no. Aha, já umřu se ctí, vole. Umřu se ctí. Jistě. Mě to jedno, já jsem chtěl zabít Ríšu, to už je mrtvej. Ale nezabluz mě.
Drž hubu. Ty jsi to nebyl, byl to on. Kdo zbyl? Kdo zbyl? Prý to baví víc než dědíčko. Byl záleží jenom tohle. Cože, já jsem byl Vice? Čeho jsme si nevšimli? Ne, to mám spíš. Já jsem bandita. Proč jste se zabíjeli? Protože ty vole, jsem mu vojel ženskou nebo něco. Já nevím, co proti mě měl. Kurva, s kým to hraju do píči? Jedem, nebo vás pošlu Indiány. Hej, Matyáš, hrajem takhle, hotovo. Hrajem takhle, to píšu, nečti to. Je to nejlepší. Nečti to. Her na ně, co? Nečti to. Už jsem to našel a sedu na ně. A co jsi našel? Ne, to jedno. Jo, dobře. Tak jo, takže, já si vyhodím barel. Ní rozumím. A pak si taky vyho kolik můžu, tři jenom do prdele. Už ho jsi ubral, jo? Jo, to jsem se neubral, vidíš. V tom případě se vyhodím dostavník, aby si nabral nějaký další dvě karty. Vole, pěvečka. A vidíš, už to není český koník, ale vole FedEx. Cože? FedEx. Ne, on přijel, já jsem si tam jenom skočil. Ne, jenom přijel dostavník, já jsem se skočil jenom něco vzít, vole. FedEx je objednávka. FedEx je body shaming. FedEx. Proto jsem chtěl odejít. Jakože jsem jel přes těma směrem. Bože. Já jsem měl jako FedEx jako jiným směrem zase úplně. Laky Zobacka, děkujeme za 9měsíční ryšta. Ikorio, já myslím, že to víme a že to hrajem tak všichni, ne? Jedem, hrajem to všichni, takže máme... Jdeme dál, já to kontroluji. Jo, to víš, jo. Zatím nevyspojilovali mimochodem, nespoluju. Koho no a tím pádem, protože nevědíš, to neví. Mám prostě fucking. Je, my jsme jim to neřekli. No, protože zatím já jsem mrtvej, mě neposlouchejte. Protože ví hovno, kdo je kdo. Jo. Ale Mana nás napsal, jsem mluvil ženskou, nebo co dá, panové, 3-4. Protože jsem měl špatný marketing. Špatný marketing. Šerife, co, kde, co? Daj bacha. Jo, na co? Bang. Jak to? Herec, ty jste to slyšeli, ty vole. Hele. Jenom takhle jako... Zabolelo. A dobře, a... Pak vybouchneš. Co? Tady je dynamit, vole. Ne, tvůj, vole. A odhazuju... Remington. V dále. A odhazuju jenom, abych... Jsi to tak zahazujíš ty bouchačky, kde vyhazujíš z těch kopec. No, zastřelím na prstu jenom. A co tohle? Já to seru, tohle mi stačí. Já si teda uberu ten jeden život, mám jeden. Mm-hmm. Potom se líznu na vězení, jako začíná to hezky. Oh, shit! Oh, nice. A líznu si dvě karty. A... To vězení dáváš pryč, ne, myslím. Mm-hmm. Já to dám pryč, no. A končím svý kolo. Ne, počkej, nemůžu končit svý kolo. Máš jednu kartu, musím na ruce. No, tak v tom případě, ty vole. Mm-hmm. Ale... Šerife? Yeah. Ano. Prdeli. Jo, to máš Apollo, dobrý. Bank. Oj. Bank. Já udělám mi ty karty, jak potřebuju já. Udělám ti to, jak potřebuješ. jako vždycky, já vím. Já to nejsem, že ještě nevím, ale... Počkej! Hovno. Takže to... Já nemusím nic dělat, já to jakoby... Ne, takhle, ono to totiž funguje tak, že ty se na tu druhou kartu podíváš a když to není kárová, piková, nebo kárová, srdcová, tak ty si ji vezmeš. Ukáže druhou kartu, kterou si říš, pokud je srdcová nebo kárová, bere si ještě jednu kartu. Ano. Jo, tuhle si máš. Takže tohle si má lízo a tu druhou měl zahodit, tu měl nechat na balíčku. No, já jsem jako předtím jsem říkal tři karty, protože to byla na 100% srdcová. No, kolik máš kart, Aleši? Jednu celou. Kolik máš kart, Matyáši? Já mám dvě. Kolik máš karet? Nehraje. Mrtvej. Jsou mrtví. MDK. Co byl to? Bandita. Tak odpadlík nebo bandita? Bandita. Ty jsi řekl... Duel. Se čupka. Jasně, to že jo. Jasně, že jo. Dynamit. Bam, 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 bam. Počkej, počkej, ano, já si můžu bouchnout. Ovečka, 86, sípni, ovečku jako mě. No, teďka to mělo být to, co jsem táhal. To se uděláme teď to. No, jasný, prostě jsme to skoro velké. Bouchnus? Ne? Bouchnu. Jo. Nebouchnu. Ne, mrtvej. Nebouchnu. Panáky. Teď bouchnu já. Jsem bandita, bereš tři karty. Počkej, bandita. Takže odpadlík Vice. Ne, musím se na to hlavu. On na to, že sedí vedle tebe, tak tě nechává fakt bait. No to jo, no protože hraje se mnou. Čím to asi do piče bude? On je pomocník, já to vím celou dobu. Laca je Vice. Podvádí, vole, podvádí. Co je Catbellu? Takže si sebereš mu kartu, to znamená. Jakoukoliv zničíš. Hele, Buflak píše, nejde dynamit proti směre, náhodou? Ne, po směru. To je úplně, určitě po směru. Může bouchnout. Já už ho. Ty máš barel. Mám barel, no.
počkej, to, a to se furt počítá ten, to místo, nebo ne? No to tady... se zmenšuje. Ne, ne, to se zmenšuje, to se zmenšuje. Já už tady nejsem. Tady jsi o dva. Takže barom. My jsme fakt jen duchové. A kam až dosáhneš? Protože já mám to nebyl. Za dva. Brr, tak zničíš Catbellovo jedničení. Já mám ale Mustanga, víš? A zahraj to Catbellou. To je jedno. Já mám dva. Laco, a zahraj to Catbellou. Dva. Ty jsi o jedna. Aleš už nehraje, ty jsi o jedna. Ty jsi tam jedna, tam je jedna. Jak nehraje? Já jsem mrtvý, já zabil duelem, že jo. Takže všichni tři banditi jsou mrtví? Jo. Nekončí to hru? Ne, ty jsi odpadlík a my tě musíme zabít. My tě pak jdeme sejmout, kámo! To jsem si možná v hospodě nechal. Odkopal. Dělej, ještě není vyhráno. Ještě není vyhráno. Já jsem si vůbec nevšim, že už jsi mrtvej a teď jsem dostal strach trochu. Co je tohle? To je... Karta. Toto kde? To je, že kartu zahodíš někomu, vemeš kartu, zahodíš jakoukoliv, na stole, v ruce, cokoliv. To můžete dělat? Ano. To jsi teďka vyložil, ne? Ne, to jsem vyložil, teď se mi to taplo. Takže mu zahodím, tohle je život nadál. Zahoď mu klobouk. Tohle to je, a nemůžu mu zahodit, co je tohle? Houfnice, dobře. Tak tomu zahodím, jasně, že jo. Zahodí a pak ti dám ještě jakoby... Dobrý, důležitý je vybrat si posádku. Já fandím Matyášovi pro záznam. Jo, to je pozdě. Já taky. Matyáši, pojď do toho. A teď podle mě bouchneš a pak to jo, píči, protože... Pak vyhrál banditi. Protože si musel záznam. Já mám tři životy. Každá karta je piková. Ne, ta je ne. Ne. Jo, piková. On bere novou. Bacha, on bere... Já říkám, že to by bylo dobrý, že kdyby každá karta byla piková. To tam je taky myslím. Rada. Rada. Čete, že pak má 50% šanci, že bouchne. Rada čete, legrace, jo, a pojďte, možná to poslechnu. Dva bengy a jedno vedle v mé situaci, anebo dva vedle a jeden bang. Jenom zahoď. Počkej, a ty můžeš hrát víc bengu za kolo? Nemůžeš. Ne, tak si nechám. Radar čete. Jo, to zahoď. No, kde hlíš, viď? Stejně jak to píšu tamhle. To máš tři, jo. Počkej, a od kdy si můžeme nechat se radit, ty vole? Můžu být interaktivní. Buda! Twitch, ty vole! Kurva, ale to nevyhraješ tu desítku, vole, chápeš? Ne, to jo, ale jakoby řeším, jestli budu mít dva úhyby a jeden no, dva bengy a jeden úhyb. On má dva životy. Já jsi to posral. A jako Laco, on musí zabít tebe dřív než šerifa. No, pojďme hrát jako tvrdě, protože mu to fakt neberem. Tak, osad omlčet. Každá karta piková. Co jsi to vyhodil? Do prdele. Každá karta piková? Ne, dal to nové, musíme zahodit kartu. Ne, jo, každý zahodí kartu. Fuck. Na začátku si jako... Jo, úplně na začátku. Nazdar. To je cool, cože? Co může? Ty dynamitu! Zbavil se dynamitu! Dal slovo, děkujeme! Hustý, hodně hustý. Díky, že. A dal jsem si dva bengy. To je málo jenom toho, kdo to dobře zná. Yes. Mě z hlediska roleplaye přijde nesmyslný, že by si dal nové vzali dynamit zapálený. Jo, no. Ty máš štěný nebylo, nebo by dělali základku, takže prostě, hej ty vole, to je to svítí, vole, prskává. Panika, můžu se teda zeptat, jak, kdo na tom teď je? Já se absolutně neorientuju v tom, kromě vás tří samozřejmě. Já jsem živý. Já jsem šerif. Já mám tři životy. A mám dva životy. Já jsem mrtvej, to vím. Já jsem šerif. Ty jsi měl jednu kartu dát pryč. Já jsem měl zahodit kartu hned, ne na začátku svého kola. Ono je to jedno, že jo, ono je to samé. Ne, ale můžeš zahodit sebou. I můžeš před svojí, bacha. Jasně, ne, to je dobrý, děkuju. Musíš to, co máš před sebou. Musíš. Ne z ruky. Ne, to, co máš před sebou, musíš zahodit. A, tak to jsem dělal já blbě. Dobrý, díky, tak já se vezmu zpátky. Ne, nedosáhnu na lacu, ale. To je jedno, za co by jeho. Dám ten Scofield vedle. Hele, jenom strategicky, můžu na mé střílet do tebe a na jakoby... Můžeš, jasně. Musíš zabít. A takhle, jakoby on má Mustanga, jo, takže on je proto tebe vzdálenost. Aha, počkej, a na druhou stranu, tady to tě chrání, protože jsi od nich daleko. Fucking important. Není, jako protože já mám daleko hled, ne? Tak z toho Mustanga vidím, ne? Ty jo, ale on tebe nevidí. Jo, on mě nevidí, to vím. Kvůli Mustangovi, no. Já tebe nevidím, takže já musím nechat tu zbraň. Nebo ten Mustang je taky dobrý, jenomže na druhou stranu ty potřebuješ trochu přežít. Jako, jak nechám to na tobě, jo? Ale jestli má daleko hled, tak on do mě může střílet. Ale on ne. Já vím, ale on do mě může střílet. Chápeš to správně. On do mě může střílet. Jo. Že já bych se zbavil jediný šance, jak střílet na kohokoliv, kdyby se zbavil ty zbraně, že jo. Super. Jo. Ty jsi malý pasáček ovcí. Já bych ani na něj nedošel, chápeš? No a ty musíš zabít nejdřív Laca. Panika. Já jsem zahodil. A to jsem se ptal, proč bych měl zabít nejdřív Laca. Protože jsi odpadlík debile. No. Cože? Spoiler alert, vole. Takže musíš zabít nejdřív Vajse a pak musíš zabít šerifa. Jo takhle, takže když zabiju šerifa, hra končí a tím pádem já jsem nevyhrál, protože jsme zůstali v poslední. Ten moment vyhráli banditi. Jako to nejde antiklimaticky, co může být.
Ne, v ten moment vyhráli banditi. Ne, já jsem proto, jo, právě pravda, proto jsem se na to ptal před těma 5 minutama, banditi, že jo. Vyhrajou banditi, v tu chvíli, když zabiješ ty 6. Okay, ještě to můžeš klidně změnit, Laco, ještě to můžeš změnit, ještě to není zahraný, ještě nebyla další karta. Ono je to jedno. Tak hraj, dobře. Tak je jedno, hraju paniku na tebe. Plně jedno. Panika znamená, že mi něco, že mi prostě zahodím kartu, že jo? Ne, on ti musí dát. Takže si vezme kartu. Hraj. Co? Vezmeme kartu. Vezmeš mu kartu, panika. Měj tu kartu. Ty jsi hrál paniku? Tohle? No, tohle. Ne, tu, co máš. Tu, no. To bude lepší. Tak. Já jsem svázaný, nahej, ležím za hospodou. Bank, velačku. Bank. Bublně si. Bank. Lízni si, vězení. Za hospodou. Ne, já si, když... Jo, jsi zasažený. Vězení. Šikana, ty vole. Je to marný. Taky lohrau tady, přidám si život. Trochu půjdeš. Tak si hoď, panáka. A piješ. To je dekorace. Ne, no tak já lížu na vězení. Hele, srdíčko, srdíčko, krása. Takže zahazuju vězení. Matáš, ti fandím, kurva. Já taky, já mu vlastně taky fandím. Podívej si tohle, takže si beru... Jo, Wells Fargo, pičo. Wells Fargo? Beru si pivo, dobrý. Takže si vracím život. Hezky. Pojď. Vzpoura. A už se to rozjíždí. To vzpoura. Rozmerný, já jsem se rozjíždí. Protože máš další, jo. Zahraješ i to druhý, co si mě nalhávat. Takže mu nalej, připrav flašku, tady to dopij a připrav mu a nalej další. Ne, komplikovaný. Napít, ne celého panáka mimochodem. Vypít. To jsme... Ne, říkali jsme panáka. Říkali jsme panáka. Vypít. Vypít. Já jsem říkal za 200 sabů. Nikoho nezajímáš, říkali jsme vypít. Ale necháme tady ten marketing, tam leží prostě. Marketing tam leží. Ještě. To prostě, to je věc ctí. Pak další kolik ti je, ty vole, ty mačko. 23. No a nalej mu dalšího, protože dal dvě piva. Tak jdem. Jenom žádný karty? Ne, tak to objednáme. Že tam je jenom vodka, Jäger nebo nějaký fér. Tak vůbec nevím, co máme. To objednej, no, potom ne, asi. Dáme si pauzičku. Ty vole, teď je rozmrdej. Dáme si další hru. Tohle to je jeho. Remington. Smula. Jo, dal jsem druhý pivo, takže si... Ano. To tvoje Martine, vole. To si děláš prdel. To je tvoje. Ne, to je Martinovo, promiň. To je Martinovo. To je Martinovo, to je Martinovo. To je taky velký, to jsou obro, to není panáček, ty vole. Tohle je velký kýblo. To není, to je panáček. Ne, to je ten lampák svině. Tohle co je tvoje, tohle je 200 sabů, čuráku, vole. Nalej takovouhle lampu, vole. Hele, už máme 300 bytů. Já si to vezmu, ne, Bengem, vole. Birele? Co to tam máme, vole? Já Birele. No, počkej, ne, to mi nevíme. Jak to vyšlejte? Já jsem zahrál Benke, jenom jsem počítal, že použiješ svoje vedle. Jo, takhle. Jasně. A chceš ještě líst na kartu? Jasně, pokud si to... Laco, ještě si líst na kartu, vole. Jo, to si bereš kartu. Ty si nebereš. Jo, teďko. Hustý, to jsem čekal, že zahraješ tu kartu, kterou ti můžu vzít, spíš než tu, co ti nemůžu. Ne, ta je ta lepší, protože ti to nezabírá místo na ruce. To tam házet nějak slušně, co, kluci? To bylo skvělý kolo a sledujte, jak to bylo skutečný. Bang. Tak jo. No vidíš. Já vím, vole, jdi do prdele. Poslouchej. Kill him. To je všechno. Já myslím, že mi nejsi co úplně jiného. Pojď, moment. Benny je ty moc krát, děkujeme za dalších 300 bytů. Děkujeme. A je to prý zábavný, což jsem strašně, já jsem se strašně bál, že přes sebe mluvíme. Kurva, přes celka. Každý hráč může zahrát dvě karty bang ve svém kole. I ty mrtvej hráč. Já si vezmu tuhle zelenou. Jajajajajaj. Díky. Načíš to nejsi. Vezmeš si... Konečně! Přátelé, tohle je milník! Jícha! Uznáte, že se dostáváme za trochu dál. Můžete hrát i... Hratí. Můžeš si, jo, ty jsi vlastně... Není to na kamer. Je, radare, ty můžeš taky... Ty jsi byl první mrtvej, jo? Ale pánové, nechcete se aspoň napít si, vole. Čau. Si dát nějaký zám. Já si s váma čuknu tímhle, protože hraju pivo, vole. To už dopím. Tohle dopím. To už je z toho minulý kola, ne? Ano, půl a půl. No, protože on měl lampu. Předtím měl lampu. Bylo jen pivo zásadně mimo karty. Karty bank jsou pivu odolné. Vyzkoušeno. Vyzkoušel za vás. Ale tady to vypadá na dlouho, ty jsi to koupil v Vietnamce, že jo?
tu visku. Já skočím ještě ke Tamsovi. Asi jo, protože já jsem koukal na Dame Markéta. A mám zít, že jednu visku a spousty plzní. Tak Dáme, budu si já jsem abstinent. Hodina a půl. To vidíme. Mně to stačilo, já bych v tuhle chvíli ještě sám můžu zpomínat. Myč, to utekla kši. Tak rýšo hraješ, jo, za mě. Ustatečně po stole. Já bych to normálně fakt, jako, jestli jsi ožral jak sračka, já bych udělal normálně fakt subgoal, bez keců, 200 subů. Jakože, a když dostaneme ten subgoal, tak budu možná jak dvě sračky, jo? Ale není možná sračka. Zatím není dobrý. Zatím jsem dobrý, vole. Vůbec nic se neděje. Ale koukej, Sizu. Slizu, kámo. Slizu, nejlepší. Prime první měsíc. Medvě a máme klíče? Děkujeme moc. Máme, od čeho, ale? A vítáme tě tady. A máme hype train blízko. Počkat, a my jsme skončili. Děkuji. Ne, teď právě, teď to je takový... Fandi Matyášovi. Matyáš je za vás tady. A proč jsme přestali, proč jsme schodili řetěz? Já vám řeknu, kde jsme. Matyáš. A ne, no to je dobře. Bentley. A jde to vůbec teda vyhrát takhle? Jde? To tak, jde. Já to nemůžu vyhrát, vole, že jo? Já mám nula karet a dva lidi proti sobě. A když ti budeme podporovat? Já řeknu, kde se, teď nacházíme, jo? Teď se nacházíme já v prdeli na Twitchi krotitelů draků, kde je možnost spustit hype trainu a hrajeme hru, kde už jsme docela dost vožralí a už to funguje. Poznáte, děkujeme! Což je 8 subů, ještě tam někdo resubnul, takže 9 subů. A to zbývá jenom 192 subů. To nesmíš říkat, ale Matyáš je docela dost opilej a jako, jestli půjdeme dál, řešíme na základě této podpory a anonymní dárce dal a máme hype train. Tak, mini lamička mimochodem vyprávěla Borofo. Námitka, šerpíš na karty. Já se tak. A my začínám být fakt jako Lava, bang. Bang. Teď už bang. Máš dva bangy? Máš dva gengy? Tak druhý bang, dělej, pojď. To nemůžeš hrát. Můžu, protože tady to je speciální. No, to znamená, že můžeš hrát dva bangy za kolo. Jsem dělal. No, já jsem se odečetl. Já myslím, že jsi to řekl třikrát. Kvůli téhle kartě může dvakrát. Jo, je to tak? Jo, to podle mě rozestřený. Kačko, Jkačko, moc krát děkujeme za 29, 6, pardon, měsíců na druhé úrovni. No jo, krásně. Děkujeme za dalších 5. No, tak se mi to líbí. Děkujeme za 5 sabů v Metaliku na Kristovi, Mirkovi, Jáčkovi, Tomáš to dává. Požrajeme od Matyáše Valentu, protože víš, že potom, když to dají někam... Prdele. Kámo. Jako tvůj kouč. Ne, je to takhle. Můžem krkát. Pojďme krkát. Takový pěkný večer. Hele, já se podívám ještě, v kolik musím být zítra v práci. V pohodě. Ale prostě máme jasný subgoal a to je opilej Matyáš Valenta. Mistři Jane Kuby, děkuji moc krát za 10 měsíční trefil, takže to je odhadem nějakých 30 subů, řekněme. Takže pojďme. Bank. Fety dává 17. Další bang, bang. Děkujeme Fety, děkujeme. A můžeš. Ako se hovorilo ve staré minilore o stěnu Matyáše Valentovi. Přispějte na Matyáše. Je, já jsem nechci se podříznout. Jedem. Jo, tak já mám zítra nástup 7.30. No, tak pij rychle, ale ještě rychleji. Je pohoda. Vyhorším řekneš, že si... Ale ne, to je důležitý, tohle je opravdu... To je důležitý a zároveň je hype train, takže prostě jako nejde. Už to bude, dělejte. Let's go, tak jo, takže. Se to stihneš, děkujeme tomu za 333 bytů. Barkefidy si stoupnul labinovi, vytasil pistoli a řekl. Indiáni. Na bank, jo? Ne, Indiáni. Musíš zahodit bank, sorry. Bank nebo, jo, přesně tak. No, to je vše, Indiáni, to nezajímají vůbec. My jsme kámoši s Indiánama, no, kápejš? Tak jo, ukažte, ne, vole, s původníma. Jo, s původníma obyvatelema. Ameriky, ty debile! Furt pod tebou pracuju, kurva, a tuhle píčovinu si neumíš zapamatovat. Vyhlazuje mi tady po stovkách a ty neumíš ani správně označit? Já jsem teď překvapený, že to tady neřeší. Někdo, kdo neudrží vlastní pivo, na tož moč. Nevadí, dál. Ty víš, že přičůraš. Jo, je to tak. Takže mě to nejteče robot a nejsem to já. Nevadí. Co, děkujeme za druhou úroveň, díky za další byty. A cože? Přijeme radši nepojde spát, aby se dnes zaspal. Hele, jakoby jo. Pomalu se k tomu schovuje a to se mi vůbec nelíbí. Platit už to dáme. Kdyby si mohl to vedle, co máš? Dát někam vedle, Laco. Laco. Vedle.
A bank, bank, bank. Shot me down, bank, bank. Hotovo 20? Jo. Tak, perfekt. Druhá a ven se tornádo, moc krát děkujeme, další týr levelu, děkujeme za další. To je moje jediný? No, to je, mám stejný hovno. Dělej, máš bank, tak cílej. Bank na něj a beru kartu. To je danger. Beru kartu. Ano, to bereš kartu. Ne, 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 beru, promiň, promiň, to je takhle. Aha, tak nic, tak tady máš bank. Jo, počkej, tak to jsem vyložil ještě tohle, sorry, sorry. Jo, to bank na tebe. Bank na tebe. Nádhera. A dostám kartu? Je to tak. Všechno. Poslední kolo. Zlatá horečka. Hra probíhá proti směru hodinových ručiček. Zahraje, začínáš šerifem. Nejdeš cát, hraješ teď. Všechny efekty karet probíhají proti směru. To tě docela pochcel! Počkej, hra začíná šerifem? Jo. A ty se šerif. No, takže padá. A pak já, a pak ty. Jo, naopak. No, jo, je to tak. Používám nožík. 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 Co je, vole, nožík? No, nožík je, že to jsem píchnu. 300 by píchnu. A kde je píchal? Myslím si, že to je... Nožík. Takže, no jo. Nožík. Nožík. No, vidíš. Manká to. Já se jízel. No, nožík nepomohl, ale... Ale mama bang, vole. Je, to nemůžu střílet do kohokoliv. A používám Springfielda. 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 Springfield, to je puška. To je puška. To je puška. To je puška. A za kartu navíc ta puška vystřelí do toho hráče, co má klobouk. A ten klobouk, co má hráč, spadne z té palice, protože je mrtvé, já myslím, že hráli. Kámo! Jste nuli! Jste nuli! To jsi postrás. Jdu domů. Duch cát! Jo, to taky. Skurvenej klobouk, vole. A to jo. To je tím. A to byla první pokusná. Teď teprv půjde doplnit. Teď to bude vlastně. Teď teprv. Přineste, nevím, pití. Hele, už to jde, no, airdrop, tady, klikni airdrop, tady, Milane, airdrop. Milane! Ty vole, Milane! To snad nemyslíš, Milane. Tak jo, tohle byla první hra, já jsem, druhá ještě si nedá, jakoby... Multá hra. Já bych omezil pravidla, protože já leči nemůžu už víc pít v tuhle. Já už bych nelízal karty. No, jasně. Cože? Já jsem si uvědomil, že vždycky, když se lízají karty, tak se něco pije. A to je ten... Jo, to je to takový dobrý problém. Vždycky, když se healuješ, tak se lízají, tak se piješ. Tak se piješ. My tě nepijem, doma se vypij sám. No, tak no, jsem vždycky... si nepředstavoval, že tři fotry nějak uvedem, ale... Jsme uvedli pěkně. Jste dobrý dátové. Jste uvedli naprosto perfektně. Viď, a o tom to je. My jsme fotři skurvení, kteří mají děti a přesto... Přesto lejete první ligu. To je dobrý. Nikdy nesmíte zahodit vaše já. Vy jste krekli jste ten kód? Krekli jsme kód. To je dobrý. Zůstaňte svý. Slicele jste mainframe. První pomoc je tady. Jo, to je skvělý, já jsem zrovna chtěl říct, já zítra mám nástup 7.30 na place a nemůžu už dál pít, lečit jako nemůžu. Ale máme tu hajtrýček na 30 levelů. Takže to znamená, že nemůžeš, ale musíš. Ale ve hře je... Jako to má Maty, to je v pořádku. Ve hře je Kalení Matyáše Valenty, pořád toto hrajeme. Ale ne, já to cením. Nehrajem. Ne, já to chápu. Někdo tam psal, že režisér byl prý možnalej nějakou, zažil si ožralýho režiséra ulice? Tam někdo to psal? Jako jestli jsem zažil někoho jako na place ožralýho? Jo. Na place ožralýho? Jo. Ano. Sebe. Byl to ty? Sebe. Ne, režisér. Jo, takhle. Jo, tak psal někdo o režisérovi. Takže pravdu. A ty zítra jsi režisér nebo herec? Skoro bych řekl, to byla určitě herec. Nejlepší epizoda. A důležitá věc je další hru. Budeme hrát jinak. A budeme ji hrát tak, že vy budete vědět... To já taky, tyvo. Vy budete vědět, co hrajem. Neměli tam tu stejnou, nebo jsem ji nenašel prostě. A máme jinou, aspoň můžeme ochutnat dvě různý whisky. To trošku bojím. A tohle jsem zrovna ochutnat. Já si myslím, že taky, jo. Nahoře bez nebudeme hrát. Ale mám potom tady pozdě. Nahoře bez? Což taky. Já bych si asi jednu rovnou dal. No tak si. Jsem si říkal, no, Martin mi ho otevře, to Plzeň, že jo, děkuji moc. Já to možná zbytek nějaký dám ještě do letnice. Nechám tady tak tři. Mimochodem, Martin nám poslal skvělou fotku nás tady u toho stolu na náš společný chat v Krotitelích. Mega dobře vypadající, tak se můžeš potom podělat, tohle. Tak jo, budeme pokračovat teda další hrou, ve který my vám ukážeme postupně, každý, ty jsi to podpořil, říkal jsi to, vysvětlo stanovo, já vím, že jsi to nakousal. Je to znovu radši.
A fungovat to bude tak, že ve chvíli, kdy si vylosujeme, jaká jsme postava, jakou máme roli, tak postupně jeden po druhém půjdeme tamhle k tajné kameře a tam vám ukážeme tu svoji roli. To znamená, vy budete vědět, co jsme. Kamera z nízka, když jsme pošanej reality show. Jo, protože je to trošku jako glory hole věc. Co? Co? Děkujeme za hype train. Super, vidět si. Huhu, pro všechny. Huhu, děkujeme moc krát za velkou podporu. Díky, díky, díky. A deskovky se dost často mějí na Drunkstream, to je pravda. Ne, to není nejvíc Drunkstream, co jsme byli blízko. To je nejvíc Drunkstream, co jsme byli blízko. Takže chcem dát mý postavit. To je nejvíc Drunkstream, co jsme byli blízko. To je nejvíc. Moment, počkej. Já bych to zopakoval ještě jedno. Tohle je nejvíc Drunkstream, co jsme byli blízko. Ale přitom jsme byli nejdál. Tak to by vysvětli. Je to tak. Ten filozofický nejdálký rozbitým. Jsme nejblíž od toho, aby jsme byli co nejdál do Drunkstreamu, který kdy byl v pořadu, ve kterém hrajeme deskovky. Rozumím. A nebo jsme nejblíž k Drunk... Nebo jsme nejblíž Drunk a jsme něčemu hodně moc blízko. Tak to si myslím, že je velmi nepravděpodobné. já si myslím, že jako blízko jsme už žádný filozofie. Já si myslím, že o dost blíž jsme byli, když jsme se snažili pochopit pravidla Cyberpunku. Ne, jak se to jmenovalo? Shadowrunu. Počkej, Shadow... Jo, jasně. Ne, víš ne, co? Já to furt nechápu. Víš, že jsme byli zároveň nejblíž a nejdál na Warhammeru, podle mě. Pozor, ale já jsem se dneska dozvěděl. To jsme totiž byli nejblíž sobě a nejdál od těch pravidel. To jo, ale já jsem dneska měl takovou tajnou session s Lacou. No. A už není tajná teda. A ono už ne, jakoby já jí odtajním teda. A to už si udělal. A Laca vám jakoby řekl, že já si to nechám pro příště. Počkej kurva, to nemůžeš. Prosím. Můžu a udělám to. Co mám dělat? Vem si dva. Děkuju. Jsi zmrt. Vem si dva. Patizone, ahoj. Vítám vás, já tady všechny. A tady stejně nemám co dělat. Dobře. Víš, co je to, jakoby jsou takový... ty role? Ne, tohle jsou postavy. Mně přijde, že je nevýhoda, že si vybíráš dřív ty postavy než ty role. Mně to přijde pohodně. Hustý. Já si vezmu Suzy Lafayette, která když nemá žádnou kartu v ruce, tak se lízne. Jsi měl El Gringo, tak že jo? Tak se lízne. Já jsem měl na ráda lízání. Slap the kill. Neměl jsem El Gringo. A pokaždé, když je zasažen hráče, vezme si jednu kartu. Tady se lepší, ale má mít životu. To je cool. To je cool. Od toho hráče. Tohle je cool, no. Jako je nevýhoda, že má tři, ale jako jinak počkej, to plná odtajňuj raketa. Teda, odtajňuj. Pozor, ale mě někdo pochválil. Už tady, kdo to je? Ele, cože, já to nepřečtu. Zrovna dneska jsem poslal Shadowrun podcast jenom vůdce tomu pánovi, zde jsme kam za reference. Přičetl jsem to dobře? Zrovna dnes. Cože? Co? Pozor, počkej. Ano, odpověď ano. Já jsem na ber. Flawless. Hele, Zrovna dneska. Jak to takhle vyšlo na den? Držte hubu. Zrovna dneska. To co? Jsem poslouchal Shadowrun podcast jednomu vousatému pánovi, už... To mohl být kdokoliv. ...jsme gramaticky trošku... To mohl být kdokoliv. Počkej, a jak se poslouchá někomu? Už to čteš jako Ríša trošku. Máš pro mě. A teďka už jsem se úplně ztratil. Zde jsme kam, za reference na Red Dwarf. Čímají ty pasní fakt? Tryskový katata. Já bych řekl, že to byly trysková kaťata. Jo, kaťata. Aha, to dává daleko větší smysl. Než katata. No, protože v Shadowrunu katata může být buví co, že? To může být slajsovací software. To může být slajsovací mainframe, který má kadenci 300 katat za vteřinu, že? Jo, kurva, no jo. Já jsem si říkal, ty vole. Ale, jak jsme vnitřek? Skvělý, ale to má originální nápad, má jen dvě drobné vady. Já si myslím, že to je jako druh meče. Je to jako katata. Jako katana, ale... Katana. Tak ber. Katano. Totiž katana, která má samopal přidělený na sobě. Je to vidět? Možná jste si mysleli... My tři nekoukáme, že my tam vidíme v podstatě velice dobře. Možná jste si mysleli, že Eledians neumí psát, nikoliv. Matyáš neumí číst. Jako, to je neprůstřelná logika. Promiň. Jo, ne, ano. Cože? To uvidíme, jak seš neprůstřelný. Čete, my teď vypínáme chat. Aby jste nám nespoilovali, jako se krásně, co jsme za postavy. Můžete nás pomlouvat, ale... A zapneme ho. Abyste nám to nevyspoilovali, tak jsme si vás vypli. Na konci hry. Takže teď Martin, už to ukázal do kamery. Ti to ukázal kamery. Zásadní poznámka, jako že třeba nejsme slyšet, nebo měl přes sebe, tak nám to prosím ti řekni. Děkuju. Můžu, jo? Jo. Jako novej gameplay, tady máme. Zdar.
Zdar. Zdar. To je skvělé, jak jste ukázali nám, vole. Já jsem taky trošku viděl. Ježiši Kriste. A Matyáš ani nemusí ukazovat, protože jste chytrý, jak to přijdete sami. Já jsem šerif. Oh. Hele, podle mě Matyáš je šerif. No, nejlepší. Opravdu? Nejlepší. Ne. Já myslím, že ne. To má nevěřit. El Sheriffo. Supí sam. El Sheriffo. Sam supák. Tedy. Je supák. No, můžeš tři karty. Moje jméno. Máš pět. Moje jméno. Co? Je José Delgado. To je ten ze Zora. Ještě jednou, prosím tě, jsi trošku opilej. José. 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 Moje jméno. Je José Delgado. José Delgado. Ve svém tahu. Ano. Můžu odhodit z ruky. Můžu odhodit z ruky. Ano. Jednu kartu s modrým okrajem. A líznout si dvě karty z lízacího balíčku. S jiným okrajem. Cool jak cip. Tuto schopnost můžu použít maximálně dvakrát za kolo. To jsi nemyslel s prdelem, ne? Ne, to je jednou, víš, jako, ale... Ne, dvakrát. No, to je hodně ústí, to je dobré. Což je skvělé, protože si líznu dvě karty a když jedna z nich je modrá, tak máš můžu udělat znovu. Když máš dvě, tak máš čtyři, že jo? To je dobrý. Já jsem Suzy Lafayette. Zase? Já jsem Suzy Lafayette. Znova? A ne, poprvý. Já jsi furt ženský? Mě to baví. Zeptal bych se Freuda, co to znamená. My jsme podle mě breakrytou deskovkou, jak tam hrál tu nerdku. Tu influencerku, myslíš? Aaaa, Vitre, to zlomili. To byl coming out. Přesně. Kdybyste to nevěděli, tak já jsem na muže. Jaký jako je ženský, ekvivalent jména Aleš? A já nepiju, protože já ráda lížu. Když mi dojdou karty, tak já lížu karty. A lížu do nekonečna, dokud nemám žádný karty. Takže já prostě, když mám vulkanika, tak vás klidně všechny prolížu. Já nepiju, ale ráda lížu. No. Takže vlastně Pedro... jsem na ženy, teď mi to došlo. Teď jsem na chlapu. To jsou ale dva hodiny coming outy za sebou. Nevím, jestli... Jsem transgender, ale jsem gay, vole. Transgender gay prostě. Nevím, jestli existuje, ale... Dobrý, já si myslím, že určitě. Já jsem... Já nevím, supí sám. Opět jsem dám. Supák? Že smrtí. Jasně. Voucher sám. Nikoli je některý hráč vyrazen ze hry, což budu vlastně dřív. Jo, to je hustý. Předpokládám, že tě není slyšet, a co? Kdykoliv je nějaký hráč vyřazen ze hry, což asi budu první já, vezme si do ruky všechny karty tohoto hráče. Mm-hmm. Tak si nevímeš nic. Jakože chápeš, voucher, jakože sup, chápeš, má to promyšlení. Jasně, to znamená, že když třeba zabiješ, já nevím, náhodou Ríšu, tak si vezmeš všechny karty, které měl zrovna v ruce. Je to přesně tak. Perfektní. Čistě náhodou. Nebo třeba tady jaká náhodou Martina. Ale Matyáše ne, protože nejsem bandita. Přesně to. Já jsem Pedro Ramirez, jsem přijel z pole. Z Polska. Ty vole. Z Polska. Já jsem přijel z pole. Mám koníka a kravku tam mám. Kravku. Mám tam kravku, no. Mám malou kravku. Jsem ochot. To mluvíš o ženě, nebo? No, ne. Je to napadne, že to jsem řekl, OK, pak je to. A mě říkají, dáš se ze mě prdel. Takhle ti říkají, jo? Já, tak to je úspěch. Takže ty vole, tak já se jmenuji Greg Digger. No. A dělají si ze mě všichni prdel. Grave Digger, vole, já. Čus. No a jenomže já jsem Grave Digger. Ano. Takže jo. Já jsem hrobař. Mm-hmm. Mládí jsem se učil hrobařem. Mm-hmm. Jezdíš s trakařem! S hrabáče ten brok. S trakařem. Každopádně, když někdo z vás zebne, tak já z toho mám dvě karty. Máš? To jsou kámoši, ne? No to byste dobrý kámoši. Ne, on je pohřbí a ty je vykopeš.
Se šápnem, ne? Fakt jo, já dělám té práci pro mě, ty jsi nějaký jenom tady... Jako šerif si myslím, že s tímhle se bude muset něco udělat. Ne, to je tohle, v pohodě, tohle, šéfe. Jako nemůžu přijít na to co, ale něco na tom není legální. Ty jsi naštěstí možná legální. Říkejte mi prosím vás Gregu, jo? Ne, Gregu, jasně. Grejve, dobře. Ne, vole, Gregu říkám. No, pardon. No. Dikus. A děláš takový to, že za dva stříbrňáky to jako podkopeš o tu jednu fítu jako níž, aby jako ti tam ty smrdí nevykopávali. Občas to očičko přivřu. To byl Jidášus. Co? Jo, ale... Jidášus. To se pak dělalo v Británii. Jižný. Já jsem šoušet tady Piotra z centra města. No, my jsme spolu na tu kravku. Ty píčo. Jsi vidět taky, tak? Ty jsi skolák. Jsem jsi jaká Jacek. Já mu buču kravku. Jsem jsi jaká Jacek, ale kamarádi ve sklepě mi říkají Willy the Kid. Jo, ve sklepě. Bože. Jsme ještě ani nezačali hrát. S Petrem máme společně. Napadlo 3 cm od toho bílého kurevství. A to je fucking v polští, řečete! No. To je všecko. Tak hraješ. Můžu hrát libovolný počet. My jsme všichni. Bang, libovolný počet. Pojď, ale pičo. Počet libovolný. Počet libovolný. Respekt. Jsme se nekorektní. Ne, právě ne, to na Twitch mluví. To je ale skvělý. Takový joke na polštině miliardář od toho trestu. Já myslím, že musíme jednou udělat stream, kde pojedeme jenom tohle. A nebudem hrát bank, ale třeba pic nebo něco. Jdem na to. Let's the party begin. Já bych chtěl nějak, takže začínám s pěti kartama, pardon, díky. Nejčastěji hrál roleplayovo radar, jestli vám to... Já jsem to vlastně. Já bych chtěl, aby radar měl jako kdyby stand-up. Vlastně nedělal nic jiného, než roleplayoval. A my budeme dělat jako takový to sitcomový publikum. Tak teďka se zasmějte všichni, prosím. Děkuji. Tak pojď, šerife. Kurva, ješ tady. To šerife. Špiuka. Dobře. Tak jo, tak vy všichni víte, kdo je. Neukazuj mi ty karty. Já jsem na spáse. My nevíme, kdo je kdo, my víme, kdo jsi ty. Hovno, my víme, kdo jsi ty, no. Já jsem mluvil na těch. Jako pořád karty sami, vole. Já takhle. Líbí se četu polština? Já jsem si to myslel. Dobré. Že rozmáváme už jen po polsku? Jo. Ok, tak já vyložím si tady Remington. To by bylo trapné, kdyby... Si myslíš, jako, že těma velkýma zbraněma někoho, jako co? Trapné, kdyby šerif neměl dochočku, že? Jo no. Kurva Remington. Připrav nůž. Kurva nůž. Trapné, kdyby... Kurva nůž. Nůž na kurvě teda. Kurva se někdo hnítě a já vás pobodám, píčo. Hnítě se a já pobodám. Hnítě se a já kudla, píčo. A mluváme se všem polským divákům. Spoluobčanům. I původním Polákům. Já ne. Tak to. A tím je moje kolo pryč. Tak já teda budu hrát. A zahraju si Pony Express, zahraju si Bibli. Máme to Pony Express. Tomu si něco přečtu. A mně se tady ten pán s těma nožema a s těma zbraněma vůbec nelíbí. Takže já si do něj takhle střelím bang. Bang bang. Into the roof. Nice. Tak ty končíš. No jo. Tak jako je to trošku takový jako ortel smrti je mě. No jo. Vidíme. Dva si beru. Teď už jdu ty do kamery. Jo, můžeme. Slečna, nevím, jestli si uvědomujete, že sedíte přímo vedle mě, vole. No uvědomuju, protože to je střílení. Tohle je moje, čete. Tohle je moje stou. Já nevím, jestli tam jsem viděl. Tam to vidíte, tak to máme náhle. Já musím být Jacek. Tady. Jacek. Tam máš náhle jak, Aleši. Já to vidím, ale je to pěkně na hovno. Ne, ty jsi na hovno. To je máma je na hovno, ale. Máma tvojí mámy na hovno. To je nevadí. Blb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 l
občané původní. Že jsem házet i já nebo ne? Ne, ty ne. Já tam nevidím. Já tam nevidím. Tvoje kamarádi, ty vole. Odhoď bank nebo přijdi. Je daleko, 30 minut, 30. Fakt vidím takhle blbě, jo? Jenom se sedm biskru. Ohroď bank? Hoď si koskou. Ty jsi hodil indiány? Ohroď bank. Jak to nechci kazit, ale tak... já nechci kazit. Nebo si vyhoď život. Říkáš to, buď ohroď bank, nebo si... Spadle ti karta pod stůl. Ne, já jsem zůsobil. Ale v tom případě, přátelé, já asi musím... Asi ubrat život, ano. To je moje, vole. Debil. To je moje. Někde uber život. Skurvené indiány. Maty, jedeš? Jak svým, ty vole. Máš benga nebo máš benga? Pardon, já už jsem si odečetl život. Moje vzdálenost je o jedna menší, kdyby nás náhodou tady bylo třeba 20. Jsi se velká ty z milých hry, nebo? Zároveň je moje... Počkej, ještě hraju. No to vím, ale co bych dělal hodno, ne? Dám benga tebe. Na mě jo. No tak jo, no, všimejte si vedle, každýho no. Toho kola, jo. Teď jde po něm von, předtím šel po něm někdo jiný. Jezdíte domů. Takže to funguje. To jsou podstatě to funguje. To jsou v podstatě šachy. To je. Jo. Čau. Tak jo. Nemůžeš, Mustang jakoby dělá i tu paniku, ti vzdaluje. Bohužel. Čau. Tvoje vzdálenost od hráčů defaultní. Tvoje Aleš to hraje skoro stejně dobře jako Warhammer. Warhammer to taky hraje takhle dobře. Vole, teď abych se šel celým druhým. Abych se šel celým druhým. Já jsem se uvědomil, promiň. Teď, jo, seš půjdele. Děkuju. A dej mi ten pen. Nejdo prdele. Můžete hrát. A blbl. Já jdu si na pole s kravkou. Zrát na mít nebo ne? Kravka. Hele, a dotaz, já mám teda 4 karty, což já jsem jenom chtěl říct. Což je dobrý, jako si voucher. Jo. Jo. Jestli lízneš, no. Jakoby až na konci tvýho kola musíš dorovnat. Jako voucher jsem si chtěl říct, že... Výborně. Kromě toho, že beru ty věci po těch mrtvých lidech, tak já mám takové jakoby vidění do budoucna. Já vím, tady lidi chcípnou nejrychleji. Vidím tady dva. Který to jsou? První z nich je tady Ferrero Rocher. Vole, kdo mi bude vončit kravku? Na Suzy ani nekoukej. Krovku. A druhý je tady ta Suzy, exitovaná kráva. Na Suzy ani nekoukej. Just saying, jak by řekli nepůvodní obyvatelé. Nepůvodní obyvatelé Polska. Tak já si takhle vyložím tady ty tři děti, jo? Přesně tak. To můžu odběru. Tak, a teď. Ano? Protože mám rád. No? Ty máš všechny vždycky rád. No, ale i tvoje reinkarnace předchozích tvrdí. Já bych jenom, asi jste si ušimli, že my tady máme s Radarem takový beef. Reinkarnace. S Jackem. S Jackem, vole. A je tak jako jedno, co jsme, prostě se jako my máme rádi, ale Jackek. Nemáme rádi. Tak přemýšlím, jestli dá ten duel s tebou. Je to moč, ale je to práce upřímná. Ne. Jeho nesmyslím, to musí skončit. Ne, vole, tak jo. Já... Jo, no. Ne. Nesmíš, že dáme jeden druhého odešleme na tu hoš camping. To je maďarský, vole. A uvidíme, jo. A já... Nebo dej Martinovi. Až to mám dělat? Teď musíš dát bank. Martino, jestli máš. Tam tohle pivo, máš bank? Spíš ne. Tak si odeber život. Odeber si život. Ne, 9, já bych taky ještě klidně jednu pivo jsme spolu. A já bych ještě než, já jednoho panáka. Já musím mít si nakonec. Proto chtěl, Marek, to jsi ho ty? A přesto, že jsem tě teďka bral o život, tak přesto ho všem teďka vrátím, co vy na to? Já mám ne, počkej, Beer, to je můj, to jsem jenom já? To jsi jenom ty, co děláš? Ale bylo to prohlášení veliký a všichni byli děční, ano. Vidíte, já to myslel dobře. To není salon. Ne, promiň, že jsem Valčer a Jack, ale já si Valčer nevím, jak se jmenuje kurva sám. A ty jsi jako, slyšel jsi o Ježíšovi? No jo. Ty jsi jako by trošku takové jako downgrade láda z Ježíška. Já vám si pomůžu. Ne, já jsem zapomněl, pardon, pomůžu jenom sobě. Tady máte to víno. Ježíš, sorry, to je voda, ty vole. Ale víno mám jenom já vyčůrat, ty. Tak si přijdej život, vole. No nic, já ho nepotřebuji, já jsem ho ještě vzít. To je Ježíš. Ztratil, vracím pivečko a jsem spokojený. A beru neberu si nic. Piješ pivo. Jsem spokojený a piju pivo. A rade jdeš. Piješ pivo. Svoje. A to piješ. A ty máš tady tři sklenice. A panáka s tomu nalde nebo ne? Jo. Tyhle jsou moje. Tak vylej toho panáka. Tak vylej toho panáka, dal si pivo. Já? No, zahrál si pivo, chlastáš panáka. A vylej znamená vylejt. Ne, jakože vylej do sebe. Ano, do sebe vylej. Vylej do sebe, ano. Vlej teda. To se taky dalo říct. A co? Vlej do. Jako celý, no. No, tohle je docela velký. Jako je to trošku lampička. Jo, to pivo. Počkej, no počkej. Je to trošku lampička. Je to taková malá lampička. Malá lampička. Buďme féroví. Jo, je to pravda.
Máme ještě pivo? Jo, jo. Taky lampičky. Pivo máme. Pivo. Aj, a, já jsem jí už ukázal lampičky. Jsou jasně. Stačí. Ty krávu. Jo, to tak je. Jasně, no dobře. A poděkuji. My man. Jestli je to poslední Volker a pak se otvírá tamhle ta mrzka, tak... A já jsem tam toho Volkera našel, vole. Nevím. A jsou tam tři druhy toho Volkera. On i Volker, i mrzka. Co se slepej, no. Nevím, co ti já to řeknu. Já, nebo možná si byl v jenom ne, počkejte, buď, já bych chtěl si, že tady pána Polskýho. Jacka? Jacek. Zkouštní pán Jacek. Jacek z Čistokové? Já budu s dovolením střílel do Ryši. Ne, fakt? No, fakov. A ještě do tebe dám Springfield. Aha, musíš tomu zadat ještě jednu kartu. Jednu kartu. To bylo také zbalu. Ah, jo. To udělal všechno čest, no tak nic, no. A to je Všonsko. Všonsko? Všonsko, tak já začnu tím, že potáhnu Hainun. Hainun. Sparatoria. Přestřelka. Každý hraje dva bengy. Každý. Děkuju, Aleši. Každý hraje dva bengy. Teď tam něco dramatického. Spoj. Každý hráč můžu zahrát, může ve svém kole zahrát. Trvalo mu to moc dlouho. Jo. Ano, tomu se říká drama, vole. Já tomu rozumím. No, tak. To je prostě... Nabij si nůž. Nejseš od fochu, je to vidět prostě. No. Tak jo. Takže, já si rovnou... Neukazuj mi ty karty! Začnu... Tak na nich neču. To je těžký, já tady mám takhle periferní vidění, kurva. Fukuj na mě. Ale to si... právě na tebe koukal a viděl jsem to. Zapni si tu nový vidění. Já protože jsem, chose, tak tady odhodím tuhle šofil. Další kulerovci, ty vole. Broken píče. Beru si dvě karty. jasně. A tady jako chose je z Avenger, jo. Ne, jako chose je modrý čurák. I'm blue dead. Vůbec nezní rasisticky, jsem v pohodě. Modrá je dobrá. Už je to tak? Neber mi ten Pony Express, ty čupko. No. Hadej, co se stane. No, tak si to vezmu. Nezbuď no. Ti ten Pony Express. Nevěděl, kam to hodit, ne? Hadej, co se stane. Jsi 4, 5. A to škoda žvejkali, ne? Jo, 4. Ty šerif. Ne, jsi šerif, máš 5, že jo? Ne, ty máš 4 životy. Já jsem si už jeden sunul. V tom případě ještě kromě Remingtona, který mám připravený. Se schovám za barel. Jsi nějaký připosraný, ne, kámo? Já jsem ready. Já budu dělat ten barel. Ready za barelem. Go. Že mohu? Yeah. Mohu los šerifos, vole? Pojď. Dobře, nabiju si Bibli. Co si přečetl? Nabiješ si Bibli. Bibli. Okay. Bibli si Bibli. Já si nabij Bibli, já to asi chci vědět. Nabijím si Bibli. Já kdyby jako to bylo hodno, tak já si tady ten express vezmu zpátky. Ty jsi mrtka. Počkej, že si to budem brát a nikdy netrikne. A jsem do tebe bank. Do mě? Jo, samozřejmě. No já jsem zapomněl, ty jsi vlastně tenhle zima. Dobré. Čili máš barel, vole? Nedrž hubu. Hraješ. Já si beru. To je pravda, počkej, ale já nevím, jak se hrál. Kdyby někdo střílí jako bank a funguje to i na kitling nebo jako houfnici, tak můžu otočit vrchní kartu a když je to srdcová, tak je to jako vedle. No. Jo, takhle. Vem si tu kartu. Otoč tu vrchní nejdřív. Takže nic. Zahazuju. Máš si 25%. Může, dvě karty, pomožku, pojď. Pojď se toho, pojď samé. On mi vzal kartu, ty vole. Mně se brali kravku. Kravku? Kravku ti vzali v prdeli. Krava je v prdeli. Původní obchodané. Původní. Jak se jmenovala? Nevím, to jsem zapomněl. A myslíš každý ráno? Na co? Možná myslím. Jo, na tu kravku, jo. Ne, já jsem to... Ne, to se nestalo. Na nestalo se to. Občany. Ne, to se ne... Amerického kontinentu. Jo, no tak to občany tam zbožil. Jasně. Tak strašně špatně. Každý ráno myslím na původní občanky hlavně toho kontinentu. No, včetu už to je. No. Máte bank? Mám bank. Jo. Na koho jdeš? Ty máš bank? Dal si bank? Bank nebo život? Jo, indiáni. Já nemám nic. No tak se jdeš za život. Tak život. Já tady dávám banka. Já si beru život. OK. Počkej. No to jsem si už vzal. Jo, drž hubu, vole. Jo. Za tebe, do kida. Ty vole, Billy do kida, už je skoro mrtvý. Mně se zdá, že tuhle hru jenom jako vrát. Pomoc, dávám ty životy. Tak co, jdem, pojď. Šerife, pomoc. Šerif dohrál.
Ne, já jsem hrál, ještě hrál. Už jsi se ještě půl hrál. Celý stůl jinde, jako doslova. Bacha, vylivá pivo. Nemůžeš na šerifa volat. To za prvý. Nemůžeš na šerifa. Ale šerif nemůže do vězení. To je posrat. Ani minulou hru, ani tuhle. A kdyby jsme hráli třetí hru, tak ani. Máš na životu. Hej, dej to na Billyho. Věřte. Protože když on umře, tak se ti to vrátí do ruky. Co to je teda Billyho? Co tě vyplatí? No. Hotovo? Já si jenom s dovolením zkontroluju. Jestli se to úplně nevymklo a jestli je chat v pohodě. Jestli to v pohodě? Zčekni to. Okay. A když tak je tam pozby rovnou. Mně se líbí, jak to Matěj. Jak to využil. Kryptofašistický žvás, ty vole. Může si Aleš, Matyáš a Radar posloužit. Špičko život. Je od srdce, ano, to přesně tak to bylo. Můžeš, brouku. Já můžu, no, jo. Beru si dva. Vůbec. My jsme tady ty životy dali takhle, abyste je viděli, čete právě. Akorát je vidíte, to je trošku nevýhoda. Děkujeme Terore za 5 předplatných první úrovně pro komunitu, díky moc a vítejte tady všichni, kdo jste to zapli, jo. Hele, to je vězení. Jo, já bych klidně toho Vildrikida zabil. Ty Piotr, prosím tě. Piotr mě hodil do věšení. Má jeden život. Počkej, to je bylo takový věc. Přátelé, já mám tady tohleto. Poláci umírají poslední. Střílim. Zatím tak nevypadá. Nevím právě. Střílim po kom chci. Poláci jsou po... No, to je blbý. A já se přiznám, že... Tak Marcin. Já doteď nevím, kdo je šerif. Marcin. Já ty si děláš prdel. Jakoby, je tady... Já jsem šerif. Já nevím, je tady pár takových indicí, kde by mohl být šerif. A přesto... A přesto to není všechno jasné. Přesto nevíme všichni. Děkujeme za 3-měsíční resap na 20 měsíc. Používám tuhle tu svůj úžasnou pepperbox, přátelé. Ano. Krásný. Box. Ano. Dobrý, dobrý. Mankato. Ale. Obok. Ty jsi třeba na. Jo. Tak já obok. No, přijel to, dobrý. No to jo, no. A máš ještě Benga? Ne, ale mám dostavník. Beru si dvě. A je zvíře. A Bank, No jo, pojď mi. Je pjordele. Tak ukaž. No já nemůžu ani... No ale jako ukaž, co máš, vole. Jsi mrtvej, takže ukaž, co jsi byl. To je překvapko, ty píčo. Tada, co máš v ruce? A ty si lízni dvě karty a ty si lízni. Já jsem si dvě karty. Ty jsi měl prázdnou ruku. No. Ty si bereš na jeho karty. To nefunguje. Já jsem s ním začal. To je moje. Neruku, to jsem tam dával, že jo. Ty si bereš karty tohoto hráče, to jsou jeho karty. Ne, všechny karty, to je cool. Prostě vykope všechny ten equip, co na sobě má. Tak jsem dobrý, pokračuj. I skrýš. Tak já jdu domů. Mačku na pojď, promiň. Tak jo. Klasický Polák, měl toho hodně. Je mu hodně. Už jenom bylo 250 let. Tak se aktivuju čutoru. Ty ne, ti tako zmiňovat nálas. Jo, hi noon. Teď to přijde. Il dottore. Doktor. Aha, jo, můžem si vylečit. Pozdě na dané. Když přijde doktor do hry. Mě je smutno teďka, to jsem neměl, vy. Hráč. Neměl, no. Já se zabíjel. Nebo hráči s nejmenším aktuálním počtem životů. Asi jeden život. Takže Grave se pohybuje. A já tady fixnu trošku, ale dám tady... Já mu tady obnovím, protože... Grave, přidáš, máš život víc. A můžeme pokračovat. A Grave, by the way, tak mimochodem, Grave, měl jsi na konci kola svýho dvě karty v ruce? Ne, tři. A tři, což je pořádku, mám tři. Teď jsi zdojíloval, takže jednu si zahoď. Aha. True. V tom případě jedu do prdla. Jedem dál, Šerif. Takže to je High Noon. Mhm. Hi noon, hello. Hello. Proto je radar namakanej na málevnou zeleninu z Polska. Z Pionska. Šlonska? Kurva. Ona není úplně kvalitní, ne, ta zelenina z Polska. No takhle, ono prý záleží, že pro Poláci ty svůj jako kvalitní si nechávají pro sebe a tu nekvalitní vyvážíme. My tu kvalitní vyvážíme a koukáme špatná zemecká ze široký karty. Jo, přesně. Dá se tady něco pít a jíst, ne? Tak pojď, šerifo. No. Okay, já zahazuju modrou kartu a beru si dvě další. Ty. Je ptáček, ty.
Na mě můžeš střílet, jo, bacha. Pivo. Tak mu najdete, jo, už ho má, dobrý. Pivo. Potovo? Do dna, do dna, do dna, do dna. To nemůže vypít do dna, ne, tady to mám lampu. Já dopiju, dopiju potom. Ale bude zní lampa, bo. Dopiju, nebojte. Lampička. A teď jak ty jsi, kolik máš karet? Jedna. To je totiž jako jsem jižní joke, to je interní joke. To je jak skoury krok za krokem. To nemůžete chápat, to nemůžete chápat. To nemůžete chápat. Jo, jo, jeho po. Víš, co se stane s Pony Expressem, když ti ho vezmu. Nech mi ho. A ty mi ho vezmeš zpátky. No, tak jo. A já už ti ho nemám jak vzít. Abych že mi ho zničíš. Nemůžu si ho vzít. Že mi ho zničíš, no. No, gratuluju. A to je My Little Pony Express, ty spousta. Na druhou stranu, ale... Někdo nám tady prokop, buben. Aby jsme se jako kamarádili. Aby jsme se udobřili. Ano. Tak mi dáš pivo. Ne, tak dám hokynářství. Okej. Okay. Mhm. Jsi druhej po mně. My jsme se udobřili, tak jdeme nakupovat a já si vezmu všechno dřív před tebou. Abych tě mohl zabít. Budem shopovat a budeš mít pět možností na rozdíl třeba od něj, že jo? Čtyři, všenom. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jasně. Tak jo. Takže, máme tady whisky, to znamená, že když... Počkej, vezmu si dvě karty. To je nebezpečná karta, to běž dvakrát. Počkej, proč si vem kartu a ráj? Počkej, jo, to znamená dva životy, že si líznu dvě karty a... Ne, zahodíš ještě další kartu a dostaneš dva životy. Zahodím. Ano, zahodíš, no. Tohle je plus jedna. A proč to není stejný, to škrtnutý? Ne, protože to je zahození z ruky. Jo, když jakoby je to škrtnutý, tak ničíš. Jo, to je ničení. No, to je ničení karty na stole. Roztrhnout, vole, nebo... No, v podstatě. Tak jo, takže zahodím dvě karty a beru si dva životy. Hmm. Nebo zahodím dvě karty a vezmu si kartu a... Od jakýhokoliv hráče. A od jakýhokoliv hráče, jasně, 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 jasně. Ketling dáváš do všech kromě sebe. Jasně, a hokynářství je skvělý, vole, kdybych si vzal. A pak je tam ketbelů. No, já si myslím, že úplně v nejideálnějším případě... Kde to? Bych si... Hele, já můžu ale jednu modrou proměnit na dva životy. Dvě karty. No jednu modrou, protože si líznu dvě karty, jednou no modrou, to jednu modrou odhodím, vezmu si dvě karty a pak dvě karty zahodím, abych si dal dva životy. Takže vlastně whisky mi jakoby synergizuje. Prostě jsi broken píča, rozumíme. Tak to jo, ne, díky. No, ale taková tak představka, vezmu... že už to docela svištělo, víš, a najednou pět karet a teď. A ty svištíš, ty vole. Hele, já si vezmu... Ketling. Ale ne, to je překvápko. Hokejářství je tohle? Jo. Počkej, co je tohle? Ne, ketbelou je možná lepší. Ne, to mi nejde, já jsem toho fakt tak náročný kucí. Neříkej mu, co se má brát, vole. A on ne se mnou, vole. Tak, dál. Jseš ready? Já jsem fakt nechtěl, dál. Matej, to bude jaký popík. Jo, počkej. Mám mít čtyři karty mám, a kdybych zahodil dvě, tak si můžu vzít dva životy, což nemůžu. Takže jsem dál. Já si líznu dvě. Počkej, promiň, poslední věc. Ano. Vydávám, že to nejde, hodím ti nůž do ksichtu. Hodíš mi kudlu? Hele, rada. Van Skornado, rada. No, já zahodím mebly a líznu si kartu. A potom si líznu jednu a líznu si druhou. Japier dole, co jsou to za karty tohleto? Může se hrát na streamu poker? Určitě, já jsem streamoval poker. To si všichni všimli. Já jsem streamoval poker. Já jsem na streamu vyhrál co 6 zlarů. Ne, já jsem chtěl Radar. Pro mě, já jsem chtěl jenom říct, že Radar už je mrtvej. To není zase, jak, nebo jako, že to je potřeba, aby všichni věděli, ne? Víte, je to nutný říct, že... Radara zabili. My tady furt sedí z nějakýho důvodu, a nejprve tady je. Zabili Radara. A držte hubu a dejte vedle. Ketling, všichni vedle. Všichni jsou prdeli. Manká to, nazdar. Počkej, po pořadě, kurva. Hele, někdo se snaží dopít destiny, jo? Jo, ale tohle se musíš nejdřív aktivovat. To není všechno, ani všechno. Já čekám, ještě tady to se dáme hrát. Počkej, ty jsi to tam házel? Já jsem neházel nikam nic. Ty jsi mrtvej, že? Já jsem mrtvej. Ty máš recht, já jsem to zahrál, potom jsem čurák. A potom ještě bank na šerifa. Já piju dele. Dobrý, jedeš. Super. Já jsem v tom taky ztrácel, to tady sedím. Hodíme si. Počkej, proč promiň, už jsem to zahrál. Už jsem to zahrál, do prdele. Okej, další kolo. Jedem. Já bych chtěl jenom scénit. Pět. Ne, dneska už ti smrt neskazí kariéru. To je jako, já bych chtěl scénit háčko takhle. Já bych chtěl scénit háčku z trpaslíka, to Laca to nenávidí. Tak pojďme se všichni dohodnout, že ho zabijem. Smrt už neskazí kariéru jako dřív. Jo. Tak jo, co tam máme? Počkej, co tam máme nejdřív? Ale holi udrží jenom jeden holi. Indiány, pak tady máme pivo, což je přidat život, pak je tady, misnout, ale musíš se aktivovat na jedno kolo, pak je tam volkanik, což znamená, kolik bangů chceš za kolo na vzdálenost 1 a bang.
A bereš 4. Jsi na řadě. To jsi mluvil na mě. Ne, to jsi mluvil na diváky, ale to je to easy peasy, tam je to máš bank. Ne, já jsem dal bacha na činného trpaslíka. Já jsem si jenom tříkrát, jedno si jenom tříkrát. Si můžu vzít, protože máme ten, jasně. Hlavně si nebyl tu pistoli, to je jedna z tu pistoli. Vždycky chci prostě pistoli. Ne, teď tu máš, tu famo máš. Už jsi si vzal, už jsi si vzal. Nevzal si ji, vole. No, Matyáš, a ty? Jo, no, ne, teď se chvíli. Hlavně, že všem do toho kecáš, kurva. Já do toho všem kecám. Indiáni, všichni. Bang. Clash of the Stars za chvilku, stavíte. Bang. Ty fuck, hejzl jsem Ladislav. Máš bank, Ríšo? Samozřejmě, že mám bank, ty vole, jsem čurák. To máš bank? Jsem čurák, já si beru život. Právně. To nebylo osobní. Vězení na Martina a bank na šerifa. To mi vyjasnilo spoustu věcí. To jako doteď nebylo jasný. Bank na šerifa. Dobře. To je tak, když se bají svožere. Můžem? Jo, já otáčím nějakou kartu, viď? Tak ty vole, zase, tak já zase nechci vyhrát úplně easy mode do píči, máš tam skurvený barel. Kurva, jo, já si ani... Už jako 25, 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
a nehraju. Ty si lízneš, počkej, jestli to zrušíš ne, nebo to se nezruším. Ty, takže tak se nic, pak nic, tak jdem dál. Tak jdete dál. Skvělý, super. Rišo, pojď. Rišo, jedeš. A ty žvaj, tak ty sudám, vole, sráčím. Tak jo. Abych si to pamatoval. Já bych, ale, když už jsi... To nevím, jestli bude fungovat, ale můžeš to uvidíval. Tak říkáš, já jsem bude plízeně. Pokus dobrý. Ne. Hodin, na mě to... Ty krávo, pány gurmán. No konečně, kucí, co pán na to? Co, hele, co? A pivečko, mám plno, no píči. Ježiš, to je skvělý, děkuji. Pijete, ne? O, tak to já vám, všichni já, pijeme. Co nějaký... Já ne, protože mám plno. Nějaký čukání. Taky ne. Co to je? Teď jsem čistý whisky udělal takzvané kive. To je takový blend. A to je, jo, jo, takový vlastně blend. Sorry. Label 5, to zní strašně. Je to hrozný. To ale, ta vyblitá barva, ty vole, je to hrozný. Je jedno, je to, vypilu, podívejte to se na to logo. Chyť je to úplně je špatně. Je to celý špatně, no. Dej si to. Dobrou chuť. Hej, u Vietnamce jako, co chceš. Label 5, ty vole. To jsi taky, bys měl říct původního obyvatele. Asi je. Větnamu debila. No Větnamu debila. Ale Rektime si vezmu dvě. To tak těžký to není. Ne, to zahodíš dvě a dáte jednomu. Ne, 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 zahodíš tuhle, zahodíš... ještě jednu kartu, a lízneš, jednu... Si, lízneš si a někdo ne. Si lízne kartu. Ne, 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 a ne, on jednomu kartu vezme. Jo, jednomu kartu ukradne. Takže co? Ať mu napovídá jeden z vás, prosím. Zahodíš dvě karty a jednu kartu vezmeš někomu dalšímu. Tak, pořádku, a můžeš vybrat, jakou chci. Ano. Ukaždý tak si děkuju mockrát za to ukazovat nebudu, 15 tady ze stolu nebo si vymeš náhodně z rukou ukazovat. A protože jsi daleko a já blbě vidím načet, tak se strašně bojím, že jsem tě přečetl blbě. A jestli jo, tak se omlouvám. Stalifax 92. Stalifax. Já mám Braille. Dobrý, chápeš? Jsem v pohodě. Já jsem se u toho málem ublejbl. Šerife, jedeš. Taky máš to někdo napsal? Kobele, ublejbl. To je super slovo. Ta ohnivá voda má nějakou divnou vinetu. Ublejbl, to je skvělý. Ta ohnivá voda má nějakou divnou vinetu. Já vás miluju vás. To je skvělý. Jáčku, jsi frér. By the way, na Stokorcový les jděte podívat. Stokorcovry. Hraju tam Magic the Gathering. Když jste se podívat na Stokorcovry les. Stokorcovry les je můj nový oblíbený kvěč. Když ho dohrál? Ano, pane. Takže hraju já. Děkuji. Tak jo, beru si, počkej, High Noon. High Noon, jo. Vysoké poledne. Poledne vysoké. To je šok. Pro mě je to třeba šok. Šitá fantasma. Oh, jo. Město duchů. Což je karta, kterou bychom měli nějak zahrát jako poslední, nebo co podle ne, těch? Ne. Hovno, hovno, hovno. Rada jde zpátky. Pořádku. Jo, na jedno kolo. And I'm back in yes. The game. Já jsem speciálně rád. Já taky. Lízneš si tři karty. Jste si toho fakt nikdo nevšim? Reálně. Čeho? Že vypadáš jako krokodýl Dundee. Já jsem před váma všema jsem vzal ten balík, vzal jsem tu kartu, našel jsem ji a dal jsem ji navrch balíčku. A dal jsem ji tam a věděl jsem teda, že mi dramaturgicky přišlo dobrý, kdyby teď se radar vrátil do hry. Mě se strašně líbí. Nikdo z vás to nechce. Mě se strašně líbí. Reálně fucking ne. Si děláte ale pozor, nikdo ne. Z vás, čete kurva.
Ale mně se, mně se líbí, jak Laco flexí, že zvládnul udělat strašně tajně něco. No ale před partou lidí, který mají 12 promile. No, ty jsi neuvěřitelný. Jsi vlastně. Můj respekt stoupnul ty vole o asi minus 20. Já jsem hlavně rád, že u toho nic nevylil. Pozor, ale pojďme si teda přečíst tu kartu celou, protože to není tak jednoduchý. To je frajer. Postavy vyřazené ze hry se na jeden tah vracejí do hry. Takže to je Ríša, i když jakoby není napíši to do mrtvej, to taky bude se jim. No to je. Nezkušej to. Líznou si tři karty místo dvou na začátku svého tahu. Během svého tahu nemohou umřít. Pardon, mě to jako bouchne. To je šuškanda, to je u nás v Texasu, ale šerif je debil. Šerif je, ale ještě nechceme. Na konci svého tahu jsou opět vyřazeny. To mi stačí, abych zabil Ryšu. Možná ne. Možná jo. A to přijde v zápětí. Dobře, začínám já svoje kolo. Tady jsou dva balíčky. Co přechcal kalící partu a Matyho se samolepkou metřel. No. Což mi připomíná na Matyho. Co tam máš, vole? Jsi krávo. Barem, barem, že jo, a já to nezapomněl. Barem, že není furt zapomněl, tak jsem se vedl tady, vole. Funguje to? Ne. Máš pravdu, je to jedno. Spod toho balíčku nemá být město duchů, ale já pravé doufám, pole. Já že vás to baví, jako. Tak já si vyhodím sombrero, spotřebuju čutoru, Ježišmarja. To bude zítra, co zítra natáčí, že si to můžeš říct? Točený v ulici. No tak. To se ztratí. To je pohodě. A ještě mám tu visku v ruce. Kolik to máš karet? Tři. A na stole nic. Všechny jsou stejné. Jmena nás, já jsem sorry, já to chvilku nebyl. Všechny jsou stejné. To prakticky stejné. Vyber si. Prakticky stejné. Raz, dva, tři, počkej, ty si tamhle, ty máš, kolik máš životů, kolik máš životů? Tři, to je málo, střílej. Čtyři. Tři, dost. Tři, čtyři a... Čtyři. Dvě. Ale životy, nic nepočul. Čtyři. Kolik máš životů? Vůbec nevím. 27! Dvě. Ty nevím, jaký mám říct číslo. Radar, víš? Ještě nedáme, když se nezasmál. Aleši. No, promiň. Vem mi tu kartu, no. Bank. Jo, bank, no tak nemám. Jo, Že jsi škrál. Jo, dobrý, tak beru to. Dobrý? Co jdeš měl, beru to. Mogu? Mogeš. Mogeš. Mogul. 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 A já si jdu v rychlosti... Tak já si líznu dvě. Omluvit. Vybli. A počkej, to nikam neodchází, protože to je důležité. Tak takže dělej, já jsem ti totiž lhal, nemám všechny karty stejný, mám tam Vulkanika debile. A jeden bank, kterýho jsem si vzal z okynářství, by the way. Čuráku. Radím prás. Druhý bank máš Baril Kokote. Aha, onek není na stole. Jak mu ještě blásko mě poradil. Třetí bank. Ne. To je čurák. A výborně, kam je tam, počkej, to je všechno. Máš barel, vole. No teď bude použil, ale to bylo dobrý, teď bylo dobrý. Já hraju, jo hraješ, no. To už jsou asi čtyři životy, které jsem... To je lásky. Ještě nechoď. Ještě nechoď. Zap ho! Mně se líbí, jak píše Allianz. Padla čtvrtina Jacka. Už se blížím. Tak bank na tebe. Tak tentokrát... Mrdloby na tebe. Nic. Banku. Máš posledního byla? Žiješ nebo ne? To jsem dal, že můžu teď bude hrát ještě. Ne, počkej, já jsem měl, mě se aktivovalo tohle, Ne, ne, neaktivoval, to si dál teďka. Jo? Ne, jo, hrál se teďka. Já jsem to zavíral! Ještě jsi to vyložil jako čurák takhle, já jsem ti to opravil, pamatuju si to. Kam jdeš, Maty? Jsem vykcel. Dobyl další. Co, kde? Už je konec? Jo, vyhráli jsme, pane. Jak to? To jsme nevyhráli. To jsme kurva nevyhráli. Byl si Já to věděl, hned na začátku se zprozradil. Je to velká nevýhoda. Tak to stěhneme ještě jednu, ne? To je to má rychlá. To dáme rychlá. Si ještě jednu. No. Cože? Ne, počkej, necháme rozhodnout chat. Čo, tak chcete ještě jednu? Čete. To je blbá otázka tohleto, to je fakt blbá otázka. Já mám blbý otázka. A třetí máme jít ještě musíš. Čo, tak ještě jednu? Nepůjdem do sebe už na... Ne, jenom já... Cože? Co? Cože? Pojď spolupracovat, uděláme to takhle, čete, chcete. Co? Chcete? Prosím, chcete další hru, jasně. Chcete jí tak, jako byla první hra, to znamená, vy si hádáte, kdo jsme.
A nebo jako druhá hra, to znamená, vy vidíte, kdo jsme. A my ne. To už není blbá otázka. Jen to nesmíte první... říkat, to je všechno. První je jedničky a to je od teď, to znamená, skvěle se ještě nepočítá a potom dál už hádám, že jo. A dvojka je, že chcete spíš tu druhou variantu, to znamená, že uvidíte, co jsme a víte, jak hrajem. Jedničky, dvojky, pojďte, jo. A co, od kolika streamuješ zítra? Od 9. Vypadá to, že chtějí hádat. Máš, ale od 7 prej, tam píšu. Vypadá to, že chtějí hádat. Jedna. Super. Tak jo. Co to znamená, že chtějí jedna? Nechtějí vědět, kdo jsme. A chtějí hádat, kdo jsme. Chtějí být jako... Takže, Martine, připravíš zase, prosím, tu... Tu anketku? Anketu. Díky moc. Tankečko. Budeme hrát ještě jednu hru? A budeme hrát po tvým, protože chce chat, chce tvůj style. Dobře. Zamíchám Heinun zatím. Zamíchej. Já si myslím, že to je jakoby... Jo, oni to dělají proto, protože je umlčíme. Oni nemají rádi, když jako na ní nereagují. Že nám nemůžou radílkovat. No počkej, takhle bychom je právě umlčil. Ne. Ne, pravdě ne. Já chci sázet. Gamba is strong. Okay. Tady jsou hráči, kteří po půl hodině hry neví, kdo je šerif. Takže na to jako řešit skrytý karty. Ale to jedno, vyhráli jsme s tím stejně. No to... Asi vyhráli, to se nějak jako na mě to bylo. Ne, to jsem jenom vyhrál. To nebylo vůbec na tebe, to bylo jenom, že to není důležitý, kdo ví a nebo neví. Korona. Evidentně, teď si třeba ne, a co když to bylo v zvě strany? Jako, já takhle jenom jako... Co dobu jsem to viděl a jenom jsem... To je mazaný jak svině. Já už sice nevidím ani... Takže já dám zase pryč, co jsme hráli. To nevadí. Já... Tak. A ještě předtím... Ještě předtím co? Ty jsi hrál toho Gringa nebo nehrál? Jo, myslím, že jo. Ještě předtím bych chtěl vědět. No. Od chatu. Ano. Co se netýká. Čepřeme to udělat. Jo, čete. Kdo si myslíte, že je... Pardon. Mě to upadla mi židle, no, to se stává. Nejnabrdanější. To znamená... Aleš je jedna, jako... Matyáš dva, Radar tři, Ríša čtyři, Nerad ty vole. Martin 5 a já 6. Takže podle mě Martin... celá tohle ta hra je... 4, to jsem já. Ne, ale hovno, vole, celá tohle hra je prostě skupená, protože pět, Martin... Čtyři. Martin je ten typ, vole, co je nachcený jak debil, čtyři. Ale není to na něm vidět. Martin. A že jo, vole? Ne. Jo, ne? No. Samozřejmě. 7. No. 2. Bude, teď mě prokouknu. 4. Hele, já jsem asi vyhrál. No. Ty jo, no. Tak když tak, kdyby ještě někdo chtěl chálky, jo? To je tak vidět? Hafry, kdyby někdo chtěl pojít urhon. Tak vidíš, že jsem nechcený. Dejte mi 8 baget do tržky. Já, je tady takový hint. Malej, který tě prozradil. Já jsem normálně takhle. By the way, kurva, ten bulevár. Kulevár. Sponzortujte nás. To by bylo fakt fajn. To je žrem to pořád. Tyva, a počkej, to tak není. To tak není. Já myslím, že to taky je. Ne, to Bulvár. Někoho znám, jo takhle, No, jakoby jo, znám. No tak, tak to pořeš. Tak to řeším. Hele, já byl... Tak jo, protože jsme původně v té první hře tam měli anketu, tak jsem teď zařídil, aby to opravdu byla sázecí předpověď. Takže to je přesně to, co se bude dít teď. Jsi skvělý, jak hrabáš na opravdu. Nerozbrečel jsi Martina, našeho technika. Cože? Jako šerif, víš, jako, hej ty píču. Jo, přesně. Fakt si to musel. Jsi se využil toho posledního zbytku. Já tam teďka slyším ten zvuk, že z toho vestinu. Takový ten, když jdou na ten duel. Tak jo. A můžeme to rozdávat, nebo zamíchaný? No, tak super, já se nemůžeme. Rozdáváme. Potřebujeme zjistit, kde je šerif, aby jsme mohli začít. Všechno je tam, všechno je tam i postavy. No, dokávaj jsem nedostal 17 bengů, ale jako od 3 lidí za sebou. To tě baví, dostal 17 bengů. Je to skvělý, já to nemůžu. Bengů. Neměl jsi mi věřit, vole, jsem ti nelhal. Dalhal. Ale já jsem si měl věřit. To reálně... On to hraje stejně jako Shadowrun. Ne, to reálně vůbec nic nezměnilo, Aleši. No pořád. Vůbec nic, vole. Jsi neměl žádný zazvání z ruky? Nebo... Píčo, vole. Hovno. Ajajaj. Matyáš je šerif. Matyáš je šerif. Už zase je šerif. Šerif. Jejda, juchajda. Ale jak poznáme, kdo je šerif teda? Kdo začne první nadávat, vole? Šerif je dobré, jim nebaví. Ne, ale kávo, ale tak... Jo, to mi dlužíš. To mi dlužíš. Jakože z milý... Zítra je... Jo, děkuji. Aleši. Dankeschön. Ty
Ty kráso, to je dobrý fousáč. Dobrý kozy. What? Ten fousáč má dobrý kozy. Má skvělý kozy. Skvělý ty vole. Jak ta Helenka Fimbengerová. No. To jsi slyšel, ne? Nevím. Jak se jí ptali jako na té olympiádě, jak je spokojená s tou svojí novou kůrou. Ona říká, jako, hele, je to super, hážu to prostě jakoby mnohem dál než kdykoliv předtím. Jenom mě trošku mě sere, že tady pod nosem takhle mi jako raší takhle trošku. Ale to by mě ani nevadilo, jo, ale jako ono to takhle pod toho nosu to takhle i na tu bradu a tam taky trochu mám jako to a... A to by mi taky jako tak nesralo, ale ono to pak jde takhle dolů a pod krkem a to. A mezi kozama. A Bůh ví, kde se to zastaví. A takhle to pak jde dolů. A to už mi trochu vadí, no a okolo čuráka to je úplně zarostlý. To je skvělý. To je skvělý. Ale to důležitý docela, ale nevadí. Možná jsem chtěl, že dostaneme. Matěj Šerif. Budeme, že jsem slyšel dva od Márek. Je to prostě jenom je to skvělý. Jako fest. A nejlepší je, pane doktore, já mám pocit, že tohle brnění. A když jste rytíř. Tady máš dvě karty, které si bereš. Jo, tady mám dvě karty, které si beru. Dám tu tatárku. Jako fakt si mě zaúkoloval, zraním tatárku. Kdo je Vice, typuje chat. Hele, a musíme začít rychle hrát, protože zatím nemají podle čeho typovat. To ten za A a za B v necelých před 11 to musíme končit kvůli technikovi. Jo, no jasně, ano. Takže pojďme být rychlý. Takhle hra bude velmi rychlá, protože jsem opět... Tak pojďme se spojit a všichni zabít Ríšu. Já jsem tohle. Takže v rychlosti řekneme si postavy. Jdem. Postavy. Jeden, kdo je první? Šerif? Je kde? Já jsem zase šerif. Aha. A mé jméno je Apache Kid. Mm. Jsem indián. Mm. Já můžu, já jsem indián. To je pravda. V tom případě je vole na srdci, tohle je moje. Můžu říct Ivor. A na mě nemají vliv žádný kárový karty. Ty káre. Před kára, to je píča? Píča. Dobrý. Žádný píča karty na mě nemají. A tady jdeš. Já? Jo. To já jsem jdem proti teďka, aha. Protože pro mě to důležitý. Aby to bylo okořeněný trošku, tak jdeme proti směru hodinových ručiček. Ano, jsem ano, Kit Carlson. Já se podívám na vrchní tři karty z balíčku a dvě si nechám a dál nevím, co bych tomu řekl. Okay, cool. Ríšo, můžeš mluvit, i když jsi téměř mrtvej už v prvním kole. Ne, to není pravda, já jsem Bele Star. Oh. Jsi Maďar, to je skvělý. Ne, já jsem holka a chtěla bych vám říct, že mě úplně nezajímá, co máte jako vyložený před sebou. Protože na mě to nemá efekt. Shit, to je dobrý. Nemá to na mě efekt. To dost dobrý. Nemá to na mě. Takže snažte se, jak chcete, ale... Já vyložím párky. Tak to máš jeden život, co? A jak bude, Čtyři, pane. Ty krása. Vadí ti to, co? Však. Jsi, já jsem šedý v Biblii. Je potřeba ho rychle zabít. To mám ráda, kluci v uniformách. Martina, když půjdeš se mnou, ukážeš ti svůj odsne. Já? No, jsem... Nehrál někdo Pata Brennena? Ne. Já jsem hrál Mata Brennena, to je jeho brácha. Je to brácha? Je to nejsi hra. Místo dvou karet rozlízacího balíčku si můžete vzít jednu kartu ze stolu. Okay. Cože? Promiň. Já, a to jsme možná hráli teda. Jo, to je můj Keanu Reeves. To je tvůj Keanu Reeves. Tak si ještě můžeš vybrat jinou, místo toho jinou. To ne? Jedno. Dobrý, je ti to jedno. Laco. Já jsem to, ty píčo, kunda, brdka, čak, venka. Ve svém tahu, kurva. Se může rozhodnout ztratit jeden fucking život. A místo toho slíznou dvě karty, jedem, kurva, hrajem. A jsme se dohodli, že budeme roleplayovat. A jeho... To roleplayuje, vole! A jo. A jeho já role... budu méně žvát. Můžeš to hrát trochu, prosím. A jeho budu role... méně žvát. Jeho role je, že vyhraje, když jako první nás zabanuje na Twitchi. Je to tak. Je to tak. Dobrý den, dámo a pánové. Já měřkej štístko. Oj! Je to takzvaný Lucky Duke. Těší mě. Ne. Prosím, ne. Já musím příště taky pít. Lucky Duke, vole. Lucky Duke, vole. Já na to mrdám, vole. Proč jsem vůbec chodil, vej? Na tohle jsem se nepřihlásil. Co kde? Tady jídlo. Kurva. Lucky Duke, vole. Lucky Duke.
Já jsem Happy Frank, vole. Jo, to má Happy Meal, vole. Já nepiju, takže už jsem dost... Já už jsem zapomněl říct, co dělám vlastně. Jsem ožral jako Já pačkejte, vždycky, když si lížu, tak si vezmu vrchní dvě karty, vyberu si z nich jednu. A nefunguje to jako na to lízání na začátku. Já už nic neříkám. A rozumíme si. Lucky Charm, ale nefunguje to na lízání. Rozumím. To nemusíš být ani ožral, já bys se tomuhle smál podle mě. Lucky Charm, ale nefunguje to na lízání. Krávo. Je strašný kombo. To musíš využít, Aleši. Hrajte, hrajte, hrajte. Já vím, že, jakoby předmět téhle hry je jako vyhnout se tomu vyspal, ale můžu se prosím napít tohle nejde. Tohle nejde vydržet. Bereš Maty jenom tři, prosím tě. Dělej label fakt. Že máš tři životy max. Já mám čtyři. No, ne, ne, ale jako ale já jsem ten šerif. Počet karet se bere podle toho. Ale já jsem šerif. Když máš pět karet jako šerif, pět životů, tak se bereš pět karet. Bereš se jakoby karty se bere na tak to se hrál špatně minulý. To jsem Brad Broďák. Dobře. Tak jo, a co bereš karty? No. Kurva, jsem si kolik? Čtyři, že jo? Riviera Kid. Ježiš, já miluji tu hudbu, co mám tady. To je soundtrack ze... Počkej, ale pozor, to je... Ne, to je soundtrack ze SnowRunnera, vole. Ale fakt, znáš SnowRunnera? Známe. To hraješ? No jasně. Můžeš tě vzít jako hosta na stream a zahraješ SnowRunnera? Můžeš, já budu to hodně vtipný. Co to je? Je to tak zábavný? Je to nejvíc. Počkej, je to to, jak jezdíš pomalu po sněhu s těmi všakým, ale je to strašně nejvíc. Já jsem třeba hrál to s Tomem, naším technikem. A on to třeba jako celou dobu, já jsem, on má řidičák, já ne, že jo, já to hrál, on kurva no pindě, kam to jako, já jsem vždycky jako někde zapatřil omelem a tak byl to fakt tipný. Jo, je to jako by hlavně, to nechápu, jako moc nehnou tu ruku, tak to bylo. Tak farming simulátor, farming simulátor, tak nechápu. Já jsem to viděl na streamu, u Rika teda, a hrál jsem to potom jakoby real, když jsme točili v české televizi, když jsme na to dělali recenze, tak jsem to hrál. A jsem tam napsal já. Jak nepřišel jsem na to prostě. Jsem napsal já, abyste to hráli, to jsem scénář, lepší. Není to rychlý, není to zajímavý, vole, když jdu A nebo jdu B, jakoby jedeš prostě po nějaký silnici. Strašně zajímavý. A potom když kousek pojedeš, tak zapadneš, vole, a to je ještě větší nuda. Ty jsi čet, co on napsal, to je to stralo? Já za to bohužel dostávám zaplaceno, no. Máte všichni karty nebo ne? Máte všichni karty? Ano. Ty jsi na já bych si vzal. Čet hlasuje, kdo je Vajc. S dovolením si prosím můžeš rozkliknout Martina tady, abychom to viděli, to neumíš, viď? Kdo je více? Počkej, co se děje? Kdo si bere karty? Ne, to necháme, necháme. Ale hlasujte, kdo je Vajc. Ideálně Ríša, vezmi si čtyři karty. Jo, ty si vezmi karty, jsme vyřešili. A kdo tam je? 80% na Lacu. Ano. Co? Mám grey level. 20, 9% radar. Hej, jako co máte za problém? A to jsme nezačali hrát ještě. Co to je, to není vůbec žádný read, podle mě. A co je to za anketa? Hele, ale to je za procenta? Vice? Oni kde je Vice? Aha, oni sázejí na to, kdo je Vice. A tak všechno ostatní je takový... Ale to je fakt jako gamble, protože jsme nezačali hrát. Začíná hrát už. To je hodně Vice. Jdeme hrát. Začínáme Vajsem už první. Proč? Jak se na to přišli, jak se na to jako přišli? Ty vole, ta cholera. Il Dottore. Uj, Il Dottore. Hráč... Ne, počkej, ne, první kolo netlačíš Hainon. Ale jo, ne? Klidně. Tak jo, klidně. Já jsem se na to ptal. Jo, to stalo jsem. Hráč nebo hráči s nejmenším počtem životů si přidá jeden život. Nice. Má tady někdo méně než máme 4? Všichni máme plno, kámo, začali jsme hru. Ne. Počkej. Začali jsme hru. No nic jsme začali, nemůže být nikdo méně. Nemůžeš se dívat na základ. Přes maximum se obnoví, jasně. Já myslel třeba přidat, kde by tam bylo, tak si můžu přidat. Obnoví, není Baldur's Gate tohle. Znamená, že bych musel ztratit. Já jsem se chvíli řekl, že bych stopnul stream. Jako, že jsem byl takový za kousek. Jako, jestli to je až takhle daleko, vole. Stream je docela dost dobrý analytický maskus. Už jsi to vyložil tohle? Ano, pane. Hej, ten jména si rozložený. Vyložil tohle. Co jsi vyložil? Ne, já jsem... Já jsem ještě nehrál, a ty jsi vyložil tohle. Já teď začínám hrát, vole. Co to je za blbost? Kámo, ještě vole, nehrál. Nikdo ještě nehrál, vole. No, to je to zvláštní. Vidíte, jak jsou agresivní. Vole. Čurák, vole. To je kokot, vole.
A tohle to vychází jaký den? Každý druhý pondělí by mělo. To je všedrý den, ne? Úterý. Počkej, nebo co? Jo, tři. Podcast, tři fotři, každý. Já jsem tak rád, že mě tady někdo chápe, vole. Jo, jako, ale mluvím jako Yoda. Já myslel, kdy vychází tenhle díl. Ne. Kdy máš vychází na YouTube. Ten, jo, já jsem si líznul dvě. Tak proč to těm lidem na YouTube budu říkat, ty vole, když už to tam vidí? Hraj, vole. Dobře. Já jsem si vyložil barel. Což je problém. To je jeho signature move. To je má achilová pata. A Chutoru si tady čas. Až tady vytáhnu sombrero. Víš, co je nejhorší? Daleko můžeš dát před sebe. Karabinu. Píšo, dva fotři, dobrý podcast. Už jsme to řešili. No to je proti tobě. Nebudeme se s tím srát, Maty, ne. Bank. Dobrou chuť. Šerefech je... Bank do šerifa. Takže náš, jakoby se zkrali, protože ví a je to zmrt. Pro vás dva, jakože vám dal... Já si myslím. Máš to chlapa po zále. Sledujete to, jo? Poprosím o ticho teď. Poprvé. Kde? Myslím si, že ve svém životě... Ježišmarja, počkej. Používám správně barel. To je čurák. Yeah! Matěj! Tak jdeme, jdeme. Už dostal jdeš. Spadl? Laco. Ty jsi cílil na šerifa, jo? Dvě karty. Divný. Je to podezřelý. Je to třetí hra a po třetí cílil. Nevím, jakou má roli, ale mám trošku nějaký tušení. Nebude to vás. Víme, kdo je šerif? Já. Nevíme. Odmlouvám se všem, co na mě vsadil. Já nevím, jak to zjistit. Což myslím, že bylo přesně třeba 3% lidí. Blbý. Tak jo. No. Blbý. Dvě. To už nezachrání. Já ztratím jeden život a beru si dvě karty. Jo. Což je? Jsi teda dobrý. Special a bullet. Kdo tím pádem byl jen takhle. Co to je toto, dvě karty? Whisky, co to dělá? To je moje gusto. Ne. Bez whisky mám to psů. Co to dělá? Ruky se dvě karty a dám to dva životy. Kdyby můj táta byl by tužil mnohem díl, když se ve skle leskne whisky, tak má barva do vás. Whisky, Miláčci. Dobře. To z vás? Odkud to je do prdele, odkud to je? Jo, ty vole, to jsou vám těmen. Kámo, běž na hambu, vole. S tím jsem vyřešil můj problém. Bank na tebe. To really, jako jo. To je legit, to je legit. A to je pravidlech, Tak. Kamaráde, jako, opravdu, chodíš po tenkým ledě. Já se takhle beru. No, nebo tenký, jako hodně. Ríšo, jako už je to zahraný, ale do budoucna. Ty karty jako nepůsobej. Ale že Hemer Květa Fialová zvyše. Já jsem říkal tady uníst. Ale že Hemer Květa Fialová chudích je... Radarovo charisma je takový vtahující. Vole, cože? Menanasy, ty kurva. Díky Menanasy. Cením, hodně cením. Tohle nevyjde na YouTube nikdy. Takže co děláš? No. Já mám napad. No sláva. Sláva. Ne, ale ty mě fakt sereš. Duel. Bank. Máš bank? Klidu, kamaráde. Skrý. Já ne. On se potřebuje dvojit karet. Dobře. Tak to byl neprůstřelý. Tak se hraje to taky ústý. A co cením hodně? Co to bylo za smysl? Že se hraje taky, aby se vodilo o dva. No. No visku teda, no. Počkej, Počkej, takže ty jsi postral... Ne, on zhrál duel. Ty jsi postral duel. Hodně záměrně. Hodně cením. Mm-hmm. Proč? Počkej, promiň. Aby jsi vybil byl bank, aha. Já mám visku. Takže si umím boholit. Cože? No počkejme si po těch panáce, ale vyhýlit za dva životy. Takže ty jsi schválně ztratil život, aby si mohl použít visku, co znamená ztratit dvě karty a dostat dva životy, aby si mohl napít. Mm-hmm. To je extrémně komplikovaný na alkoholika, to nechápu. No. Zkušený, jo. Ale jsou za to dvě whisky. No, ty chápu, a on se to, může dvakrát zaspokovat, že ta motivace je jiná. No jasně, že ta motivace je víc. Ale Laco. A už se počítá fakt za dva. Já si nadám na další. Hraju, jo. Mrtku. Label number five. Label. Je to tak.
Pošli to sem, pošli to sem. Já to ochutnám. Hraješ se, Ríšo? Ano. Martin už hrál. Já vím, já si vyberu, tady taky vyžiru tohleto. Ty král. A vyscelím. Což znamená, že počkej. Šanky, čau, čau, děkujeme za 20. Mám skvíš? Takže moje vzdálenost od všech hráčů je větší o jeden. Jasný. Takže ty, pokud nemáš plus one, tak na mě nemůžeš. Zatím. To samý Martin. A pak mám tady železný... Ne, oni tobě nemůžou furt, protože nefungují modrý karty. Jejich, vole, nezapomíná to. Tohle. Moje, jo, máš pravdu. Moje ženská to umí. Jo, jo, takže jsem prostě v cajku. Úplně jsi nemůžete, úplně v cajku. Nemůžete nic. Nemůžou nic. Tím pádem ale, když mám bank a nic jinýho, no. Nemusíš to hrát. Tak si na nikoho nevystřelím. Takže ne, ty můžeš, bacha. Jakoby to je takový to, že to si to skrýš schováš, ale to pak jako vykoukneš a střílíš. Ne, ne, jenže. Indiáni. Já střílet nebudu. Nechceš, no nemusíš. Uje, a dobře. Takže Vajs. Děkujeme moc Čangalare za 29 měsíců a chtěl bych se zeptat, může nám Aleš hodit ještě Arizona? Aleš je hodit Arizona. Arizona? To je pravých mužů zóna. Jaký trápu? Já už nevím. Já jsem ten muzikál hrál. Dáme si ten, který dáme, ještě dáme, nemůžeš nám sem dát. Náznamení po kroku. Střílí rovnou od boku. Můžeš nám dát Arizony? Co ráda prstí. Počkej, já nejdu. Sedme na to, pojď. Já nejdu lyrics, ale nejdu lyrics. Jo, pojď lyrics a dáme si to všichni, vole. Jo, počkej, tady musí být Shima's Blown to Seven. Gentlemani pravou pěstí, Rubianu pravý pěstí, ve znamení pokroku, střílí rovnou od boku. Respekt. Krásný. Ježiš miluju, okamžitě dostáváme celý lyrics. Tak jde. Cením. 3, 4. Arizona, Arizona, to je pravý mužů zóna. Karty šustí, kulky bzučí, krávy tu nevručí. Cítím se v té pohodě, jako ryba ve vodě. Arizonských mužů plémě, chová se tam vědravně. Gentlemani ranou pěstí. Gentlemani ranou pěstí. Hrubianu ranou pěstí. Ve znamení pokroku. Střílí rovnou od boku. Easy. A stačilo na to jenom 8 piv. A 20 milionů panáků. Dobrý, to hraje. Já jsem úplně toho hodně. Kdyby jsme ten Shadowrun hráli s tím chlastem, to mohlo být mnoha lepší. Každý si představit, kdyby jsme ten Warhammer hráli s tím chlastem. Kdyby jsme to D&Dčko, kdyby jsme hráli Warhammer jako s chlastem, tak to nedohrajeme podle mě. To si nejde. Ale já furt, no, to je jedno. Co? Nic, já musím zabít Ríšu. Okay. Mám práci, promiň. Jeď pomůžu. Já se šerifem můžu. Pojď. Takže já tady vyložím tím pohodu. Co na rakvil? Poprosil bych. Cože? Cože? Haló, hrajem. Ano, kde? Ne, počkej. Get Bellu na Ríšu. Já mu můžu zničit, jakoby... Cokoliv. Tyhle ty hovna, co má tady, a i z ruky, jo? Jo. Tak si vyber. Tak já bych si zdovolený... Já bych si zrušil dva kartušema životama. Skrýš. Blbý, no. Dobrý, to je konec mýho tahu. Dobře, beru si... Jo. Tahám Hainun, jo.
Sundáš, jo? Koho sundáš? To znamená jako Arnold Schwarzenegger. Ne, jeho. Get to the chopper! Na stream je zlej. Get to the chopper! Pojď. Sparatoria. Přestřelka. Oh. Každý hráč může ve svém kole zahrát dvě karty bank, to jsme tady měli vždycky. Ale přemýšlel jsem o tom, vždy to dám znova. V každém kole. Přemýšlel jsem o tom. Dobře, beru si dvě karty. Dávám si to druhý paňáka, co jsem měl dát čete, jo? Hele, poctivej. Vyhrám Stensna, beru si čutoru, zahazuju čutoru, abych si doplnil život a beru si teda ještě půl panáka. Malinkýho půl panáka. Laco, vytáhni flašu. Malinkýho půl panáka, ne protože bych si mohl dovolit pít, to nemůžu. Ale jenom abych ochutnal, co je ten Label 5. Já jsem to ochutnal. Jo, tohle. Label number 5. A není to až tak špatný, je to tak Label number 5. Já nejsem úplně vyskař teda. Ale ty vole, jako mě se hodně špatná vodka obarvená na žluto. Ale mě přijde skvělý, jak tam někdo píše, že by se to mělo pasat. Mini. To nesejtím teda. Já to ty vole, děláš si prdel. To je mini. To není mini, vole. To je normálně plnej velký panák, ty debile. Pojďme zpívat, kluci, pojďme zpívat. Pane učiteli, zaspíváme si. Tak jako, Ríšo, dohrám tu hru. A... No s nagalštěním, ne, na chvilku. Asi doběžíš. Ne. To ještě zmonetizujeme, to je spadná. Vážený, asi poběžím. Na. Dobře, to znamená, v Label 5. Label 5. Hello, počkej, kurva, to se nějaká tady vole jako řád, chápeš? Kultura tady, kurva. Kdo z vás hrál jakýkoliv gamebooky? Ano, já. Tady, pane. Takže všecky. Jakýkoliv. Já jsem hrál Krysus Nenes Oceli. Co to je? To neznáte. A to je všechno? Ne, a všechny takový ty normální. Jaký? No ty Livingstone and Jackson. OK. Krysus Nervy a Oceli? Krysus Nervy a Oceli, tam nešlo chcípnout, to bylo nejlepší. Nerozumím, ještě jednou. Tam nešlo chcípnout. Krysus Nervy a Oceli. Nešlo chcípnout. Krysus Nervy a Oceli. Vole, kurva. Krysus Oceli, vole. Krysus Nervy a Oceli, vole. Nerez, vole. Děkuju. Jde do prdela, vole. Tak minule. Dej si tady. Ukaž? Kam jdeš? A jsou ještě nějaký papej. Sedni si tady, pojď tady si můžu sedět, jasně, jo. Jasně, pojď sám. To jsi hodnej. No, já jsem label 5. Abych si liznul ruku, abych si směl rád. Label. Kámo, sedni si tam, kde jsi seděl celou dobu. Jo, vidím, budbálně, to je prostě zlatý kluk. Je to tak. Zlatý kluk, Ježíš, opravdu. Tady si mám čtvrtý, je super. Mhm. Ty jsi hrál co, Aleši? Ty vole, to je pro... Já se pamatuju ty jména. Já jména vypouštím. Já teď jsem na řadě a já ještě přemýšlím o jedné jediné věci. Můžeme to udělat. Můžeme to udělat, co to znamená? Můžete to udělat? Jo, takhle. Ty víš, co se chystám zahrát? Ne, já myslím, že něco úplně jiného. Ty jsi nemluvil vůbec o těch věcech. Já jsem ti říkal, na streamu ne? Já říkal, ale ty vole, za subgoal by to možná stálo. Za 200 sebů. Domyslete si co. Ale bude to Radar s Matyášem. Lone Wolfa jsem říkal já. Label 5 je dietní chyba. Okay, já hrál jste někdo ty garanty stejné. To bylo všechno. Tak jsem hrál asi 4 gamebooky, já nevím jaký už. Cože? Udělal jsi něco? Udělal jsem věci, ale jako málo. Matyáši, udělal jsi tomu životě něco? Jsme nevyhnutelně došli do té chvíle, kde už nemůžeme hrát dál. Ne, jedem. Jeden a dost. A dost. Totální rozpad. Ne, vole, hrajem. To nevíme všichni přes sebe. Já si tady dopiju. Ne, Matyáš hraje. Hrál jsi ty, Matyáš? Já jsem dohrál. Matyáš dohrál. Vy jste pozadu, ty vole. A my se netočíme na druhou stranu. Ne, můžeme hrát, zatímco zvládáme. Matyáši, hraj. A potom Laca, vole. Matyáši, bang, vole. Cože? Bang do ríši. Jo. Dynamit udělá bum. Dynamit rozpozí dům. Dynamit. Ty dáš, to prošlo. Ne, dynamit tam nebyl, protože nebyl srdcový. Jdeš. Jeď. Dynamit se zahodil jako při pokusu o srdcovou kartu. To mi vůbec nevadí, víš, že? Jsi tam přijel život, ne? Ne, vole, máš 3. Jsi se na tu skurvenou tekstu kvůli tomu. Miluju mimochodem, co tam napsala na G24 a to je Label. Label 5 vypadá jako dietní chyba. Marel, já bez debat, opravdu. Hledí!
je tak špatně. Tvoje vzdálenost od všech hráčů je o menší o jedna, tyhle všechny vás vidí. Tak ten zase byl. Dávám si za život, vezmu si dvě kartičky. Cože? Tada! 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 Pivo, beru si zpátky. Pana, pane, a ty ještě nedopil ten předtím. To se ještě nedopil ten předtím. Máš toho a dalšího pana. Ne, to jsem dopil. Dopil si? Dopil jsem, já jsem to říkal a chat to ví, že jsem říkal pivu. Čete. Jednička lže, dvojka říká pravdu. A jeden, vole. Měl mít dva. Jo, dva? Měl mít dva, protože pil whisky. Ano. Jednička lže, jednička lže. Jednička lže. Já myslím, že je to jasný. Jseš nalitej, Laco, jseš moc nalitej, nevypil jsem. Na čí straně jste, kurva, vole? Ne, bez prdele, ty jste. 4-3, zatím je to 4-3, pořád vyhrává jednička. Dva, jsem nelhal. 4-3, pořád vyhrává jednička, 5-3, 6-4, 6-5, 6-5, pořád vyhrává jednička. 6-5 pořád vyhrává jednička. Fakt pil? 6-6, je to vyrovnaný. 6-6, je to vyrovnaný. Kurva, a tohle se podruhý, vole. Jednička, jednička, pěš. Vyhráli. Další jednička. Je to prostě jedna, je to víc, takže ležíš, takže si dáš tohle. A, víte, potom a pak je tam ještě díl. Jeden jo, tenhle heal, který si teď udělal. Chat tě usvědčil. Je mi líto. A to je dost, ale hele, buď rád, že nepiješ label 6, vole. Jaký jsi cífotr? Never. Víte, jakoby naposledy jsem takovýhle pocit měl, když jste v korporaci, třeba jakoby na Twitchi, oni vás zabenujou, co mi napadá. Jste fakt jako jasně v právu, protože já jsem si fakt to hovno. Já vím, ale to je... Ale neuděláš vůbec ne. Vědo. Všet má vždycky pravdu, to je základní pravidlo Twitche. Udělejte Lacovi na obličej kakaovou skvrnu velikost mexického dolaru. No, já jsem velikosti mexického dolaru, když to bylo, že? Ano, správně. Proč je moje postava do píči založena na tom, že si doplňuje životy? Laco, dolej Lacovi. Laca, ano. Laca potřebuje refil. Počkej, koukej. No, ale, no. Stačí, vole! Ne, ještě. Fakt stačí! Ty čurak! Laco, uklidni se, ty vole, nedávaj mu voli. Hele, ale sorry, Laco, budeš to muset vypít. Přáníš, bro. Fakt, ale debil, ne? Ty vole, ne, je to čurák, ale prostě budeš to muset vypít, no. Jenže label 5. Ale pravidla jsou pravidla. Label 5. Je fakt debil. My jsme to nevymysleli. Hele, my jsme to pravidla nevymysleli. To ne. Ale fakt dementa, co tady čepuje, vole, to tu whisky. Už nám dochází. No, whisky. Label 5. Sorry, já jsem si teď vzpomněl, my tady hrajeme nějakou hru, že jo? Lacovi drop na euforii a začíná Petri. A my jsme u toho! Nádherný! Jdu lamičko, Glenfiddich. Měl nás už pár hrubiček, aby jsi měl. A to nejde. Kde hraje? Já furt ještě tady furt hraje, a co? Co to? To je furt jeho kolo, ty vole. Jo, to je prdeli. Už jo. Ty vole. Ale co sleduju to tentokrát? Tentokrát na to dávám pozor. Tak jo, někdo si usral. Můžeš. To jsem byl já. Počkej to. Je to tvoje, Ričo. Beru si dvě. Sorry, já tady mám video z našeho streamu, který natočil Martin a posílá nám ho a já jenom potřebuji vidět. Jo, to je Arizona, že jo? Jo, to Arizona, no jestli. Jo. Prosím vás, tak jenom abyste měli přehled o tom, jak funguje náš chat, jo. Martin, náš technik, který tady dneska sedí za mixákem, tak natočil to, jak zpíváme tu fucking Arizonu. Je to zmrt. A poslal to do společného chatu Krotitelů draků, kde jsme jakoby všichni celý ten jakoby hlavní tým. Kromě Ríši. Není tam Terka. Terka napsala. Ježišmarja. Fakt? Je to dobrý, co blbneš? Ne, to je průser, kamo. A pak napsala. Tos to nemoh nakorepetovat pořádně. A Martin napsal, nebyl čas a tím je Laco z obliga. Já si osobně myslím, že je Martin pěkný zmrt, že to takhle propálo. Protože kdyby si přišel domů, tak ona by nic nepoznala. Vůbec. Jakoby... Já jsem úplně ready. Ano.
Dobrý, já si líznu karty. Tak jo. Počkej, no, počkej, my... akordy jsme dali špatně? Něco... Tak teď začínala celý bad trip. Je to pravda, ale na si a zbytek neuvidíte, to bude jako u mě, no. Já jsem si teď nevím proč, zítra ráno hobití školku, jak Lasa stopovala, jak dlouho Matěj hraje Call of Duty. Jo, to je pravda. To je pravda, no. Pojďme to dělat, pojďme to dělat, já nemám u sebe mobil. Pojďme ne, to dělat. To je strašnému stresu. Ať nebudeme rychle, dobře. No já si myslím, že čas mám kde dát si dost, ne? Příště zpíváme. Nemáme. Pojďme. Jsme všichni naživu, musíme se fakt soustředit na to, pojďme hrát. Ano. Ta hodina utekla rychle. Hraj, kurva. Takže. Žádný pressure. Já zahraju Bibli na Ríšu. To ne, vole, to je vedle. Držu bu, aha jo, takhle. Zahraju Derringer na Ríšu. Ríša musí odejít vedle. Tak? Co mám dělat? Cílíš? Vedle nebo přišel život. Jak to? Sotva zahrál, kurva. Do píči. Ano, tam jsi takhle... Ne, taky ne. Krotitele z prostých šok. Přišel z život dál. Maty, super. Fajn. Ne, počkej, ještě jde. Jdu dál. Bej, Zerišu. Fuck. A teď už můžu, kurva. Nemůžeš. Teď jsi právě umřel. Má nula? Máš fakt nula, jo? Co seš? Ne, počkej, fair enough. Fair enough. Yeah! Fair enough, 1-1, ok. Tak co, a co seš, okay. co seš, ukáž? Jsem mrtvej a přátelé, on zabil, ten čurák, zabil holku, která se jmenovala Belle Star. To nás nesem. To je z Maďarska. Hvězdička Hvězdičková. Podpadlík, jo? Yeah! Co dostávám? Nepříjemný pro šerifa. Takže máme jasno. Nepříjemný pro šerifa. A my jsme pěkně v píči, dobře. Dostávám něco nebo ne? Ne. Jsi úplný hovno. To je celý? To je celý. Jedem dál, pojďme. Odpadíte prostě jenom zmrtvý. Vidíš čas, Radare, pojď. Máš na to 30 sekund. Dobrý. 5 sekund je pryč. Kolik máš životů někdo? 4. Cože, tak to vůbec. Vězení na Matyáši. Já nemůžu. Šerif, ty vole, každou hru. Zasvěl se tím, taky propálil. Buď pohled. Asi budeš bandita. Já bych se... Radare, hoď to na Martina, prosím. Ne, hele, upřímně, já si myslím, hoď to na Martina, že Radare. kdyby věděl, že jsem šerif, tak nezahraje na mě vězení. Já si, že ne. Zvuká, že to půlka lidí neví. Úplná náhoda. On tě nemá jenom rád z ulice. Nesouvisí s Bengem. Jak jsem to měl kurva vědět, když jsi šerif? To opravdu nevím. A takhle se z oblíka, vole. Takhle se to stalo mně. Jo, dej to mně, vole. Dělej, vole, dám. No, právně, no. Čurákovi. Tak, to bude... jsem to vylil. To bude konec mýho kola. Já hraju High Noon, takže ještě to není moje kolo, prosím. Jo, ne. Ne, mně ještě mi kolo. Sete. Sedm. Žízeň. Aha. Tak ty vole, nemůžeme chlastat tenhle. Každý hráč si ve fázi 1 svého tahu lízne pouze jednu kartu. Je takhle. Jsou jaký fáze? I mrtvý. Takže lížeme jenom jednu. Takže lížeme jenom jednu. Má to jo. Kartu. To dává smysl, že máš to nevidím. Co? Já jsem v pohodě, já jsem ve vězení, vole. OK. Jsem v lapáku. Já vykládám Mustanga, to znamená, že jsem o jednu dál od vás všech vyzmrdi. Já mám pětku. Okay. Já jdu po něm, takže mi to je jedno. Pojďme. Počkej, ty jsi fakt vajs, vole? Držubu, vole. Píčovina, vole. Držubu. Ti nevěřím ani oči. Nos. Mezi očima. Já jsem říct nos mezi očima. Nevěřím oči. Kolik je 4 plus 5? Cože? Oči? Ani hovno, to ti nevěřím, vole. Nevěřím ti ani v oči. Chceš to říct, no jsme si oči má do toho zákonu. Jdem. To je takový Alešovo rčení, to jako... Jo, kápu. A aktivuju svůj Stetson. A ty jsi Superman. Stetco? Stetco? Nevím. Hraj prostě hlavně. A... Moc rád. Mě něco vezmeš, co? Nevěříš ani v oči. Řekla si, jak pěti vědru. Dej mu kartu nějakou. Jsi vzal tohle. Karabína. Dobře. OK. A moge? Moge. Jednom jednu teda. Já miluji, promiň, pauza.
Ti nevěřím ani v oči. Řekla jsi jech pěti vědrům. Já ten kontext nechám. Ne, pěti vědrům. Bohužel. Já si beru kartu. Je to správně. Počkej. Myslím, že máme šanci vyřešit jakoby extrémně důležitou věc. Jak se skloňuje jméno pět věder? Česky. Pět vědře. To máme čas. To bych tak čekal. Tak bych čekal, že to bude pět vědrovi. Pět vědrovi, ale pět vědře. Aby to bylo český, když to považuje za jméno. Oslovujeme, voláme pět vědře. Pospícháme, jo, máme už 30 minut. Já se zraním za život. No. Střelíš do ruky prostě. Takhle uděláš jako... No, zastřelujeme na to. Ne, tohle to je za 7 životů. Ale je takový sadomaso trošku, no. A za toho Matyáše už. Ne, on je ten hrobník, on prostě se tam těší, že jo? Já byl vlastně tady dole. Já byl doštěnka. No počkej, ale to je ten, co jsi nedopil. Já jsem to sledoval. No, teď se mám ještě jednoho. Ne? Máš ještě jednoho. Takže potomhle dolejváš. Že to je mambas. Že to je mambas. Dopij a pak si dolej. A ne, pak to vypij. Sorry, to byla velká lampa. Už je tam taky, vole. Už je tam taky. To je už lampa, vole. Já jdu Label 5 Review. Dáváš tomu doufám jako Label 5 hvězd. No, co ty proč sobě neměříš svoje kolo? Co je kettlebellu? Kettlebellu je, že někomu zničíš kartu. Abych mu zničil ten barel třeba. Máš dosah? Jaký je ten dosah? Na všechno. Žubu, vole. Label 5 Classic Black is an easy and fresh dam, well balanced blend. Co tam máš tam well to tam to modrý? Dále kovlet a sombrero. Promiňte, u kovojský. Sombrero. Vysklenice minerálky, prosím. Bílevý na minerálku, prosím. To je hovno. Choice for summer day or black blend for cocktails. Počkej, jako ty mi chceš říct to, že jsi Vice? Vence Tornado. Kdyby střílil si do mě? Děkuju. To jsme připomněli extrémně. Jako dává to smysl, no. Chtěl jsi zakrýt trošku. Hokinářství. Yeah, takže to nás co? Nic. Bereš. Dobrý, klídek. Je to vidět? Jo, je. Takže máme tady, řekni, jenom přeště ty karty, prosím. Já máme tady Pugnale, ten už. Puňale. Saloon. To se kudu, to vypadá skrošně hustě. Saloon. Lečí to s hráčem. Všechny to lečí. Panák. To je všem život. Late, láce, skrytý, zářivec. Já už jsem si dostal. Pecorino Romano. Pecorino. A toto je, co to je toto? Rectime. No, zahodíš dvě, zahraješ tuhle kartu plus další kartu. A vezmeš jednou kartu ze stolu nějakou kartu. To vůbec nevypadá jako dobrý deal. Tak on má miliardu kartu totiž na druhou stranu. Miliardu? Tolik? Jo. Wow. Ber kartu, jestli mrdáš. Nemrdáš. Já bych si vzal. Tam si nůž. Já jsem se na tohle nepřipravil. Já jsem se nepřipravil, tak příště prosím vás, jo. Vezmu si tady puňále. Co si vezmeš? Jsou jahody, ne? Salony Karoly, ne? Ano, je. Tři karty, čtyři životy, tak jsi musel hrát nebudu, když si ho nevezmeš. Já ti nevěřím, ty zmrde. Jako rád nebudu, mám plno. Proč bych ho hrál? Máš plno, to je pravda. No, já si myslím. Jako, eventuálně to zahraješ, ale teď to si nemyslím, no. Já myslím, že časem jo. Já si myslím, že ne. Tak, dál. Dobře, uvidíme. Kam se ztratil ten balík? Tady. Tady. Končíš? A co kurva, sorry. Už máš tak třeba 3 minuty overtime. Ve svém tahu se může ztratit ten život, můžu to dělat víckrát za sebou? Máš tam napsaný kolik, že to je omezený? Ne. Tak ne? Tak to tak můžeš teda, tak? No píči, takže bude se kalit. No budeš kalit, no. Terezo, úřaduj. Jedině Tereza, měla bys slyšet píseň mou. Ostatní projdou, nestojí ojdou. Jen pro tu jedinou si tady být a zpívat. Já panika. Můžeme se spirit animu, že? Panika, někdo zahodí kartu, ne? Někdo zahodí kartu, ukáž. Ty zahodíš kartu. Ha, no. Tak pak chápu. Radar versus Ríše a Matyáš versus Aleš. Najednou všechno dává smysl, vole. Panika, jak, kam, jaká, cože? Vězení. This is more than I signed up for. Počkej, ale zahrál si pan... Jak jsi mrtvej, právě zahodil paniku. Zahrál.
zahrál paniku, tak musíš nejdřív někomu něco vzít. Už jsem to udělal, Martino, jsem vzal. Ale vězení, ale vězení je na mrtvýho. Zavřel jsem mrtvolu do vězení. Mrtvý, tak tady. Hovno, vole. Takový jednoduchý prostě. Ne. Já jsem tam to nejde, vole. Já jsem šerif, kurva. Rozdíl od tebe. Už kurva mi propálil. Teď hraju hrozně nenápadnou. Já jsem šerif. Ale určitě neví, kdo jsem. Vůbec. Toho zvládne, buď v klidu. Já taky doufám, že ho nezvládne. Na druhou stranu zahrál jsi to v tom prvním kole velice. Já vím, že jo. Velice. A to je všechno. Super, rada hraje. Ty hraješ, ne? Ne, já jsem si líznul, odhodil vězení a čekám už půl hodiny. Takže jsem tak... Radar nehraje, Matyáši, hraješ. Já se tady snažím. Vězení, vězení, kurva, chápeš to? Dělej něco, všechno tady odřívá se já. Něco. Hajnun. Všichni ticho. Pozor. Čita fantasma. Gorlami. U toho se i bly? Už ano. U toho se škytá, to je speciální karta. Ty škytáš, reálně škytáš. Město duchů. Hej, Ríšo, když jsi můj spirit animal, tak bys se mohl střílet do šerifa. Zase. To má být dole, střílet do šerifa. Hrát šerifa? Střílet do šerifa. Já jsem mrtvej. Zvedněte ruce, kdo je mrtvej. Počkej. Všichni, kdo jsou mrtví, každý hráč, kdo je mrtvej, zvedněte ruku. Ale všichni hráči, kdo jsou mrtví, zvedněte ruku. Děkuji. Kdo jste mrtví, udělejte krok dozadu. Dám já, jo, počkej. Ne, vy ne. Ještě dobrý. Matyáši, hraj, kurva. Bacha, máme už jako 20 minut. To znamená, postavy vyřazené ze hry se na jeden tak vracejí do hry. Hovno. Na začátku svého tahu si táhneš tři karty. Na začátku svýho tahu. Já ti pak řeknu a pak střílíš do Matyáše. Pak jes. Ne, ty jsi odpadlík, vole. Je to stejně, no už nemůže vyhrát jako odpadlík. No, střílíš do šerifa. Dobrý, gratulujem. Nejsem se na mě, ale to musím. Takže najnuješ bejt, jakoby spirit animal tohle to. Ne, ty vlastně chci být fakt kurva vypadá. Jako my už jsme se tady jako chytli prostě, no. Víš, to je takový to pod... To je ten bond. Dámy a pánové, severní... K tomu se přece nechceš odsoudit. Ale když ten nikdo jiný se nenabídnul. Já se nabízím celou dobu. Ale a ty seš prodejná kurva, ty to nezajímáš. Celou dobu. A co kdyby po streamu Martin potom odjel do Hradce, aby jsme nahrali bang, tak... A kolik? Já musím 7.30 tady tu už práci. No, takže, takže do 7.15 můžu hrát. Říkal jsi, že už jsi viděl někoho naletýho. Čili si dvě karty. Jdem. Potřebujeme jakoby do 18 minut skončit. Potřebujeme do 18 minut zabít. Tak to neodehrajeme ani tohle kolo. Znova. Co se kurva... Tohle kolo možná. Tohle to nám trvalo 20 minut, možný, co? Takže 18 je takový jako hratelný. OK. Hraj. Vy mohlo jednoho velikou trávě. Dáš to. Koukám ti na karty, nekoukám ti na karty a dáš to. Já to zároveň třeba nesnáším. Jakože zároveň je to skvělý a hrozný. Já to nesnáším třeba jenom. Já jsem jí skrůl pár RPGček, to je pravda. No. Mám tři karty, okej. Okay. Ríša, nebudu ani říkat, z jakého podkázu Martin. V tom případě... Tři fo tři. Co já, ne, vole? Tři slušný fo tři. Rektama bym zahodil. Rektál něco. Ty jsi to ale řekl si K a T, ty vole. Rektime. Ne, Martine, nestihne. Bez šance. To já ještě vím, že nemám vězení, takže možná budu na... Rekt time! Skrý, Matyáši. Okay, já jsem si to myslel... Řekni nám druhý spirit. Já jsem si to myslel fakt dlouho. Upřímně, nejsem překvapený. Já víč, ale tak je to není vidět. Neberme sombrero, jako, vole. Já jsem viděl, zahodil jsem rektál a bank a kvůli tomu si beru tvoje tohleto. Sombrero, co? Zahodil jsem rektálně a... Zahodil jsem rektálně. A kvůli tomu si beru tvoje tohleto. A to je docela skvělé. A skončilo to tím, že tě bangnu, vole. Bang, bang. Nemáš nepravdu a napište to do CVčko. Můžu? Můžeš. Rozhodně můžeš. Rozhodně pojď. Jednoznačně dělej. Tak, nalej mi panáka, náhodnou vypiju. To se fakt Let's go! Neser se s ním, fakt mu tam pošli. Pošli to Label 5. Já bych si potom nedal taky panáka, teda upřímně.
až tady po nejkladu. Ne, počkej, to nechci, to já si myslím, že to je hokynářství. Tři foci a to jsou tři foci a tři děcko. A zahraju tady, vole, Ref Karabin Hash. Laco, hraješ? To jsou tři děcky. Na zdraví, čete. Tři děcky a tři fotra. To jsou tři foci a tohle jsou, já nevím. Já vlastně potom, co Matyáš řekl, to si řekl, už nevím, co jsem. Takže, já bych rád přivolal svoje fucking americký občany. Jo! Minus jedna. Minus jedna, viď? Už víš? A co? Už víš, ty vole. Čím to kantruješ? Bangem nebo vedle? Ne, já jíš čím nekantruji. Bangem. Bangem. Jo, takhle, ty čím nekantruješ. No, on. No, já si budu Natives. Dvěčně já hraju dál. Hraje 20 minut, než nehrává. Ano. Hokynářství. Tak, výborně. Dva, tři, čtyři, pět, já si budu tohle. dělej. Tohle. Ne, jo. Já jsem mrtvej, ale beru. Ty seš... Ne, mrtvej seš mrtvej furt, to takže píče, nebereš nic. Je! Ty seš debil. Nemrtvej, živej debil. Tak jsem druhej teda. Tady máš ubrousky. Já ti děkuju. Co jsi zahodil? Děkuju. Ustaň dělat co? Bulevár! Sponzor... Bulevár! Sponzorujte nás, kurva. Peťa? Takhle hraješ. Už jo? Easy! No to ty vole! Dej mi tuhle pušku. Počkej, máš na mě dosa? Místo dvou karet z balíčku si můžete vzít jednu kartu ze stolu a vzít si ji do ruky. Já tvůj dosah mě může vlízat koule. Ty stará kundo. Čus! Prosím vás, já počkej, teda... Indiáni jsou károví! Vlastně už to hodně dávno zahraný. Fuck you! Hodně dávno zahraný. Jasně. Neříkej dvakrát. Co děláš? Počkej, co děláš? Všechno mu ničí. Konečně. Konečně. Já jsem byl celou hru ve vězení. Cílem po tobě. Počkej, komu co ničíš? Tobě ty karty vyložený. Čím co musíme ukázat, co děláš do píče? Ne, počkej, já už to chápu. Ne, ty ticket bylo dobrý, já jsem mekral. Skřížím po tobě, Aleši. Skřížím taky, počkej. Co děláš? Musíš mě ukázat a říct, co děláš. Ticket bylo dobrý, ani jedno ketbelou nebylo kárový, já jsem to čekoval. Ale jakoby ten bank, který si zahrál, ten byl kárový, takže jestli chceš po něm střílet bank, tak jako... Jsi ho zahrál, ale nefungoval. Proč nemůžu hrát kárový? Protože on má... Můžeš ho zahrát, jenom nefunguje, ale on má non-kárový. Pojďme dodržovat pravidla. Jak něco zahraješ, je to na stole. Dobře, tak střílej dlaca. A to není kárová ne, no ale protože on zahrál si károvej, on je tady připosranej, že když jsi zahrál... Jo, to má pravidla, jo, ne, připosranej. Ne, podle tvých pravidel, ty debile. Ne, počkej, tak zahraj ten károvej totiž, podle... No zahraj ten károvej, zahoď ten károvej. Už jsi to zahrál, no, teď jo, ne, no to je ten károvej, vole, máš tam v ruce károvej. V ruce károvej, no, ten jsi zahrál, ten nefungoval, no. Můžeš pokračovat. A pak jsi zahrál ještě jeden? Ne. To nemůžu do tebe. Proč se hraješ ty? A ty hru já? To mě dává. No. Já jsem dělal, jestli to je vedle, nebylo to vedle, dal jsem vedle ze svý ruky. Takže ty vole, nikdo nedává pozor. Masakr, přátelé, je to masakr. Uklidníme se, jo. Jo, pojďme. Ríša. Tak, Ríša, Ríšo, zabho. Já jsem Ríša, je mrtvej, ale není mrtvej, to se zdá, že to máme úplně health, nemáme. Z mrtvých. Vstání. Pojď. A jestli teda můžu hrát, tak prohráváme, jo, Ríšo, byl by dobrý. OK, máš dosah? Nemám, mám na jedno z těch. No, tak na Martina. Martin. Jo, fuck okay. Martin, baby. Oh, nice. Ty jsi posral? Ne. Takže vidím ti do karet. No. Skrý, jsi no tak když jsem teď vyhodil tři banky, který jste všichni viděli, no tak... Já to neviděl, Takže jsi vzal si život. Mám má dva. Výborně. V tom případě, tady máš paniku. Nádhera. A vezmu si tady od radara Winchesteru. To jsi mohl střílet do Matyáše. Ale já nemám. A kdybys to udělal naopak, vole. Jak, jo, aha. Neudělal to. Pohodě. Děkuju, Ríšo. Fakt. Jo. Let's go. Díky. Děkuju. Postal jsi nás. Nejdřív si obrát. Hrajeme to stejně jako Shadowrun. A to je jedno, že špatně. Děkuji. Fakt sorry. Tady je hra, já potřebuji vyhrát. Chápeš, ta desítka za výhru. Dobrý, máš ještě kartu, můžeš si s tou kartu něco dělat? No a vězení. Tak to, ta vězení hoď na Laca, posral tě. Prosím. Hoď to na Laca. Počkej, myslíš nějak takhle? Jo, tak přesně tak. Ty vole. Počkej. Vězení můžeš nějak kolikoliv? Ano. Až na šerifa. Můžeš. OK. Radule. Oh yeah. Ty kurva, skurva. No zahodil, protože je duch, čete. Proto jí zahodil. Sračky.
Pojď, pojď. Polsky za prvý a za druhý máme na to asi 2 minuty. Pojď, polsky za prvý. 13, vole, 13. To tohle bylo rychlý. Neighbor number 5, vole, nejvíc. Překvapili. Quattro formáže. Máš pizzu. Congratulations, ty vole. Jeden ještě je, ty vole, hele. Tady taky jsou ještě nějaký bramburky. Máme, kuci. Netlaše mě. Máme 10 minut. Ano, já mám, netlaše mě. 13. Netlaše mě. 10. 12. 10, kurva. Laca řekl 10. Ať jsme říkali do 40, mami. Bang do Martina. Dobře. Poslední život. Hustý. Máš nějaký ruce v katě? Ne, ruce v katě. Ne, to doufám, že ne. Radaraj, víš o tom, že Martin hraje s tebou? To je tak. Jo, hraju. To je tak, když blafuješ a pak si... už si za půl hodiny víme, kdo je kdo. Víme, že on je šerif, on je pomocník a my tři jsme bandáři. Ale to nevadí. Není to jednoduchá tata. Není jednoduchá. To byla extrémně dobrá hra. Kdyby jsi to neposlal na konci. Skrý. Já blafuju. Jasně. Jo, ano, to je důležitý. Abyste nepoznali, kdo jsem. To je dobře. Děkuju. Děkuju, René. Vážím si to. Můžu už hrát? Můžeš. Doktor? Ne, Sermon, nikdo nesmí hrát bank karty. Ty krávo. Ty vole. Já si tady beru. Takže Indiáni jsou čistý damage, by the way. Indiáni jsou čistý damage? A jdeme rychle, pojďme. Počkej, jo, okej. Máme další životy, máme, víme. Je to všechno, můžeme hrát všechno. Aleši, pojď. Jdem, rychle. Tady jsou dvě. Já bohužel mám tři. Title of your sex tape. kurva. Zahraju Mustanga. Všichni, kdo nemají plno, tak si dají jeden život. Ty pičo. Já mám, takže... Martina, ty máš jeden život, že jo, furt ještě. Já super, vyhnuji Martina, super, pojď. No, takže si dej panáka. Jsi mrtvej. Jo. Dej si panáka, Martina. Musíš si dát panáka, nemusíš dát panáka, si nedej život. A potom, co se mám přijde? Martin se nedává život, protože se nedává panáka. Počkej, cože? Já už jsem nebyl, nebyl řídit, takže... Aha, dobře. Takže to ti necháme, v tom, případě Indiáni, potom si všichni ubijete život. Jsou károví, takže tě mrdám. Ty jsi čupka. Já si dám, okay, mám život, za život? Tím končím. Mám, to mám Áňo. A dal jsi z panáka? Já jsem to dal potom, aby si dal panáka. Reálně vystřílel, Máš 4 životy, jo. Já jsem potřeboval, já mám 4 životy. Takže si reálně vystřílel jednoho nepřítele a dva kamaráda. Beru si dvě karty, jedeme dál. Jako, jenom, že on jako... Takhle to bylo, toužiju, beru si další 3 karty, budu rychlej, co to jde. Počkej, myslím, že máš vězení, Laco. A jako jinak ti do toho nechci kecat, jo, ale posral jsi to. Debile, máš vězení. Nemám, takže fakt. Nevím. Čet mi to určitě schválí, čet je to v pohodě, ne? Je to v pohodě. Na čí straně jste? Ale pak. Dvojka, není to v pohodě, není to v pohodě. Už je to zahraný. Není to v pohodě, už to zahraný, serem na to. A zahoď to vězení aspoň. Speedrun vězení ignoruje, přesně tak. Čete. Fajn. Pojďte žít, Danec, pojďte pustit žít. Mrtvola. Počkej, nemůžeš bank, ne? Nemůže, ty vole, diskvalifikace. Ty vole, skurvený vole majsové do píči. Ty boje bávají všechny. Na střílečku. Jsou všichni tak ožrali, že se jenom kusil osobou, ty debile. Na zase straně. Pokynáctví. Tvoje bába se posluvají, ty nebole. Teď jo, já celou dobu hraju 3 vteřiny, ty kundo. 3 vteřiny a čekám 3/4 hodiny, než vy se tady frustraci. S tím vyserete. Cítím nějakou frustraci. Je to ale pravda, on chudák. Ty bys dostavní, Ne, já si to chtěl jenom upravit, tady ten bordel, Radaré, vem si dostavník, Radaré, vole. Ne, neber si dostavník, vem si to. Vem si dostavník, krása. Ne, to je blbost. Počkej, tohle znamená, co prostě. Na kohokoliv, zánost. Je to docela dobrý, no. Já se vezmu krytej vůz. Tak. No, a co zbývá ti bank? OK. To vše? To je mrtvej. To byl radar. Tak. Ne, ty jsi hrál toho knáství přece. Ne, to hrál on, já jsem si vzal kartu, ne? Tak si to ber kartu. Já jsem nehrál hokynářství, ty jsi hrál hokynářství. Ty jsi hrál hokynářství, vole. Já jsem hrál hokynářství. Jo, 100%. Tak, zahrál bych dostavník, lízni si dvě. To fakt, co se tady děje, kurva?
Totální chaos. Totální chaos, totální. Tak. Dva roky hraje Laca krotitele draků se svojí manželkou. Tohle je poprvé, co ho vidím někoho objímat, hladit a pusinkovat. Menana si, to jsme cifoci, víš. Ale on objímal mě. Vítáme horší věci. Tak? Laco? No? Koukej nás, objím mu oba dva tady názva. A opusinkovat. Tak a mě taky. Totiž Menana spíše, že za dva roky, co hraješ D&Dčko se svojí ženou, poprvé vidí tebe objímat tak a pusinkovat. To máme kratší stávko. Tak, puňále, do šerifa. Buňále, nuž. Počkej, cože děláš? Buňále, podále, buďále. Pět minut, pojďme. Manká to. Já jdu. Los mancatos. Počkej. Jedeme dál? Je to kára? Nebyla to kára. Ne, promiň. Kdo nevzal ten skurvený barel? Smrdě, já jsem měl barel, vole. Tak. Já nemám nic. Rvačka. Co to dělá? Zahoďte všichni kartu. Ty nám můžeš jako vybrat, co nám chci zahodit. Ukáž, tak budu. Ideálně mi zahoď tohle, tuhle kartu mi zahoď. Dobře, prosím, tuhle děkuju. Dobře, ty. Cože? A to je celá dobrý. A tohle mi dal. Já jsem si zahodil pivo. Všechny. Ušetřil. Jo, jasný, no. Ale to bang navíc, víš? Nejlepší. Tak bang do šerifa. Bang into the room. Počkej, to znamená za prvý, je to kar, kámo. Co jsi to kecáš? Jsi debil. To je Jesse J? A já si furt říkám, super, co to všechno, to zpívá? Bang, jo, může, hraješ šerif, to je Jesse J, Ariana Grande. A ještě to, bang, into the room. Všechny karty. Bang, hej, to je soka kredit. Všechny karty jsou srdcový, tohle kolo. Ok. No, teda. Beru si dvě karty tady, jako. No. Všechny karty jsou kárový? Takže tebe nefunguje nic? Srdcový, ne, srdcový. Srdcový, ty vole. Vole. Aleši. No. Moc rád. Mám všechny stejné karty. Moc rád. Každá karta je stejná. Bych si s tebou zabangoval, takže ti dám duel. Tak minus jedna, no. Já bych holka tak taky. Tak ti dám ještě bang v tom případě. Tak já ti dám vedle. Mhm. What the fuck? Okay. Můžu? Nezastaví. Čtyři karty a ještě si... Je to pivo, vole, nebo... Pojď, tam není. Ne, dobrý, všechno. Hezky to takhle. Ne, to je... bang, she hit the ground, bang. To je zase jiná, to je zase jiný. Já si tady zahraju krytej vůz a střelím si do Matyho. Maty, bang. A je srdcovej, i kdyby byl károvej, vole. Krása. Laco, jedeš. OK. Co to tady kurva znamená, ten balíček takový otočený? Protože to je odrazovací balíček. Tady máš ještě dek. Já to zatím zabíjím. Můžu to jako postrlej? Tak jako normální? Asi nemá smysl si teď ptát Laci, když je na káry, co? To na mě neplatí tohle. Catbellu, co tam máš za ty pičoviny, tady to? Karabina, dalekohled, Mustang a krytej vůz. Mustang, Vemu karabinu. Dálel Mustangem a přiblížil zpátky to druhou. Ne, ono to je jakoby Jusek, že takže má defaultní. Ne, takže jsem jedna dál a jedna dál. Bank na tebe, kámo. Jakoby hovno. Wow. Jasně, že jo. Co seš? Věř tomu. Hádej. Kolik mám karet? Všechny. Tři. Nemám. Cože mi to zabil? Tři. Cože? Yes, ty vole, to je moje. Cože, on byl bandita. Takže beru další dvě karty. Raz, dva, beru další karty. Jako Martina mi je trochu líto tady tu hru, teda musím říct. To bylo strašný. Dobře zahrát. To byla docela tragédie. Fakt strašný. Takže mám zvědami před sebou, nebudem vůbec řešit, to jsem zapomněl. Tak si otoč a ona je stejně srdcová. Jakákoliv karta je srdcová, takže nemá. Takže ty jsi ho vždycky sypnul? No, sypnu se, no. Ne, jakoby takhle. Já bych mu vzal, tady pokaždý je to srdcový. Každá karta je srdcová. Co? Počkej, a když vytáhneš srdcovou, tak to bouchne. Takhle, ono, když na to zapomeneš, srdcová pravidlo, černá. Pravidlo je to, že když na to zapomeneš, ne, srdcová tak to posraš. Počkej, srdcová černá, nebo ne? Ne. Není. Ne, ty to tam doma je to, nehodíš do prdele a nehraješ jedno kolo. Ne, pošleš to Radarovi, vole. Dobro. No, jasně.
Jo, jenom dál. Ty jsi taky v klidu, protože každá karta je srdcová. Ty jsi taky v pohodě, když to budeš nějak... Ne, ale na začátku furt točí tu kartu. Tím pádem jsem nedal... A já jsem první, kdo to točí. No ne, ale on taky musí točit, aby se to jako promíchalo ten balík. No já vím, ale hrát první to hra budu já. No jasně, reálně. Já to vezmu. To, vole. Neber to, vole. Jeho kartička, vole. Tak schválně, co se stane. Ale to je všechno. Schválně, co se stane, vole. Ču, ale jak moc je noce opilej? Srdcová je černá. Mně se líbí, každá karta je srdcová a každý hráč je na káry, vole. Ale srdcová. Srdcová je kurva černá. To cením, to, kdo to píše. Máš srdcovou úplně jinou. Jsou listy debile. Jsi debil? Tak. No má zelený, vole. Počkej, čum, takže líznu. Ne, bohužel ne. Bohužel ne. Ale protože je 40, tak čte. Teď bude anketa. Máte fucking 3 minuty. 3 minuty na anketu a pak jdeme do prdel a vy rozhodnete, kdo vyhrál. Proč umřel Matyáš? Ne. Já jsem na úzel, kurva. Kdo vyhraje? Šerif. A já. Ne, čte, všichni víme, že Ríše dostal zbytečně na prdel. Hele, šerif, Vice a... Počkej, to víš, že jsi odpadl. 53 banditi a odpadlík. Já jsem Vice. Jo, počkej, a jsem bandita. No já byl jasný, že jo, ten byl úplně jasný. No pojďte, máte na to 3 minuty. A co mám dělat? Rozhodnete, kdo reálně... Nic, ale chat. Chat rozhoduje. Hej, čete. A hej, počkej, moment. Hele. Ale rozhodujete, kdo to potom, kdo vyhraje tu 10, vole. No. Jako, chápem se, ne? Já se taky myslím. Chápem se. Ne, já bych taky... Jsme Čete, teď jsem to já mluví. To jsme dva lidi pokusili. Kašlete na to. Počkej, bandita má je to jasný. No jasně, banditi jsou debilové. Bandita pokosil banditu. Co víc potřebujete vědět o tom, kdo by měl vyhrát? Jako to je pravda. Na druhou stranu, jako my s banditou, který byl pokosený, jsme to tady kydlili docela dobře. Prostě kydlili, nikdo jste nezapěl. Ty dostáváš na prdel, máš 3 šutky, vole, mám plnou ruku, mám všechno před sebou, vole. Já jsem naprosto naživu. Vice je naprosto neživou. Ne, Vice nikoho nezajímá, ty musíš umřít, vole. No, ale neumřel jsem, posral jsem. Pracuje se na to. Vidíte, čete, jak oni se přeřvávají. Snaží se díky jako... Jsi mrtvej držobu. Snaží se nás apelovat kvůli nějakému jako... Co tady děláš, ty vole? Všichni tady víme, že... Proč tady sedíš vlastně? 49-51? 50-50. OK, 50-50, pojďte. Já bych chtěl říct, že když jako jestli to bude pade na pade, tak končíme s krotitelem a draků. Navždy. Takže máte jedinou šanci poslat krotitele a draků do hajzlu. Pade na pade, tak na vás seru a už to nebudu dál dělat tohleto. Máte jedinou šanci to ukončit. Dělej, vole. Další. Šerif, ostatní. Jak ostatní, vole, banditi, kurva. Uvědomujete si, jak agresivně se snaží, protože vědí, že prohrává, jak agresivně se snaží vás přemluvit. No počkej, ten je to nejsou dobu kecá agresivně fair, se štý, hele, vole. Fair je jedna cesta. A ta cesta je hlasovat pro toho, kdo vyhrává. A to je jednoznačný. Jsem to. Jsme to já, Laca. Laca jako Vajsa, jako šerif. Jednoznačně vyhrává. On by v dalším kole chcípnul a jediný, co ho zachránilo, byl Laca. Takhle vám to řeknu. Cože? Vážně budete hlasovat těm dvou nejprovařenějším? Jo, přesně. Takže Matyáš a já. Necháte se ukecat prostě Matyáš, prodejnou vážně. Děvkou, která vám tady prostě vymele díru do hlavy. Běžte trošku vážně. Vidíte, jak je sprostej. Jsem bandita, kurva, musím být sprostej, ne, do píči. Nic víc nepotřebuju. Ale já jsem slušný bandita. On se schazuje sám, vidíte to? Diskredituje sám. On se schazuje sám. Já, vole, já jsem chtěl tady stavět argumenty. Jak předám to? Jo! Končím s váma, čete. Vy jste fakt jenom jako... Komerce, ovlivnitelný, vole. Kdyby vám Babiš řekl, volte mě, tak ho volíte, ty vole. Je vidět, že fakt jako, je to spravedlnost strašný. Vítězila, my vám moc děkujeme. Jsem takový jako vlastně lehce poznesený. Taková zvláštní věc, že jsem vlastně jakoby hrál deskovky tady s kamarádama velkýma. 3x3 podcast, tady spolu děláme. Mrkněte na to, je to na Spotify, všude, je to fakt skvělý. Jo? A
je to o fotrovství a o A máme se rádi, máme se rádi. Je to o fotrovství jenom o třech lidech. Jo, přesně a poslouchá to šest. Zároveň, zároveň ale dobrý. Skrotitelů draků. Dělám si prdel. Někdo si usral zase. Je to škoda, že jsem vlastně ani jednu neprohrál, no. Takže tímto vám děkujeme, protože my musíme skončit, protože Martin musí čtyři hlasy z 800. Oni si to koupili přes byty. Počkej, to koupili přes byty, oni to uplatili. Já vím, Tomáš, ale oni, dobře, nahlasovali, nakoupili 1600 bytů, 1600 bytů a rozdíl byl 4 hlasy, o kterých jsme vyhráli, ty vole. Děkujeme moc. Masakr, děkujeme moc. Doufáme, že jste se bavili, děkujeme moc i za ten hype train, opatrujte se. A uvidíme a prosím se. Vás. Čete, skončili jste u mě. Uvidíme se na uvidíme se na vánočním one shotu 18.12. Kupte si lístky na startovači a máte... Link snad bude ještě v chatu. Uvidíme se tam osobně. Budeme tam mít vánoční party a budeme tam méně opilí, než jsme teď. A pojďte ještě zpívat, to vole. Si nemyslím, tak ne, ale... Záleží, jak pozdě večer přijdete. Ale je jedna extrémně důležitá věc a to je... Že připravujeme novou vlnu merče, která bude lepší než... Připravujeme mikiny a připravujeme čepice a bude to úplně perfektní. Já se na to těším, ty návrhy jsou perfektní. A právě na 18. si můžete koupit osobně s náma na vánoční one-shotu, takže zajděte na startovač, kupte si tam lístek na náš vánoční one-shot. Přijďte nahý, protože zpátky budete v 5 mikinách. Přesně a 6 čepic. A zároveň, pokud byste chtěli, pokud nakupujete vánoční dárky. A když koupíte oboje do 30 minut, tak vám dáme i trenky. Pokud nakupujete vánoční dárky na Alze, tak tady pod streamem máte odkaz, kterým pokud nakoupíte na Alze přes tenhle ten odkaz, který je tady na buttonu pod naším streamem, tak nám, aniž byste cokoliv ztratili, přispějete nějaký malý peníze z toho, co jste z toho, za co jste nakoupili, i když ta cena pro vás je úplně stejná, nám Alza přispěje nějaký malý peníze, takže můžete zároveň přispět nám, aniž byste cokoliv ztratili a zároveň obrat Alzu o nějaký malý peníze, protože Alza si to nezaslouží. Čiže je to nejlepší náš partner. Mějte se hezky. Čau. Dobrý noc. Čau. Krotitele draků vám přináší Filament PM. Filament české výroby, který udělá radost nejen tobě, ale i tvé 3D tiskárně. Imago, největší internetový obchod pro fanoušky fantastiky. Najada Games, váš průvodce světem her. Hráči hráčům od deskových a karetních her až po miniatury a wargaming. A Rubicon a GameMat.eu, výrobce a prodejce herních terénů pro wargaming a deskové hry. Velký dík samozřejmě patří i našim subscriberům na Twitchi. Děkujeme.